Krásný čtvrteční podvečer, dámy a pánové. Vítám vás u další epizody Na tahu. Ahoj! Nelze smát se. Čau! Chci předtím nějaký slovo. Slovo? Jak se máte, děcka? Krásně. Těšili jste se celý týden, že jo? Ne. Mm-hmm. Já jsem nemohl spát. Mám hnědý trenky, aby to nebylo vidět. První tři dny jsem nemohl spát a potom už jsem to jen tak kalkuloval, dopočítával. Nicméně to není zatím to hlavní, co teď musíme udělat. Teď je na řadě pár oznámení. Andy, ty určitě jenom máš. Tady tím začneme rovnou. Začneme tím. Vytáhne ty taštičky. Pracuj. Chceme bychom jenom poděkovat tady z nové komunity a uživatele, který má přezdívku Studio Janout. A je taky nemám, si nechal doma. Já jsem ji nechal vedle. To je jedno, já mám doma. Nehrozný. To je dál. Nebudu hodně. Dostali jsme od Studia Janout krásné dárečky v podobě nějakých parfémků, toaletních vod. Nevíme někteří, jak to máme. Jak se to používá? Jak se to používá? Nevíme, co okay. S tím, představ si, hodil jste teďko jako mezi hromadu neandertálců, jo, takže... Takže jsme pochopili poselství, blížíš se fest a musíme všichni používat deodorant. Právě, takže budeme potřebovat nějaké ještě školení k tomu workshopu. Tak na festu dáme workshop, já vás to žádnou učím. No, ty vypadáš vyloženě, že prostě víš, co s tím. No, ty mluv, ty vedíme chvírku na úzí, chceš na všechno dohromady, ty vole. Víme, co to máš všechno za kosmetiku. Je pravda, že máš víc kosmetiky na vousy, než já jsem měl třeba jako kosmetiky za celý život. No. Aha. A teď je otázka, kde je vlastně ten problém. To je otázka. Prostě o vousy je třeba pečovat. Nicméně děkujeme teda Studiu Janout. Obrovsky děkujeme. Děkujeme. Ale krom toho, že jsi obdaroval nás, ano. Tak jsme dostali ještě dvě věci. Tak. Dva balíčky, máš tam Jaras u sebe, tamhle. Další tajná symbolika. A je to balíček pro... Dámy. Wow. Dámy. Poznáš, který je který? A pán. Pána. A říkali, jako, dáme do giveaway. A nebo jsme došli k něčemu jinému. Že to rovnou dáme konkrétním lidem. Jiras? Tak. Jsou dvě speciální osoby v naší komunitě, ty, které nám teď pomáhají se spoustou věcí. A jedna, dokonce z nich, udělala obrovskou práci. Ještě se děje něco dalšího. Udělala obrovskou práci na statistikách, které se všichni můžete prohlídnout. Takže tyhle ty dvě věci budou Lience a veteránovi, protože jim moc krát děkujeme za všechno, co dělají pro komunitu. Jo, a je to tajný znamení asi, že nevoní to, nebo nevím. Ale... Jo? Ale my jsme to vůbec si neposlouchejte, vůbec si neposlouchejte. Ne, ty taštičky jsou krásné. Ne, to jsou krásný. Tak. Tak můžu jako zvonit. No to podotknout, že dostala nejvíc věcí, takže to asi říká oni. O Lience? Ne, odpověď. Já už jsem taky zmatený. Já už tady ty dvojitý narážky vůbec nechápu. Každopádně. Jsem bumráně. Flowy, tady jsem ještě obdržel něco tajné pro tebe. Je tam napsáno Flowy, tak to bude tvoje. To jsem já, to je pravda. Ne, to je jako, že to máš říkat předat mi to. Jsem já? Děkuju. Ale co ti přines, Kuba? Jeho jméno je Butters. To jsem já. Tam něco z toho cinká. No, to je morčátko. To je morčátko. Ještě chvíli s tím klopej a budeš mít mrtvátko. Wow. Hele, bejte mu, můžeš mít na tohle jsem nebyla připravená vůbec dneska. Flowy nemá ducha v hlavě aspoň, jo? Vole. To je pravda. Dneska jdeme přes dívky jak blázen. A furt to není nejhorší vtip, co jsem dneska slyšel, víte? Který byl ten horší. Není publikovatelný. Já už ani nevím, jaký byl. Ježíš, to je rozkošný. Jo, já vím. Milá Flowy, jelikož se v posledních epizodách naplno ukázala tvá láska k drůbeži. Strašku, že? Rozhodli jsme se, že ti poskytneme prostředky k rozšíření tvé drůbeží armády. Užívej tento dar moudře. Hej, nemá se cítím úplně jaký Yoda, kdyby mi teďka dával radu. A jsou to normální kuřecí tiskátka. Vykrajovátka. Tady je úplně normální slepice. A pak je tady kuřátko, pak je tady vejco, to je úplně boží. S tím slepičím motivem na to. Ale hlavně důležitý je, že od Petulixe a od Pepše hrozně moc, Petulixa se nesklonuje, pardon, hrozně moc děkuju za ten hrozně vtipný a rozkošný dárek. Je tady ještě PS, tohle vajíčko se snad nerozbije, až ho hodíš za hlavu. They get me. Hrozně moc děkuju. Mám tady ještě od kluku, co mi kupovali síce, tak mám dneska dokument oficiální, že jsem na rok adoptivní matkou jedný další slepice, která žije v zoo. A v noci, no. Hrozně moc děkuju. Mám Denisovi, mám slovy na vytrá. Noční sovy, Denisovi. Já mám slovy, půlnoční sovy. Noční slepice. Děkuju moc. Mám sovy na svý další sovy. Ty sovy tady jsou. To znamená, že o Vánocích bychom si měli udělat speciální slepičí cukroví, když mi raz nezabije slepici. To je motivace pro tebe, Jiří. Pro mě ne. Zbytáskou dýdy, jaký budou ještě jiný témata. Děkuju. Máme tady ani červen, takže...
To byly teda dary další. Já mám ještě jedno oznámení, protože sponzorem dnešní epizody je klasicky jako vždy Fantasy Obchod, což je místem pro všechny milovníky fantastiky, sci-fi a tak dále. A když jsem minule začal s tou historkou, že jsem dostal ten kupon na nějaký peníze, které tam jdou utratit, tak za co třeba tam jdou utratit? Já třeba jsem je utratil za miniatury. Některý z nich můžete vidět někdy v soubojích. A je jich tam spoustu dalších. Například balíčky, které jsou speciálně do Eberonu, do mytické Odyseje a tak dále, takže koukněte na to. Dobrý, co? Hezký. Jsem v těch balíčkách. Ne, jakože ty balíčky jsou přímo s těma miniaturama, přímo ty do těch kampaní. Máš i sběratelský jakoby figurky z těch světů, jo? Třeba z těch magicových, která díky Aterosu máš jako kolekce. Takže nějaký příšer bez tak, že myslíš? Jo, no, samozřejmě. No to je pravda, oni to dělají vlastně jako lootbox. Přesně jo, tak. Že tam máš jednu velkou, tři malý zlatý, já už jim tady jedno je snad vidět. To je náhodou fakt super. Jako byly veselý fazola tenkrát, tak také to je bohání. Kámo, když jsem dávno našel doma. Takže jako random tak ho nám dáš nepřátelé. Jo, prostě, dostaneš prostě tři náhodné postavičky, nějaký jsou jako rare, nějaký jsou common. A jsou barvený, myslím rovnou. Jsou už barvený, ano. Jak se jmenuje moje nový zvíře? To... Random. Pipa. Ne, ten velký. Abolet, myslíš? Jo, abolet. Máš aboleta? Proti aboletovi jsme hráli na konferenci první. Fakt? Pokud si vzpomeneš. Ne. Já se taky nepamatuju. Next. Taková ta velká věc, co na vás vyskočila. Jo, to jak jsme jí tam užívali lidi. Každý monstrum. Ale to bylo literally everything. Popsal to skvěle. Tak. Kubí, máme nějaké ještě další oznámení? Máme oznámení. Než se dostanu k tomu, co nás čeká tenhle týden, tak vám musím říct, že hledáme přednášející na náš fest na tahu. Je to tak závažné, že si sunám kapucu. Hledáme přednášející na náš fest na tahu. Na našem... Teď mi došlo, že jsme to nenapsali na Discord. Na našich webových stránkách, i na Facebooku, i na stránkách Nerdfixu najdete informace o tom, že hledáme přednášející na... ty základní témata, tedy RPG hry, gaming, fantasy, sci-fi, obráceném pořadí, fantazie za RPGčkama, ale to je jedno. A pokud budete chtít se zapojit svou přednáškou, workshopem nebo RPG sezením, stačí napsat na úžasný e-mail casting@natahu.tv, napsat nám název vaší přednášky a poslat krátkou anotaci, abychom věděli, o co půjde. Zároveň bych se chtěl vyjádřit tady k jednomu komentáři v chatu. Zdravím, je to pouze na mém přijímači nebo stránky na tahu festu, jak si nefungují. Sakra, špatně. Tak. Fungují. Já to tu vidím, funguje to. Ten proklik je v pohodě i z toho Netflixu, já jsem to zkoušel, ten proklik je OK. Jo. Takže stránka fest.natahu.tv normálně funguje. Fest.natahu.tv. To je webová stránka našeho festu a funguje, i Flappy to teď vyzkoušel, prostě to jede. Takže tam jsou informace k festu a to je asi vše. Hledáme přednášející, ozvěte se nám, napište na casting a uvidíme. Bych tě ještě jednou doplnila, abyste se toho vůbec nebáli, ten fest, my chceme, aby byl hlavně domácký, takže jestli si myslíte, že třeba vaše přednáška jako není dost dobrá nebo tak, tak nechte to na naše posouzení, třeba to bude právě to, co by se nám tam skvěle hodilo. Ne tak, nesuďte se sami, nechte, máme na to lidi. Jo, my nás odsoudíme. Máme to hodně goblinů. Máme spoustu goblinů, který to posoudí za vás. A máme ušetříte si práci. Máme dva gramatický nácky, takže... Musíme si prodít speciální košile. To je hrozně. Kámo, ty pásky, víš, s tím géčkem. Ty pásky a pak rozepínací košile a bude to pak u toho číst e-maily a... Kámo, budem gramatik man. To si zabírám, no, já tak si myslím, co chceš. Grammar man. Gramatik boy, že jo? On je grammar boy teda. Grammar boy. Hele, grammar to, boy. To ještě proberám tohle, že mají to zní skvěle. Ale musím vědět, ale máš záporák, já jsem grammar free person. No to seš, že to seš nemezis, dokonce bych řekl. Ale záporák jsem já, ale jenom bad guy. A co bude dál? Co bude dál? Dnes máme věčné duše. V sobotu nás čekají lamy na tahu, které si zahrajeme všichni společně deskově z Budějc, z našeho budoucího studia, které je teď v přípravě, ale Andy je šikovný kluk a všechno nám tam připraví tak, aby ten stream vypadal perfektně. A Robko je taky šikovný kluk a připravil nám pro tu hru výborný overlay, takže to bude úplně skvělý, boží tisíc.
rozhodně přijďte v sobotu v 18:00 na stream. Těším se, já to nebude fungovat. Začnu klízet pomalu. Jo, úplně si koukala Andrew, jako jo, perfektně připravený. Ready jak nikdy. Tam natočíš avatara, kámo, normálně. Tolik green screenu. Kamerou točí, já musím vystěhovat. Kamerou mrzím tě, švěj. Máš, já mám stream teďko. Pane učiteli, už je čas. Příští týden není první týden v červnu, takže ještě teď se ještě nebude věčné keci až ten další týden, takže potom už nás čekají další věčné duše, epizoda 19, přesně za týden. Snap. Auk. Okay. Okay. To je všechno, máš někdo nějaký? Dřív než začneme, já bych chtěl v první řadě to jako, takhle jako nakonec ještě ocenit neuvěřitelnou tvořivost, kterou prokazujete na Discordu, protože to je fakt neskutečný, že se tam už 3 dny za sebou táhnou ranní zprávy z, pro televizi na tahu. Perfektní. Některý ty vytěžky, já nevím, jestli se to četli, ale některý jsou opravdu superový, takže jste super lidi. Moc děkuju, že takhle jako se snaží, že takhle jako rozšiřujete tu dobrou náladu a že se snažíte se navzájem takhle bavit. Je to strašně super, strašně moc se mi to líbí a děkuju. Yes, my všichni děkujeme moc krát. Máme tam nějakou poezii. Co? Poezii tam jsou dokonce. Už ji tam otvírám. Ale Jiraz dneska se taky kvalitně zapojil tady do té akce. No, přeřek jak svině a všechno pěkný. Na našem Instagramu můžete vidět i náš vstup do zpravodajství za cesty. Jako mezi náma, dnešních věčných duší, to je fakt jako... Dnešních věčných duší? To je úplně nechutný, jako víš, prostě do pusy, prostě jako, že dnešních věčných duší, ty vole, prostě to nefunguje, ty vole, jako... To nefunguje za sebou, to je si nefunguje. Ne, to je prostě ne. Ví báseň teda? Jo, máme báseň. Ano. Mimo prostor a čas ocitly se věčné duše. V sálech nemrtvé nicoty teď tiše stojí. Na úzké lávce balancují se smrtí, avšak pramálo z nich se jí opravdu bojí. Zachránit přítele vydali se, přítele, co podlehl krabičkové dietě. Sami pak do nitra bedny spadli a přistáli smrti přímo na hřbetě. Antony omámen temnou silou, přestal se nemrtvými zrůdami brodit, pak pohlédl bez emocí na své přátele. Neměli jste sem chodit. Oh, yeah. No, pome. OK. A s tímhletím se zřejmě můžeme pustit do další epizody Věčných duší. Kde jsme posledně skončili, než jsme posledně skončili. Věční duše po tom, co navštívili Akademii Bílého plamene, Klaxana Blazegripa, s tím, že si s ním chtějí popovídat a zjistit, jak probíhalo jeho učení Nezodana. Zjistili ovšem, že Klaxan Blazegrip není tak úplně mezi živými, dokonce není mezi mrtvými, je mezi nemrtvými. Utkali se s ním, protože ten rozhovor neproběh úplně dobře. Nicméně on ze souboje utekl. Věční duše pak chvilku po městě hledali, co dál by mohli dělat a co budou jejich další kroky. Zkoumali předměty, které našli v Akademii Bílého plamene a na konci posledního dílu Antony při zkoumání krabičky od sirek, kouzelné krabičky od sirek, kterou jste našli v Akademii Bílého plamene, se nedopatřením dostal do zřejmě jiné dimenze, jiného světa. Zmizel vám před očima. Těžko říct, co se tam po tu dobu událo. Nicméně zbytek věčných duší sebral všechny své věci, poskládal síly dohromady a přesunuli se k té krabičce. Všichni jste spojili ruce a otevřeli jste krabičku jako podobně předtím Antony. S kouzlem a se švihem jste se zamotali prakticky hned dovnitř a zmizeli v krabičce od sirek. Tam jsme taky posledně skončili. Vy všichni teďkon stojíte na chodbě. Dlouhé chodbě. Ještě to nechme. Dlouhé chodbě, která se nachází téměř jak ve vesmíru. V dalekém vesmíru, kde nevidíte konec. Možná ani začátek. Jediné, co před sebou máte, je ta dlouhá chodba. Vidíte, že po krajích tadyhle té chodby, ne, že by to spojovalo se, jsou 4 místnosti. 2 nejblíž k vám, vidíte dobrých 5 metrů od vás na každé straně. Na jednej jsou záhony nebo něco podobného. Na druhej je možná knihovnička nebo něco podobného. Těžko říct, co přesně to je. Nicméně, co je nejzajímavější, tak tady v tom vzduchoprázdnu vesmírným, přímo před váma, na té chodbě bez zdí, když se podíváte dolů, tak všude je ten vesmír prázdný. Se nachází Antony. Otáčí se na vás, okolo něj několik nemrtvých, zombí, kostlivců.
Anthony se nás otáčí a neměli jste sem chodit. A tady jsme posledně skončili. Hoďte si všichni na iniciativu. A já odpiju betlku. Kuba. Já nehraju moče. Dobrý. Ale to hezká kostka. Moc hezká kostka. Tak, jak jsem říkal, nacházíte se tadyhle v té chodbě. Kromě té samotné chodby a těch nemrtvých přímo před vámi, víte, že některý z těch hvězd, které jsou jakoby v dálce, se zhmotní a začínají se k vám pomalinku přibližovat. Současně taky vidíte, že jeden stín, podobný tomu, který jste viděli v Akademii Bílého plamene, se šine tím vesmírem směrem k vám. Je to tato věc. 25 až 20? OK. 20 až 15? 19. 18. 19 Brindal. 18 Anthony. 15, když tak ještě. Já taky 15. 15. Mistrál půjde první, jo? Aha, Mistrál Tom. Cutie, ty? Pět. Pět. Jaké je tvoje oprava u Dexterity? Nula. Hoď prosím tě 20 stínkou. Vidím, že to je pro mě... Není to moc, ale to poctivý. Sedm. To bylo easy to před toho, nemachuji. Bylo to, když hodím taky. OK. To bylo těžké. První co, tak na tahu jsou tyhle ty svítivý hvězdy, který se pomalinku blíží směrem k vám. Víte, že ve svém pohybu se zaměřují na ty mrtvoly, které jsou všude okolo. Jenom se tak za nimi pomalinku otáčí, jako kdyby chtěli možná na ně samotný zaútočit. Ale možná je ta nemrtvá síla láká od těch samotných nemrtvých, od těch kostlivců, od těch zombíků. V tu chvíli se přesouvají směrem k vám. A... 10, nedošáhne na tom Brikána. Se hra ze člověče nezlo přecávek. A zmizí. To byl jejich tah. Brindel, jseš na tauty. Čeho si povšimneš, když začíná tvůj tah? Že jeden z těch nemrtvých, z těch zombí, plave tím vesmírem. Otáčí se takhle dokola. A v tu chvíli se všimá. A začíná plout tím vesmírem směrem k tobě, ale pomalej. Je to tenhle. Brindel se... Prvnica se rozběhne. A poběžím... Vlastně jako před toho, abych mohl trefit buď toho levýho nebo toho pravýho. No ne, půjdu před toho asi toho vepředu, toho včele jenom. 6, což přímo předtím. Takhle, přesně. Rage. Mhm. Takže se naštvu. Něco se stane, moment. 4. Že... damage weapon se mi změní na force. Mm-hmm. Všichni vidíte, jak temná hmota, která je vlastně tadyhle všude v tom vesmíru, nejspíš zbytky té temnotní magie, kterou jsem zřejmě někdy přinesl Klaxan, se přesunou do Brindalovo meče. Ten začíná zářit temnou, možná lehce na zelenou zářit. Můžu normálně vrhat zbraně bez nevracet. Force, ne. Tak jich byla možná původní. Jo. Force. Tak jo. A ještě, jelikož tam je první kolo, a situace si žádá oběti, tak využiju, co jsem použil si jenom jednou za celou dobu, a to je Reckless. OK. Takže jdu... Haž s výhodou na tady ten útok. Hažu s výhodou... Tady na oba vlastně, ne? Mhm, na oba dva útoky. Takže teďka se kanda. Poprvý. Takže to je 21. Mhm, toho trefuje. Vidíš, že tadyhle ten kostlivec, který je přímo proti tobě, je promáčklý na některých místech. Prostě má prolámaný žebra, prolámaný nohy na druhou stranu a jenom tak kulhá směrem k tobě. Uvidíme, co vydrží. 16? Mm-hmm, ten je tuhej. OK. Mám tam ještě kroky, nemám? Jo, máš, udělal si 6, jestli máš 35. 35 mám. Mm-hmm. Tak jdu tak, no jenom rovně. Chceš být ve vzdálenosti s Antonem taky? Že by si byl v jeho blízké vzdálenosti, nebo přejít jenom k tomu
samotný prstec. Jak nám je působí? Působí nám je, že je úplně natahuje mimo ruku, že ti ji vrazí, jakmile se k němu přiblížíš. A ten vesmír vypadá bezpečně, když tam lítají asi, ne? Jakože když bych přepadl, tak vidím, že tam nějak se poletuje. Jo, vidíš, že tam ten zombie poletuje. Tak v tu chvíli jdu asi tak ke kraji, jestli se mi rozmáchává, okej. Okay. Mm-hmm. A čekám po druhý. 24. Mm-hmm. 24 ho trefuje. Tak je to zvědavé, viď? A je to za 9, mm-hmm. 13, 15. Stejně rozbité jako ten předchozí, tady to jenom dva seky do dvou kostlivců, oba se rozpadnou na prach, tadyhle na chodbě. Okej, okay. A... Kroky mi už byl poslední tady to, viď? Mhm, jsi to byl sedmý. Ok, tak jediný co, tak se jen tak jako postavím do střehu proti jako Antonio a... Mm-hmm. Neblbni! Mhm. Vidíš, že na tebe otáčí hlavu, jak proti vám stál a prakticky se napřehoval, že bude možná mlátit nebo kouzlit. Tak Antonio se na tebe otáčí, teďko nejeho tah. Otáčí se směrem k tobě. Udělá krok a bude ti dát pěstí. Hoď na výhodu, s výhodou na útok. Protože rekles. To je 15 na zásah. Stačí? Dvě zranění, teda bludgeoning, protože 4 je tvoje oprava, že jo? Jo, 4 je moje oprava. Je za 2, jo? Mm-hmm. Máš ještě druhý útok? Mám multi atak. Budeš útočit po druhý. To je 16 na zásah. Vlastně za dvě zranění do tebe. Jenom obyčejný pěsti. Vlastně dá ti svým železným brněním tady tu chvíli dvě pěstí do hlavy. Mlátí do toho malého byta, to všichni vidíte, jak Antony prakticky bez slitování začíná mlátit do Brindela, který tam přiběh a sundal dvě kostry. Ty, to sundal! To je Antonio tak, mistrále, potom to Marika. Popojdu o 4 kroky dopředu třeba. Mm-hmm. A rád bych seslal neviditelnost na Brindela. Na Brindela? Mhm. Hustý. Hustý. Brindale, náhle si neviditel. Co to je? Jak jsi na hodinu neviditelný, já jsem řekl prvním útokem to končí. Je to ta obyčejná, ta Lidl. Je taky překvapený, neznám to. To je lepší, co má. Adrenaline Trash. Je to všechno? Adrenaline Treasure. Mistrále, je to všechno? Je to úplně Porušila akce? Nic? Ne, na nic. OK. Vidíte mistrále, jak přiběhne, malinko hvízdne na píštělku. Ta magie samotná je tadyhle. Přijde vám víc viditelná v tomhle samotném světě, nebo možná v té demisféře, jak se přesouvá směrem k Brindale a v tu chvíli Brindale jenom pomalinku mizí. OK, Tome, chceš na taut? Tom běží dopředu. Mm-hmm. 25, co může? 5. Jako bonusovou akci sešlu Shield of Fate. Mhm, okej. Okay. Víte, to Amerikána, jak dvakrát zabuší do svého štítu, v tu chvíli ho začne obalovat téměř elektrická božská energie. A... Antony vypadá, že bude jako mlátit dál dobrým dál? Mhm, akorát mu zmizel před očima. Tak v tom případě je to docela chillu. A v tom případě hodím amnézii po tom, co je napravo od Antonyho. Nebo respektive... Ten, co je od nás nalevo, vypadá stejně jako... Tenhle ten? Aha. Jako ty ostatní. Jo, jo. No, ale stejně hodím to na toho napravo od Antonyho. Mhm. Okay. 20. Mhm, 20 dotrefuje. 5. 5 zranění do tady toho. OK. Jenom letí to kladivo těsně kolem tebe, Brindale, jak jsi neviditelný, tak proletí amnézie, trefí do toho jednoho zombího, ten se otáčí pomalinku, vidíš, jak má zlomený krk v tu chvíli. Já nechtěl. Okay. Je to všechno, tohle? Je to všechno. OK. Teď je na řadě kostlivec, který není už, no dva kostlivce. To znamená jenom jedný. Tato věc se přesune... Zřejmě sem. Asi semhle. Bude poletovat. Ten stín samotný, víte, jak se docela značnou rychlostí přesouvá kousíček od té samotné chodby. A víte, jak se na částech tadyhle toho stínu začne objevovat hlavy. Hoďte prosím vás všichni, kdo to víte, kromě tebe, Antony, a kromě tebe, QT, na... Pardon. Na vizdom, záchranný hod.
11. 11 je fail. Jseš vystrašený tadyhle v tu chvíli. Strašně, ale já mám 8 taky. 8, jseš taky vystrašený. 23. 23, je v pohodě. Cítíš, jak samozřejmě tadyhle ta hlava, která se objevuje na té míří, dělá zubama takhle přímo před tebou, ale proti tobě už stál ten zombík, tady to tě nevystraší. Nicméně vy dva jste vystrašený. Když jste vystrašen, tak máte nevýhodu na ability checky a attack roly, dokud vidíte ten zdroj toho samotného strachu. A nemůžete se hnout směrem k němu. QT, tebe to nepostihlo. Cítíš, že se na to díváš, že by tomu vlastně mohlo být v pohodě, ale nic to s tebou nedělá. Anthony, ty necítíš svoje tělo v tu chvíli. Úplně, to je nějaký držitel paslíků. To byl jeho tak. V tu chvíli se asi hnou ty dvě zombí a podobně jako ty, který jste viděli v akademii, vypadají, že se nejdřív hnou pomalu a se rozběhnou přímo proti tomu Amerikánovi, tadyhle v tu chvíli. Tři. A povedou proti němu každý dva útoky. 20 je ta vyšší. Flank teďka. Mm-hmm. Tak to byl jeden z těch dvou zombí. No to zkontrolujeme, ano. A druhý je 19. Takže ani jeden z těch čtyřech útoků, který na tebe jdou, tě netrefuje. Uf, to je začínají líst, začínají bouchat do toho božského štítu, který je teď v tu chvíli jako kopule okolo tebe. Ale neprochází tím. Mm-hmm. To je tah obou dvou zombí. Cute, jseš na tahu ty. QT chvilku zmateně dívá, se kouká tam dozadu na Anthonyho úplně jenom, co se děje s naším přítelem, ale pak si povšimne ty zvláštní několikahlavý věci, která úplně zajímá, úplně je, co to je? A zkusím to zapálit, takže potom zkusím potom vykástit ze svý dlaně Produce Flame. Zmátil mě Produce Flame. A díky tomu jsem se netrefila, protože 11. 11, 11 netrefuje, takže ten plamen jenom proletí někam do vesmíru, kde vidíte, jak se pomalinku rozptyluje. A jako bonusovou akci, tak to... Tak vytahuji pánev. OK. A kástím si na ní šila. Když vidíte, jak začínají obrůstat kořínky tu samotnou pánev. Úplně tohle to tě čeká, kámo, tohle, všechny vaše hlavy. Ding, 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 ding. To nešlo dvě kouzla v jednom kole? To jsou cantripy. To byly cantripy, ano, přesně tak. Světový. Ne, poprvý tady ten dračák. Jestli je to všechno QT. Teďko na tahu. Když mě řekneš na tahu, když slyšíš na tahu, tak jsi prokletý. Asi jo, veď. Ta věc se přisouvá nejspíš. Cítíš, mistrále, že k tobě se něco vzduchem blíží, ale nevidíš to. To zřejmě neviditelné. A v tu chvíli se vedle toho objeví záblesk. Božský, možná nějaký bleskový energie, prostě pšš, jenom ze zadu do hlavy. Aha, to je, gaming. To je 15. Je s výhodou, trefuje tě 15. Tak málo. To je akorát, stačí. To je akorát. A je to za 6 bleskovýho zranění do tebe. Když se vedle tebe objevila tato věc. Malím se bleskovým. Další dvě. Vlastně udělají to sami. Akorát se objeví vedle QT. Byly neviditelný a v tu chvíli jenom dva záblesky. To má reakce úplně. Jeden je 15. Já mám bohužel 14. 14, takže to tě trefuje. To je za 13 bleskovýho zranění. Okay. A druhá je přirozená 20. Tak já zase jdu. Spaněli druida. Já se s ním dostat se koncernu hrobovi a takhle to dopadá. Karma je zdarma, se říká. Ale to je sem do robot, mě to nabije taková 20 věc. Bleskovýho zranění. To by to mě nenabilo vůbec. Objeví se okolo tebe a pš, pš. Několik bleskových záblesků, který projedou celým tím tělem. A tvoje mechanické tělo na to reaguje pěkně. Jo, jo. Nenabíjí tě to, ubližuje ti to dokonce. To je jich tak. Brindale, jsi na to ty. Brindale je strašený, byť neviditelný. Se podívá na ten stín. A jak se ho bojí, tak po něm hodí ten meč. To je jeden útok. A jelikož ta... S nevýhodou. Ale má výhodu, ale má výhodu, takže normálně. Takže normálně, wow. Přesně. Okay. Okay. Máš dokonce dvě výhody ještě z té viditelnosti dokonce. Ale to se ne. Ne, to z neviditelnosti je ta výhoda. No, on má ještě Reckless jako výhodu, že? Ne, to mám Reckless na jeden útok. Na jeden útok, aha. To jenom, můžeš jenom poprvý, no. Aha, myslíš, to je na to. 13? 13 trefuje. Fuh. Okay. Takže dostane 6, 10, 12 force. 12 force zraní. Uf, pěkně. To je jeden útok. To je jeden útok a Brindal chvilku jako čeká, jestli mu vrátí ten meč a nic se neděje. Změnili zase verzi.
Už se nevrací. Nevrací se. Ale dám, aspoň skočím a dám pěstí tomu, který je u mě nejblíž. Mm-hmm. Až na konci kola. A to je moc. 23. 23 odrefuje, jasně. Za 5. Za 5 zranění do tadyhle toho. U tebe. 5. 5 zranění? Jo, ne, plus 2 vlastně, protože to, jasně. Jsi naštvaný, takže za 7. 7 zranění, OK. Dostane pěstí tadyhle ten zomboid, prakticky se mu protočí hlava dokola. Furt stojí před tebou. Nicméně ten stín, proletím, vidím ta zbraň samotná, která se ti na konci kola vrátí. Vidíš, že to jim to prošlo, evidentně ho to zabolelo, jenom se otáčí ty hlavy, několik vlastně, směrem na tebe. Zkusím. Jo. Je to všechno Brindale? Jo. Jestli pohyb nechceš, tak Anthony, chceš na tahu, budeš dvakrát zase mlátit do Brindala pěstí. Už jak Brindělátko. No a teďkom flankuju asi, víš, nebo? Ještě ne. Ne, dobrý, to v tom a ani by ses do flanku nedostal. Tak to je dobrý. Aha, to je crit. Crit, což je za 8 zranění, takže za 4 do tebe. Počkej, ale já mám 1 plus 4, já mám taky 5. Takže je to za 10. Jo, takže je to za 5 zranění do tebe. Jak on ještě přidá? Hodně. 12 a kose. Jo, takže 16, no. Kolik? No. Takže 4 zase. Mhm, takže 4. Dvě pěstě do tebe. Vlastně se zadu, jak se zotočila toho zombie. Ne, to je jako 5, ale máš to za 2, že jo? No jasně. OK. To je Antonio tak. Vidíš, že prostě prakticky bez výrazu tě začíná mlátit. Prostě žádný slitování, jenom se na to je otáčí a skoro jak robot tě mlátí. To je Antonio tak. Se beru osobu. Nech mě. Mistrál, jsi na tahu, ty potom to mrká. Mistrál se otočí od toho, od té věci, ze který má veliký strach a otočí se po zdroji toho bleskového zranění té obdržení. Mm-hmm. A vytasí rapír i dýku. Mm-hmm. A chci dát do toho nejdřív standardní útok. Mm-hmm. To je za 9. Na hit. Netrefuje. A pak bonusovou akci. Malinká ta zářící hvězdička, která je přímo. A pak bonusovou akci dýkou ještě. Mm-hmm. To je 14. 14? 14 to taky netrefuje. Bohužel. Tak co to je? Je to malinkatá hvězdička, prostě chceš do toho bodnout díkou. Jenom se posune vzduchem a furt levituje nad tebou. Je to všechno, Mistrále? Chceš někam pohnout? Marikáne, chceš na to? Mezi mnou a Mistrálem je jedno políčko, viď? Tak v tom případě to Marikán mají ten smrťákem do země a vykouzlí Thunderwave. OK. Aha. Na druhém levelu. Na druhém levelu. Oba dva teda vyžadujou Constitution Saving Throw, je to tak? DC 14. OK. Jedno je 17, druhý je 16. Dvanáct, půlka, šest lightning. Šest lightning. Thunder. Thunder. Mhm. Ani jednoho to nevypně, vidí, že to oba dva lehce odhodí, ale zůstanou stát na svém místě. I s tou rychlostí vlastně dokážou vlastně vyhnout se tvým mužu útoku. Šest, jo. OK. A asi se otoč, jakože v rámci té bonusové akce pohybu, jakoby toho času spíš, se otočím ještě, abych si prohlídnul ty koule, co jsou u QT a u Mistrala. Mm-hmm. Vidíš, že to jsou jak fakt hvězdičky, které docela značnou rychlostí takhle levitujou okolo nich. Mhm. OK. Dobrá, no, a to bylo to, takže to je asi celý můj tah. Mhm, OK. Jestli je to všechno, Tome, je na tahu ten stín. Ten stínek je tadyhle v té vzdálenosti. Jo. Jak tam stojí? Tak stále vidíte ty hlavy, vy co se bojíte, tak prostě se na to skoro ani nechcete dívat. Ale jenom vám vlastně to nedá a podíváte se na ten zdroj strachu, který cítíte před sebou. A v tu chvíli jenom vidíte, jak se ty pusy rozevírají. A tímhle tím způsobem křičí ta samotná věc. Poprosil bych vás všechny tři, zase kromě QT, abyste si hodili na Wisdom záchranit. 13. 13 je co potřebuješ.
Ažu normálně, nemám nějakou nevýhodu teď? Pardon, je to Constitution. Díky bohu. 13. To je hod. Pádám, to zhodit v pohodě, ale hodil jsem 4 na kostce, 10. 10 na kostce? 19 na kostce, takže 22. Vidíte, Brindela, jak s tím strachem se jenom otáčí tadyhle na tu věc? A v tu chvíli jeho oči prakticky zmrtví a padá na zem do bezvědomí. Minus. Minus DKP. Jseš na nula život. Úplně nula, jo? Mhm, nula životu máš tadyhle v tu chvíli. Hodně minus! Já myslím, že jen spí! To byl tak tadyhle ty věci. Vy dva cítíte, jak vám to probíjí celýma ušima, probíjí celý ušní bubínky. Ale zůstanete v pohodě stát, odoláte tadyhle tomu kouzlu samotnému. QT na tebe to nemá žádný efekt znovu, z nějakého zvláštního důvodu. Čili jsem posera, to je jasný. Teď jsou na tahu dvě zombie, které stojí proti Tomrikánovi, zase dvakrát dva útoky. 15, jeden je ten vyšší dokonce. A další je 14 a 16, takže nic. Se po tobě sávou ty dvě zombie, které jsou přímo u tebe. Nemůžou se ti dostat skrz brnění, skrz tu energickou záři, která je okolo tebe. To je všechno. QT, jsi na tahu ty. Vidíš, Brindala jak panou do bezvědomí. Jakmile jsi uviděla, že Brindal padá do bezvědomí, vlastně jsi slyšela jenom ten hluk okolo sebe, no, ten zvuk, to ty věci, co udělal, tak ty věci dvě, které jsou přímo nad tebou a vlastně i ta nadmistrála, jako kdyby se otočuje na Brindala a vyráží tím směrem. Samozřejmě až ve svém tahu, ale budu mířit Brindala. Tak pro ně samozřejmě za tu hůčku tam poje, co tady kvíříš, ty mrcho? A, protože QT se prostě nebojí, tak jenom nechápe, proč je tak hlasitý. A... Neřvěte. Já pošlu konějšivá slova, něco jako Brindala, teď ne, teď se to vážně nehodí. A healing word na 60 feetů mu tam pošlu na první úrovni, aby přestal ležet. Tím začneme. Jak? A to bude krásných 8, to je krit, to je 8 okay. životů. 8 životů pro té Brindala. 8 životů pro Brindáčka. A je rovno naživu? Je naživu, jako je přivědomí, jsi v pohodě, akorát vydecháváš ten strach, ten zvuk, který prostě prošel celou tvojí hlavou. Teďka tam neplatí už ani toto vystrašení s předtím, nebo... Asi ne, měl jsi z dohledu, takže v tu chvíli padá to vystrašení. Jenom technická, ten křik ještě udělal něco vám dvěma. Jsem tam nedohodil zranění. Tak když Kuba zpívá. 6 psychického zranění do každého. No, vždycky Kuba úplně. Kuba hrál za 15. Bylo to mnoho, pardon, omlouvám se. Bylo tam i něco tohleto. OK, to byla tvoje bonus akce. Tak, QT si utře krev z uší a ještě jako hlavní akci, tak zkusí zapálit tu kouli, co je za ním. Mm-hmm. Tak zkusí úplně to stejný, co předtím, pomocí svého cantripu, znova se mu zaleskne oheň v jedné dlani a můžeme pélo, když se do hlavy mu dá už. A teďka se trefím strašně. 18 na zásah! 18 na zásah netrefuje, bohužel. Malinkatá rychlá věc. Já už jsem házela na damage. Mm-hmm. To fakt chceš, abych udělala? Mm-hmm. Mám položit ruku? Má vyšší obranné číslo. 8 na 8 silnce, výborný. A to byla jenom jedna, já jsem házet dvěma. Takže tak. Teď jako zklamaně koukám na tebe. Okay. A tím končím. Děkuji. Jakože QT se podívá někam do prostoru nahoru a já co tě vidím. Co to je? Jestli tohle QT byl tvůj tah, tak všechny ty tři věci, jedna co stojí za mistrálem, dvě co stojí u QT, tak zase zmizí. Stejně jako vám zmizeli předtím, když k vám přilítali. QT cítíš, že obě dvě se hejbou z tvýho prostoru, můžeš na ně zkusit zautočit, jestli chceš, bude to s nevýhodou. Chci strašně. Takže já po nich nemůžu kástit, ale můžu jít pánvou obě. Uh-huh, přesně tak. Snad pánví vypotvory. Tak, stejně. Jedna dostane 21 na trefu. 21 s nevýhodou. Nevýhodu. Je neviditelná. To je docela problém, nicméně 21 a 22. OK, to jí trefuje. Tak, a pánvičkou se trefíme za, wow, nesmírných 5 damage. 5 damage i s tím šilejle, že? Jo, to bylo jedna na kostce. Kolik já kladivem. Uh-huh. Je to pánev od tebe. A ten druhý ještě. Chceš, že jsi něco trefil, ale slyšíš ten zvuk těch blesků, jak odlítá směrem od tebe. Máš jednu reakci. A ještě jednu teda? Ne, máš jenom jednu. Čarek. Mistrále to samý? Já tebe stejně tak zkusím šlehnout prostě tím rapídem někam do prostoru náhodou. Ne.
Ne. Brindale, cítíš, že v tvém prostoru nad tebou se najednou vysvětlují tři nějaké věci, které nevidíš, ale cítíš ten blikání těch věcí, no, nějaký ten zvuky. Něco se v tom prostoru okolo tebe nachází. To byl jejich tak. Brindale, chceš natnout? Čiže já se jen podívám na jednu věc. Sakra, to je akce. No, první co, tak se na kuráž otevřu pasatku. To je bonusovka, že? A loknu si a dám si amulet opilce použiju, takže to je 4D4 plus 4. Takže to je 4-4, takže to je 8. 16, 20 životů. Kritu nice. Ty vole. To byl slušný dryák, který jsi tam měl, Brindale. Dobrý pivo, víš co? Jako, bylo to trošku jako živozený. Podlo to. Počítám s tím, že vlastně rage mi padnou. Takže nejsem to, takže nemám schopnost, takže meč házet nebudu. To mi asi dojde. Jo, jo, určitě. A... Chceš asi vstát? Jo, jo, určitě bych chtěl vystát. Cítím ty věci, které jsou kolem mě, jakože jim neuteču. No, že kdyby si se pohnul, tak na té budu mít třeba příležitost s ním. Tak, jako... Ale nevidíš je přesně, kde se nachází. No, to je jasný, že? Jo, ale tři věci se nachází okolo tebe. OK. Jdu se prosekat těma dvěma problémama tam vepředu, protože jenom jeden, viď? Jsou tam dva. Jo. No, tak zase jdu do toho jednoho. Tak jednoho tam doplácnout. Není tam žádný flank, takže normálně. Ne, musel by se spohnout o jednu stopu a to by si cítil, že na té budou útočit ty věci. No to právě přesně nechci, jo. To jsem se toho předtím, jo. A stejně jsem hodil hodně, 23. 23 drefuje. No jsem hodil málo, 1 a 1. Takže to je 6, 8. 8 zranění stačí, aby si tady letu. Zombie jo, dodělal, tak... Jo, sorry, jenom šest. Nemám rage. Nemáš naštvání. Nemám rage. Nestačí, skoro usekneš tu hlavu, jenom se ti dal zasekává ten meč. Vyndáš ho. Jak byl naštvaný. No nemohl jsem pět, jsem pil. Jsem požil. Sekám noji znova. A je to za 16. Za 16 trefuje, samozřejmě. No a to je stejně jedno, protože jsi mu chyběl dva životy nebo jeden. Tak... On si ještě hodí na to, jestli ho zabiješ. Je to 9 zranění. Víš, jak si dosek tu hlavu a ta hlava se přesunula zpátky na ten krk, i když tam nedrží vlastně vůbec, ale stále stojí tato věc, otáčí tu hlavu na tebe, nemrtvou silou se otáčí a dodržuje se na tom těle. Kouknu na tomto Amerikána s mistrálem přes ty mrtvoly a potřebuji pomoct, a je nahoře něco je! OK, je to všechno, Brindale? Jo. Anthony do tebe ze zadu mlátí pěstí, dvakrát. Já jsem zapomněl, že stojí za mnou. 17 na kostce, takže to je určitě za 5. A Narma tak vlastně je proficiency, že jo? Nevím, nepamatuju se, můžeme kouknout v rychlosti. Podívej se, máš na Narma, takže je proficiency. Je tam? Je tam, takže to je plus 7, ale to je vlastně málo, to je 14. 14 netrefuje, že jo? Takže druhá pěst jenom proletí za to, když jsi vlastně ani vzpomněl, že tam furt stojí a mlátí do tebe. Já řeším věci, že jo? Tady nějaký prostě kostrouny, zombíky a nejdu se zezadu. Plác. Stavej. To je Antonio tak, bez hlavy do tebe neustále mlátí. Mistrále? Chceš na tahu, potom to mrká. Tak já se šlu... já se rozeběhnu k tomu zombíkovi a jdu ho bodnout. OK. K tomu, co do něj řeže Brindal teďka. Takže nejdřív rapírem. Ale tak 10. 10? Ho netref... Trefuje! OK. Myslíte přesně, co tady toho zombíka trefuje. Super. Tak už se taky jednou trefím, nice. Ale bude to za 10. Za 10 životů. A to už neustojí, takže probodneš tu hlavu, která tam tak jako poskakovala, jak on se otáčel sám. A ten je tvůj. A je tam nějaký ještě v mém dosahu nějaký? Jo, ještě ten přímo před tebou. Tak když tam je, tak rovnou bodnu tou dýkou, že jo? Tam nestojí zbytečně jen tak. A to je krásných 22. To trefuje. D4 čistě bez toho prvšice, že? To je za 3. Za 3 životy, OK. Zavodneš do toho nemrtvého těla, vytáhneš tu díku, jenom ten hnusný sliz. Takže po té díce, ale to stále stojí. To je celá moje to.
jestli je to všechno, to Amerikáne, jsi na to. Vidíš ten stín, který tam furt tak jako visí v tom vzduchoprázdnu a kouká se na vás. Já udělám krok dopředu asi, abych byl přímo, on mi prostě jako lákal toho zombíka, co je vedle, co se tím mistral sekal. A mezi tím se otočím a pošlu oblíbenou modrobílou kuličku na ten stín právě. Bude to s nevýhodou, jo, když je v tvojí blízkosti. No, to byl stejně předtím, no. Ale je to střelná zbraň prostě, jako kdyby si střel z luku z blízkosti nějakého člověka. OK, tak v tom případě změna plánu a seknu do toho zombíka. Smrťákem. A 24. To trefuje. A dám mu malý smite. OK. OK. Tím pádem je to undead, takže 2d8 a ještě smrťák k tomu. 9 radiant a 6 slashing. To stačí, aby se ho vypnul. Takže vidíte, jak se to Amerikánovi zase božskou září rozzáří kladivo, sekera, zasekne to do toho zombíka, který ho rozprskne do toho samotného vesmíru. Nebyl moc pevný. Moje akce? Bonusová? Moje akce a... Bonusovou si to asi vykročím k tomu jednomu, co na nás už několik kol tamhle jenom čumě nic nedělá. Tady ten? Aha. Já vám pak řeknu při toho, co se děje, on tam tak jako furt mává. Aha, jo, to počkej, takže jo, rozumím. Jsi v tom vzduchu zatím. Aha, tak to jo, tak v tom případě... v tom případě ne, ale otočím se vyloženě na toho... Přesně tak. OK. Jestli je to všechno to, Amerikáne? Jo, teď je na toho ta věc teda. Ten samotný stín, který tam ve vzduchu visí. Tohle použil, tohle použil. No. Hoďte všichni tří 20 stěnou kostkou. Možná i cute. Hoďte všichni čtyři 20 stěnou kostkou. Kámo. Čistý hod. 12. 18. 6. 8. 8. Letí proti cute. Tak vidíte, že se ten samotný stín sune s tím samotným vesmírem, který vidíte v dálce zatím, jako kdyby to tam nikdy nekončilo, ale z něho vylítá ten samotný stín přímo k tobě, cute. A bude na to útočit, snaží se tě tak jako obejmout. Oh, to 16? Ano, obejmí mě za 16 lásky. 16 lásky, jestli tě trefuje 16. Úplně jaký typ, škoda lásky, ty. Zostaneš 16 milostního poškození. Za 11 nekrotického zranění. Jak se na tebe sápe samotný tadyhle ten stín a začíná vysávat tvoji živelnou energii. Vidíš ty hlavy, které se tvoří v různých částech tadyhle toho stínu. Kýty právě jenom zbataně jako... To jsem nečekal. Teď jsou na tahu ta jedna zombie a ta právě tadyhle v tom tahu se posunula o jedno políčko. Tím vzduchem. Hustý. Taková tuzorek. Za týden přijde. Přesně. Cutie, teď jsi na tahu ty. Cutie je uražen. Okolo tebe je za akci. Obývat se zpátky. No, to mě překvapilo toto. Nečekala. Cutie udělá... Disengage. Okay. A poběží se svýma kamarádama. Opravdu kluci, to bolí! A ty už je docela poškrábaný. Yes, běhneš sem. OK, to je moje akce a jako bonusovou akci, tak já se pohýluju healing word. OK. Úplně tak au, jen tak malečko, co mi tady ten obyčejný spell dovolí a je to za 7. Se vyhýluju za 7 a úplně tak koukám ubliženě na kluky. To je všechno. OK. Jestli je to všechno, cutie. Ty neviditelné věci, které jsou v tvojí blízkosti, Brindale. A jo. Jedna se přesune k tomu Amerikánovi, což je furt v tom dosahu, objeví se vedle něj a bude zase tím bleskem jenom pšš, skoro takhle zezadu do hlavy, jako nějaká blesková injekce tě voda. Druhá půjde do tebe, Brindale. A třetí půjde do tomu Amerikána taky. Tě bleskem to proti blesku. Tak to zkus dva silnější blesky. Přesně tak. První útok do Amerikána 22. Nemáš silnější blesky.
Netrefuje tě 22? Okej. A druhý útok je míň taky, samozřejmě. Takže jenom ty ty dvoje blesky se objevily vedle tebe, ale nic ti neudělali. A do Brindala je 19. 19 tě trefuje. A je to za 9 bleskovýho zranění. OK, to byl jej tak, Brindale, seš na tau, ty vidíte zase, jak se jako z ničeho nic. Jako samotný, když se rozednívá nebe, nebo teda rozednívá, když se objevují na nebi první hvězdy, tak přesně takhle se objevují tyhle věci. Akorát bodaj bleskama. Brindale? Okay. Vidíte jako Brindale, ten meč opřený o tu zem, jak z hluboká vydechuje, fakt je těžce pomlácený na druhou v podstatě. A když v tom jako zepne síly a zařve, no, zkusíme regenerovat znova. Mhm. To je situace, co to žádá. A je to 3 tentokrát. Mhm. Flampy! Budu you. Generovat flampíky a budu vybuchovat. Teď v tu chvíli si vzpomenu na ten stín. A udělám flampa vedle něj, který vybuchne na konci mýho kola. OK, nemáme tady nic jako flampíka, nebo bude ne? To kostka zase. Koukneme ještě jednou. Jo. At the end. Mm-hmm. Takže na konci mi oko. A... Jenom počkej, já to doměřím. Objeví se vedle něj, jo, tadyhle akorát, jo? Mm-hmm. Je to jedno asi, ale jo, pro jistotu. A... Brindel... Schová meč. Mm-hmm. Zbavte mě těch hvězdíček! A skočím po Antonym a zkusím ho grepnout. Mhm, OK. Hoď na sílu s výhodou. Nebo atletiku s výhodou. S výhodou, protože jsi... Protože jsi naštvaný. Přesně. Potom je šlo. A jednička. Hobbit power. Mm-hmm. Let's go. O! Pomohlo to. 19 na kostce. Mhm. Takže atletika. Chytí. Určitě. 26. OK, ty jsi měl kolik, jenom? Dám 15 na kostce. 15, OK. Takže v tu chvíli vidíte Brindle, jak ten malinkatý čapne celýho Antonio a drží ho prostě. Antony se nemůže jenom v tu chvíli. A je čapnutý Brindle. Nemrvni, můj sakra! Strovej se! Čapnutý. OK. Takže já tě můžu být, i když jsem v grapple. Je to všechno Brindle? Jo. Antony na tebe bude stále útočit. Takhle ti bude mlátit, jak ho držíš. Tancerovky. Mhm. 17 a 16 na kostce, oba dva útoky. Oba dva tě trefujou, takže oba dva za 5 životů. 10 dohromady. Takže 2 životy za každé 4. Takže za 4 dohromady, jo. Mm-hmm. Au! to je Antonio tak, mistrále, jsi na toho ty. Jo ne, ještě flampa, promiň. Jo, přesně tak, flampa. Záchranný od na dexterity, jo? Jenom, jo. Na jí straně je to 16. To je dost, mm-hmm. No 14. Takže nedostane nic, když na to koukám. A bouchne, ten flampík tam jenom tak poletuje, vidíte ty chapadílka, začíná vyprávět tip tu chvíli. No a pak jsem tam přišel, vybouchne. Dobrá pointa. Já jsem tvůj kámo. Přesně. Tak promiň. Tak v pohodě, tak mistral za to strčí do té pochvy ten rapír a vytáhne flet, no začne pískat a chtěl bych inspirovat Brindala. Mm-hmm. A zároveň udělám krok ke Q-teamu a chtěl bych mu vyléčit Cure Wounds. 1d8 plus 4. Dneska to lítá za 12. Mm-hmm. Víc neumím už ani. Ty vado, Q-T úplně jak měl už vrásky pomalu, tak najednou se zase kvete, je mu zase 5. Perfektní skincare a všechno je dobrý. Zase jako nohy. Peeling jak pík. Ještě něco? Je to vše. Pokud je to všechno mistrá, ale Tome, chceš na to? Řekně, jsem schopný... Inspiráciu. Nevím, jo, jsem schopný rozpoznat, co jsou zač tady ty věci. Asi jako je jasný, o co mi jde, ale... Jo, hoď na náboženství. To je úplně... Žádná sláva. Ne. 12. 12? Podle toho, co tady Klaxan celou dobu dělal, tak vytvářel nemrtvý. Zřejmě jsem vyházel tady na té mapě, se to není vidět, ale po zemi je spoustu mrtvých těl. A tohle to můžou být nějaký zbytky těch mrtvých těl, jako... duše, které se uvěznily tady v té sféře, nebo něco podobného. Stejně jako ten stín, těžko říct. OK, no, tak já to zkusím. Vyjdu od těch dvou na úhlopříčku. Sem? Jo, s tím, že bude oportunita, předpokládám. Mm-hmm. Dvě oportunity. 20 je vyšší. 20 je ta vyšší z nich.
takže ani jedna tě netrefuje. Blesky tam prolítájí vzduchem. A teď bych měl být 1, 2, 3, 4, 5, jo. Je to 30 stop. Tom zvedne své kladivo. Korde! Trochu nám to tu hoří. Propuč mi svoji sílu a pomoz nám je zničit. A použiju Channel Divinity. Let's go. Destroy Undead. OK. Oni si hážou teda záchrany od Navizdom. Jo. Všechny ty věci, co tam jsou tady v tu chvíli, takže 5 věcí, dokonce 6 věcí, dokonce 7 věcí, si háže na Turn / Destroy Undead. Cutie, já tě poprosím taky, aby si hodila. Já ne. Na mě se to netýká. Tebe taky. O ne, je to napsaný jako, že na mě ne, ne. Tebe taky. O ne. A sakra. Nicméně, tyhle ty tři věci... je to Wisdom? Je to Wisdom. Jsou tři fail. Ještě se radši podívám, ale... Jo, ono asi... Jestli to není Dexterita, tak... Určitě. Dexterita to určitě. Uvidí božímu slovu. Tak. Všechny tři... Boží slovo. Všechny tři jsou odvrácený. Ty zabíjíš do čtvrt nebo do půl. Do půl. Do půl. A tady ty jsou větší. Takže nicméně všechny tři najednou začínají svým pohybem odcházet od tebe. Musí použít hned reakci na to, aby utekli. Tohle je... Dočti to, prosím. Dočti ti to. Tohle je... Je to sami, kterou návěš dom teda? To je 23. Jo. A je moudrý si. A je moudrý, jo. Zizkou, ale je moudrý schybí. Mě zeraz. Ne, píšou to jenom, že nemůžou použít reakci, ale neznamená to, že jo, ale není to jako, že by museli použít reakci. Nemůžou použít reakci a musí svoji akci trávit tím, že utíkají od tebe. A použít dash. Jako by použít dash, jasně, jo. Jasně. To je síla přátelství. Tyhle ty tři věci určitě od tebe utíkají. QT od tebe nebude utíkat. Nikdy. Nicméně ty, ten zombík je fail taky, takže ten vidíte, jak se v tom zvuku začíná otáčet a na místě se začíná přesouvat směrem od tebe. Ten stín, který je vzadu. Na Wisdom je to 10, to je fail. To je fail. Nicméně uvnitř Anthonyho je něco podobného. A to je 13, to je fail. Kámo, já se podívám, ale... Wisdom 14, jo. Takže v tu chvíli vidíte, jak vlastně Tomerikán tady tou božskou energií, která s malinkým hřměním, i když odkud vychází, když tady není samotné nebe, se objevil, že... Tak z Anthonyho najednou vytlačil podobný stín, jaký je kousíček od vás. Ten stín vyletěl z Anthonyho prakticky jak jeho stín samotný, zůstává stát na místě za Anthonym. Anthony, ty v tu chvíli nabýváš vědomí a awareness nad svým tělem. Jseš držený Brindalem. OK. Nikdo nebyl do půl. Jo. A tomu, když tohle vidí, tak nemá co dělat jako bonusovou akci, ale tak se jenom otočí, asi ne, když vidí, že se takhle otáčí všichni a to. Zdraví před náma, seřešte je! OK. A to je všechno. Jo, já to jenom dokouknu. Oni teda musí použít teďko na akci na to, aby od tebe utíkali. Jo. Okay. Jestli je to všechno, Tome, natahuje ta věc, co vlastně byla v Anthony. A ta utíká. Mizí někam s duchem pryč. To samý tady leta. Mám čistě teoreticky oportunitu. Máš oportunitu. Grapple mi dává nevýhodu. Ne, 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 nedává. V tom případě je to 20 na zásah. 20 na zásah trefuje? 5. Bylo to pěstí teda jenom, jo? 5 bludgeoning. Jo, prochází to tím stínem, jako něco to zřejmě udělalo, někde si zasáhl nějakou část energie, ale jinak prakticky vůbec. OK. A jestli to tak přestalo fungovat zdrhání, že jo? Tak to zrušil ten efekt, jestli dostal damage. Dostal damage. Takže... Hustý. Takže on popošel. A v tu chvíli teda... to mění celou situaci. Popošel takhle o to. V tu chvíli si uvědomil, že se tě nebojí. Ne. V tu chvíli prostě dostal zranění a vrátil se zpátky do té samotné reality svojí stínové duše nebo toho stínového tvaru. A v
tu chvíli se jenom otáčí zpátky, vidíte zase ten samotný stín, jak vysí ve vzduchu. A proletí okolo Antinema, blíží se k Brindalovi. Brindale, hoď prostě záchranu na charizmu. Jsem dobrý. Pět. Pět. Vole. Zase tahle ta samá věc se vnořila do tebe. Cítíte Brindala, jak jenom jako kdyby byl zastažený, ale celý ten stín zmizel v něm. Tvoje vědomí, Brindale, v tu chvíli je odsunutý stranou v tvém samotném těle a vidíš, jak to samotné tělo se hejbe úplně jinak. Vytahuje zbraň a bude útočit. Těžko říct okolo. Drží mě. Drží tě. Bude tě pouštět a bude vytahovat zbraň. Okay. Tadyhle ten zombie se otáčí a bude utíkat. Postupně. Někdy. A ty tři nesmysly se teda dělají co? No, ty zpomalinku začínají utíkat, nicméně ještě nebyli na tahu na to, aby se dostali k tomu samotnému útěku. Ježišmarja. Jak to Cutie sleduje prostě toho ošklivýho ducha, jak teďka napadl jejich kamaráda, říká si ještě, že Brindal je skoro mrtvý. No ale vykástí na Brindala. Vykástí na Brindala... Heat metal, konkrétně na jeho meč. Mhm. A by se pokusil donutit ho nepoužívat. To znamená na první úrovni jenom. Mhm. Teda na druhý úrovni, on to je to. OK. Brindale, ty hoď teda prosím tě záchranný hod na Constitution, aby to udržel. Mhm. To je na udržení tý zbraně samotný. Jo. Ale 2D8 dostaneš i hned zranění. Jo, takže na kon normálně, Tak jo, na konstituci. 15, cutie. On tady jako není s čím to srovnávat. Je to zvlášť. S tvojí konstitucí. Ne, s tvojí casting ability. Spell DC, ok, 15. 15, v tu chvíli udržíš ten meč, zvládneš ho držet. Uh-huh. Ale s cutie hoď 2D8 zranění, který Brindal dostane z držení toho meče. Uh-huh. Možná ještě ohnivý meč teď. Až ohnivý meč. Takhle to pustit. Dostaneš 12 damage. Padám na blob. OK. Nebo já ti dostanu nahoru. Já to řeším takhle. OK. Jsi dneska jak Bitcoin, to je nahoru dolů. V tu chvíli Brindal padá do blob. A jakmile padá do blob, tak z Brindala vylítá ten samotný duch. Pojďme. Objevuje se tadyhle vedle něj. Já proufám, že půjde do mě, já jsem úplně useless. Je to všechno cutie? Přeskočím k Brindalovi. Úplně co nejblíž. OK. Je to všechno? Ty co na to ty věci, které předtím, když Brindal padnul do bezvědomí, takhle, tady tím způsobem, tak na ně reagovali, tím, že se všichni na ně otočili. V tu chvíli udělají to samo. Jak to funguje tohleto sokro? Počkej, dělej to samý, nezdrhaj. Ne, jo, zdrhaj. Máš pravdu. No už jsem selej, vole. To je štěstí, taky. Hoši. Tadleta nemá na koho oportunitu. Cutie, máš oportunitu na tadyhletu. Já nechču. Zdrhá. Nechceš mít? Vystrhala tím máš taky. No já to určitě, já to tam loupnu. Okay. Já to bodnu tou díkou, kterou mám v ruce. Mm-hmm. Crit. OK, to jí trefuje. Zvonělo. 2. Kdo potřebuje kostky, že? 4. 6. 6 zranění? Mhm. OK. Oportunitu máš ale i s tím, i s bonusem. Jo, ano, tak tím, pádem ještě plus 2 by to mělo být. Jo, plus 2 ještě. Mhm, takže 8, jo? Mhm. Pěkná díka. Pěkně pobodáno. A takže nechám tam trošku. V tu chvíli. Vidíš jenom, jak se tam pohybuje tím vzduchem, zavodneš do toho svoji díku, necítíš, že by si trefil nějaký pořádný tělo, ale ublížil si tomu, jak to odlítá od tebe. A posouvá to směrem krok od tebe. A v tu chvíli, jako kdyby to nabilo zase teda, je to tak? Jo. Jak mě dostanou damage, tak tohle spadá. Tak v tu chvíli se to zastavuje, zaměří se to na Brindala. A směřuje se to směrem k Brindalovi. Vidíte, jak tady ta problikávající věc začíná pomalinku nasávat z Brindala jeho životní energii. Hoď prosím tě záchranný hod na konstituci. Mm-hmm. Kamu z komor. Přihoď si. Asi můžu.
26. Nic se neděje. Vidíte všichni, jak je z něj vysávaná životní energie, ale prostě jde to pomalu. Brindal stále vidíte, jako jak pomalinku dejchá, krvácí na některých místech, je v bezvědomí. Ale tady ta věc z něj prostě pomalinku saje životní energie. Představte si prostě mozkomora, tak podobným způsobem z Brindal tady v tu chvíli odchází život. To byly dvě, třetí, poslední. QT a Anthony, máte příležitostný útok, pokud chcete. Nemůžu, já nemám ještě. Ty nemáš ještě, ty jsi neměl akci. OK. QT taky nechceš. Mm. Já hladím Brindala po čile. OK, a použije i akci na deš, takže je někde mimo. Tato ta věc. To byly tady Brindale. Hoď prosím tě záchranil na smrt. Já na kostce. Mm-hmm. OK. Anthony, jsi na tauty. Vzhledem k tomu, že Brindal mi tam takhle jako padlo domdlo vlastně v náručí, víceméně, nebo jako je se mě držel, pak mě použil a pak mi padlo, no a tak to je takový, ne, takhle ne, a skloním se k němu a dám Cure Wounds na druhý úrovni, takže to je 1d8, 2d8, krásný, 17 životů. Brindale, je to jak na horské dráze. Prostě najednou je tvoje vědomí vytlačený někam z tvýho těla, nebo uvnitř tvýho těla zatlačený, že nemůže ovládat celý tělo. Potom cítíš, jak celý to tělo, který nebylo ovládané tebou, padá na zem. Najednou zase se ty ve vedení celého svýho těla. Nadechneš se a na tebou stojí Anthony, který tě léčí. To je ten. Anthony, je to všechno? Bonusová akce pojď? Můžu do někoho za bonusovou akci nalejt potion? Nemůžu, víc. Bonusová akce, ne, to akce. Tak v tom případě to je... vše. Mistrál, jsi na tauty. Je kolem mě něco, do čeho můžu něco nalejt. Když popojdeš semhle, tak tadyhle poletuje... To je krvilečnej, tyjo. Poletuje ta létající věc. A když by si popošel semhle až, tak dokážeš mlátit do toho černého stínu. Tady byl. Tam ještě někdo od nás je na tom kraji, jakoby tam na tom místě, jak je ten kraj tý chodby, tady? Dá se říct. Tady to je Brindal. Jo, jo, takhle. Ležící tady v tom kruhu. Tak to nebudu riskovat. Kdyby to měl jako moc velký rollcoaster dneska. já použiju do toho stínu Dissonant Whispers. OK. Takže zahvízdám takovou raketu prostě, že to musí slyšet i ten stín. A poprosím tě o saving throw na Wisdom proti 15. 9, to je fail. Yes! Je ranec kostiček! Midos dice. Dej jim to tam. 76. Ne. 4. 4 psychického zranění. Ale dobrovolně je to 80. Můžeš říkat trkrát 20. A budu pak řešit výzdání, který už bude taký víc jako v pohodě, až tak do inspiroval bych Brindala pro jistotu. Dávaj inspiraci. Já tady si naber. Vem aj mamce. Naber si. Naber si trochu inspiraci. Tady máš. A ještě přidám. A to je celé moje kolo. Aha, je to všechno Mistrále teda, takže Tome, chceš na to? Já projdu kolem Mistrála, projdu kolem QT, projdu kolem Anthonyho i kolem Brindala. Oportunita. No. No a tam bych chtěl projít mezi nima. Sem. A se smajtem do toho zmetka. Do kterýho? Do toho stínu? Jo. Kladivovitou stranou. OK. 20? Trefuje. Zborně. To je jeden smajt a je to to, takže dostane dva smajt, jakože... Jo, je to nemrtvej, ano, dostane tu 2-8 navíc. Radiant dostane 9 a Bludgeoning dostane 8. Jo, stále stojí, vidíte, jak ta božská záře směřuje k tomu samotnímu stínovi. Ten odlítá směrem dozadu a pak se vrací na svoji pozici okolo toho amerikánovo kladiva a bude zřejmě utočit na něj. To je zmetek. Je to všechno, Tome? Jo. Jo, teď je na tahu ten samotný stín. Jo, asi budu utočit na to amerikána.
asi bude obcházet, aby tě flankoval společně s tím lítajícím předmětem. Brindale, budeš mít oportunitu. Jo. Na toho stína, pokud chceš. Jak to vidím, s nevýhodou, protože jsi na zemi. No já si myslím. A tak můj tam právě. Obodá nebo spoda? No co si. 11. 11 netrefuje. Bohužel. No tohle nebylo lepší. Když to failneš, tak si těch zůstaneš, že? What? To je smrý. Chceš to dohodit? To už ne, tak to tak už to bylo zahraný, jako nemělo by to. Děkuju za to. Fair play. Dostane se za Tomrikána a bude točit na Tomrikána s výhodou. No, když se to je málo. 10. No, už se tě snaží obalovat okolo toho samotného smrťáka. Jsem snad řízek. No, to je všechno. Ten zombie stál na stejném místě. Cutie, jsi na to? Cutie má prostě ještě před sebou toho malého Brindala úplně, ježiště, já jsem fakt strašně nechtěl. A při tom všem ošmatlávání, jak ho to prostě opečovává, tak na ní vykástí na třetí úroveň Cure Wounds, protože je to můj oblíbený kamarád a ty dvě jedničky jako to, co je. 11. To je moje cnech 11 damage, teda damage. To už stačilo damage. 11 lásky na hlavu. 11 lásky za třetí spell slot, chceš se zabít. Překvapuje, že máš ještě třetí spell slot, je potom lepšem teda, ale... Lavo, já nic nedělá. Já jsem tam na 3D6-4 damage, jako já si myslím, že dneska si můžeme také ťuknout a jít spolu na pivo zase. Chceš se někam hnout a bonusovou akci? Nechci nic. Okay. Nevím nic. Jestli nechceš nic, tak Brindale, tato věc, která je přímo u tebe, zmizí. A bude se přesouvat od vás obou, takže oba dva budete mít oportunity ataky. Ty s nevýhodou, ty už jsi měl. Můžeš s nevýhodou zaútočit do věci, která je neviditelná a on vítá směrem od tebe. Dostane po smrti jako váno. 6 a 6, takže 12. Takže zmizela tato věc vám z dohledu v tuhle chvíli. Brindale, jsi na tauty? No. Brindale se postaví. Můžeme už jít domů. A... Naštve se znova. OK. Jo. Máš ještě jeden? Kolikrát to můžeš třikrát? Mám 4. Aha. A to je třetí, já předtím měl jeden, že? Mám jeden. Ty krás. Jako, ještě jednu. Jeden už jsem měl dneska přes den. Vytočený jak šrouk. Měl bych to řešit. Dneska přes den určitě v akademii si... Tam jeden byl, no. Jeden, ale se ti doplňuje s krátkým odpočinkem. No, to jsme měli všichni short. True. Právě, no. Asi, protože... Jo, určitě, měl určitě. Měl jsem ho tady odnazený, ale podle mě jsem se ho zapisal. Jo, určitě je to tak. Zapomněl jsem na krátký odpočinek. Akci... Jo, ne, já si rage nou čekat, sorry. A je to pětka tentokrát. Chce se zopakovat, víte? Ještě pár šotů a zkoušíš. Okolo tebe se vytvoří temná energie, nazelenalá, která je tak blum, blum, bobstná. A kdykoliv tě něco trefí, tak dostane zranění zpátky od těch. 1D6, fos. Myslím, že tohle neměla na začátku. Chceš mi ještě brát tam to. A obejdu si, ať mám flank na stín. Tak bude se zprat 1D6. Si ho tam mají znout. Jo. Hoď neutok na stín. Bych to 18. 18 trefuje, jasně. O, už padla jednička, co dělat. 6, 10, za 12. Za 12, magickýho, jasně. A druhej? Prosekáš se tím docela slušně, vidíš, jak některý cáry toho odlítaj dál do vesmíru. Můžeš ještě druhej? 20. Trefuje. 7, 13. 13, zranění. Ten na tom už je hodně bledě, už vlastně jenom tak poletuje ve vzduchu ten samotný stín. Jak byl bledý, tak ještě bledější, kam. Přesně tak. Bledne, já před očima. Entor, jsi na tauty. Jestli Mistral, jestli Brindale už nic jiného nechce, tak můžeš Entor. Jak blízko je ten stín ode mě? Přímo stojí u tebe. Přímo ode mě. Za tebou dokonce. To není úplně to, co jsem chtěl slyšet. A tady, no já se k němu otočím a prostě nejen dvakrát vystřelím s nevýhodou, ale... Aspoň mu ukážu, jak ta zbroj funguje, když už ji neumí používat. Okay. Nebo taky, no, když... Depends, 14. 14 trefuje. 14 trefuje. 14 trefuje. Za 12. Energetickýho. Jak ho chceš zabít? Jo! Se tak jako na něj...
tak se stojí za mnou, že jo, tak se na něj otočím, tak napřáhnu tu ruku a to bylo naposled. A prostě prostřelím on je to třeba silnějším výbojem než obvykle. Prostřelená hlava, tady do toho stíná aspoň hlava, ono to má všude hlavy, jak to tak na vás křičelo, ale ten je tu. V tu chvíli, mistrále, to amerikáne, chcete něco dělat? Zřejmě se tam ještě někde něco nachází, ale necítíte to ve své blízkosti. A tamhle ta věc se v tom vesmíru, ta už to uteklo úplně, nebo to utíká hodně pomalu? Ten utíká hodně pomalu. Tak já mu o trochu rychleji než pomalu sešlu ještě jedny Resonant Whispers. OK. A je to zase proti 15, Wisdom save. Wisdom? Mhm. To je 15. I zombie je moudrý. Ne, ale kostky. To je slovenské všichni chytrý, tyjo. Ale aspoň to nebyl úplně blbej hod, takže za 6 aspoň. Za 6 zranění. Jak to zombie, co lidá vesmír. V tu chvíli, jak se zastavuje a otáčí se směrem k vám. Protože potržil zranění. On furt... Když jsem tohle viděl, že tohle mistra udělal, tak já tam jdu k němu ještě po něm mrzknu amnézi. Já bych ještě v bonusové akci si do... jo, já jim, tak ještě zapískám a to Amerikán se cítí velice inspirován. Jsi mega inspirován. Jsi strašně inspirovaný, kámo. Můžeš utočit amnézi? A dobrý, ta inspirace by to mohla zachránit. Tam přihazuju osmičku, viď? Jo, když failneš, jich zůstane. 16. 16 odrefuje. Solidních D4 do něj. 8 amnézí. 8 zranění, ještě stojí, ale vidíš, to odervalo jedno rameno, to tam teď poletuje vzduchem s celou paží. Ještě tam lítá, ale pomalinku se sune k vám. No by ho někdo dodělat? Nejbližších několik kol. Jak dlouho trvá to turn undead? Minutu. Si myslím, ještě se ti podívám. Víte, že vám mizí někde v dálce ty věci. Hvězdy mizí v nebi, jo? Chci říct. Jo, jedna minuta nebo dokud dostane damáž. Okay. To jsou jejich tahy. Zombie se teda jenom otáčí a půjde se někdy v budoucnu pomalinku sunout k vám. Cutie, co chceš dělat? Prvně to vypadá, že hodí pánví potom, ale nakonec zcela moudře zkusí prdu s flame na toho zombíka. Vypadá tak do vesmírku. Hodím si tady kostičkou. Kostička říká, že mocných 22 na zásah. Trefuje. A 2d8, to je... celých 6. Mocných 6. 6 stačí, aby si ho dodělal. To byl už prakticky tuhej. Že jenom splane v tom samotném vesmíru. Ty úplně zničil se něčeho bose! Jestli to byl tvůj tah? Jo. No, tahle věc není inteligentní. Prostě se někde objeví. Asi se objeví u mistrála. Tadyhle v tu chvíli. Bude na to je utočit. Zas něco. O, tak to je blbý znamení. To bude kryt. Ne. 14? To je přesně kolik mám armor class, takže... Za 4 bleskovýho zranění. Pssh, tam procne ten jeden blesk. Už bylo i hůř. To je jo, tak Brindale, jsi shutout. Brindal to přeběhne, abych tam mohl dojít, podle mě ne. Kolik mi zbývá? Ještě 10 stop pohybu. Jo, takže do flanku se, no to se není jak. On přesně by si musel vyskočit do vesmíru a doufat, že to bude fungovat stejně jako... Riskovat to nehodlám. Tak tam seknu. A no, to po jednom. Přihodím si k tomu. 13? 13 netrefuje. Ne, počkej. Přesně si k tomu třeba těch... Ještě si přečtu. 7. Těch 7 navíc. 20? 20 stačí. Tak jsem přečítal něco k něčemu, víš, tak jsem byl to moc čísílek, takže za... 5, 9, 10? 10. Stále to stojí. Poletuje na tebou. Takže... A druhý sek je za... Taky slušně, nějaké 24? To trefuje. 9, 11, za 15. Za 15. Stačí, aby si to vypnul. Takže jenom ve vzduchu. Pst, to přesekneš a pst. A rozvine se to zpětem pryč. Mě divce, že jsem tě zabila s těma ranama. Okay. V tu chvíli v dálce vidíte, jak jenom ty hvězdičky někam letí zpětem dozadu, ale celá scéna se uklidňuje a v tu chvíli není nic.
Něco byste mohli nebo měli útočit. Antony? Slyším. To v pořádku? To je v pořádku? Ne. Brindel se tam složí na zem, tam se tam fákne. Brindel, já se tak strašně moc omlouvám, já jsem vůbec nechtěl, já jsem se hrozně bál, abyste taky nezešílel. A já jsem vás nechtěl rozhodně to, já jsem jen doufal, že pustíte meč. Žem. No, jste měl ten stejný výraz jako Antony a vypadalo to, že nás budete chtít zmlátit. Zahynu Antonyho, tak nevím je. Už jsem to já. Teď už jsem to já. Pohodě, Brindel. Pěkně jsi nehložil. Pohled hlava? Ne. Nevím. To konstatuju, mluvím dost. Nevím, mám dost. Proč bych chtěl jít domů? Mistral přijde k Brindelovi, jako se k němu přikloní a chce jakoby zvednout jako přes rameno, přehodit si ruku prostě a pojď, jdeme. Tady nebudem. Musíme si tě odsaď pryč, jako tady nemůžeme teďka sedět. No tak zjišťuji, jako odstrčí, jako já sám. Já zkusím vyskočit jenom do vzduchu normálně. Mm-hmm. Je gravitace, ten pojem samozřejmě neznám, ale gravitace nad tím chodníkem stejná mm-hmm. jako... Zkusíš vyskočit do vzduchu a co je v tu chvíli tvým cílem? Vyskočit? Jenom vidět, jako jestli tam jestli dopad bude jak stejný, jako na zemi. V tu chvíli? Chce vyskočit jenom? Jo, chce jako jenom vyskočit tak do vzduchu. Tak vyskočíš a dopadneš. Okay. Zkusím... Já nevím, co mám zkusit. Vytáhnu nějakou blbost, co mám u sebe. A že mám blbostí, přátelé. To chcete vidět. Vytáhnu grappling hook. Mm-hmm. Vezmu si to lano do ruky a vezmu tu věc toho a vyhodím ji ven. OK, vyhodíš ven a ona tam pomalinku letí vzduchem, tím samotným vesmírem. Putuje. Zůstává na místě v jednu chvíli. On teď jako plave. Podříte mi to, prosím. Mm-hmm. Ale drž to pevně. Mm-hmm. Zkusím vyskočit, když se chytnu toho lana jako na té straně s tím grappling hookem, tak zkusím udělat jako krok do neznáma. A chceš udělat krok? Jo. OK, uděláš krok a jako kdyby tam byla pevná zem. OK. Takže můžu zkusit přejít na ty další platformy, co tam jsou. OK, zkoušíš dělat další kroky a přijde ti, že děláš kroky, jako kdyby si chodila po normální zemi. Možná malinko se boříš do něčeho. Jaká je tvoje... inteligence. Celkový číslo. Jako nula. Celkový číslo. 11. Takže cítíš, že vlastně jako se jde tam pohybovat docela slušně, jako podobnou rychlostí, jako kdyby jsi šla po normální zemi. Tak super, koukám na to. Kouzla. Co vidíme my? Vy vidíte, jak se QT pohybuje vzduchem samotným. Dělá tam kroky? A na místě nebo jako tady dopředu? To je skutečně jako směrem k jedné z těch oblastí, které jsou dál. Mohl bych někdy jako vědět něco o tom, jak fungují tyhle ty sféry? Hoď na Arkanu. Arkanu. 24. Hele, dost často je to na kouzelníkovi, který stvořil. Mm-hmm. Ten určuje pravidla, ty samotné demisféry, a ten tam potom může dělat takovýhle psíkusy, takže to může fungovat jako všelijak. Mm-hmm. Těžko říct, co měla teď QT v hlavě, když dělala ty kroky. QT! Kusím dupnout! OK. Dupneš jenom, jako prolomí se ta noha jakoby něčím. Prolomí? Jakoby se prolomila pod něčím. Hustý. Když zkoušá dupnout. Iu. Cutie, držte se toho lana. Do toho to nadržím. Dávám myšlenku. Zkuste si představit, že umíte lítat jako pták. Jako slepice. A vyskočte. Hop. Vyskočíš a zkoušíš lítat. Zkouším máchat jak slepice. OK, zkoušíš lítat a tak s každým mávnutím se vzneseš o kousíček vejš a vejš. Wow. Vidíte to všichni vlastně, jak tý mává rukama, ale skutečně jako její pohyb rukou, jako kdo jí přizvednul do vzduchu. Okay. Jsem jak slepice! To je dostal nějak moc ranu tý hlavy, ne? Ne, je to ve skutečnosti hrozně jednoduchý. A chtěl bych Proč to je vždycky jednoduchý a nevypadá to tak? Já vím, Brindale. Přitažlivost této sféry je na vás. Dobře, podle mě není moc přitažlivá, je to tady škaredý. No jasně, myslím jako, že zemská přitažlivost. To, co vám drží nohy na zemi.
Je to nejlepší nápad vysvětlat koncept jako gravitace někomu, kdo právě jako málem umřel. Myslím si, že... Když budete chtít lítat, tak stačí prostě tuhle tu chvíli myslet na to, že umíte lítat a můžete lítat. Jo, tak já letím domů a vracím se po té chodbě zpátky, tam jsme jako přišli a koukám, jestli tam jako můžu tam skočit někudy nebo... Dojdeš na konec těch samotných chodby a prostě tam končí. Tam jako sráz dolů někam směrem, pod tím je zase samozřejmě nebe. Prostě konec té chodby prakticky, jak to vidíš tady. Na obou stranách to teda je stejně takhle. Když to prohlížíte, když tam dojdete vlastně, tak to tak vypadá. Můžu si představit, že mám křídla. Představíš si, že máš křídla, ale nemění to nic na tvém fyzickém vzhledu. Prosím tě, ještě jednou, já se rozlídnu po těch, těch, co tam vidíme. Co teda tam vidíme za ty jednotlivé části? Tak, oni jsou kousíček větší, než jsou vidět tadyhle na té mapě, jo, protože vždycky pokračují dál a ono už by se na tu mapu samotnou nevešlo. Nicméně, když koukáte takhle z těch několika metrů, tak ta místnost, kterou tam jasně vidíte, že tam má ty záhony, zahrady, tak tam skutečně má několik záhonků. Některý mají drobný kopule na sobě, některý tam mají i zvláštní zeleninu, bobule, něco takového. Některý jsou možná lehce znetvořený, nebo mají takový jako neočekávatelný tvary, který by si u zeleniny čekal. To jsou ty záhony. Následně tam jeden větší, který by mohl být možná kompostový nebo vyvýšený záhon. Ten je možná nejzajímavější, protože je tam tak jako uprostřed kousíček vedle. Naproti tomu, tadyhle teda, je knihovna. Z dálky vidí, že tam jsou různý police a tak podobné věci, jako stojící normálně nábytek. Nicméně vedle stojícího nábytku jsou i některý povalený a jasně vidíš, že některé věci jsou tam zčernalý, prostředek té místnosti je zčernalej, jako kdyby to buď to někdo zapálil, nebo to nějakým způsobem ničil. Další místnost, ta, která je tadyhle, tak vidíš, že je tam kruh dokola, uprostřed, který má uprostřed některé soustřední kruhy, některé, které jsou trošičku vystředěný. Vidíš, že tam jsou i další tvary, kouzeln, těžko říct, jak to funguje. A potom je tam stolek s nějakým náčiním, alchymistickým vybavením nebo něčím podobným. A připomíná mi tenhle kruh, ten teleportační kruh, kterým jsme vlezli? Ne. Je to něco jiného? Vypadá to jinak. Okay. Je to větší rozhodně. Mm-hmm. A poslední místnost, kterou vidíš, tak je... vidíš, že prakticky na ní není nic, kromě menšího oltářku nebo něčeho podobného. Takový jako stolek, který je zabudovaný do toho do té samotné místnosti. Ale když jako se trošičku zvedneš a chceš tam nahlídnout, alespoň z dálky, tak vidíš, že podlaha jsou velký dlaždice, které mají na sobě nějaký nápis každý. Možná písmeno spíš. Mm-hmm. Okay. No, mistrále, stojím vedle něj a koukám taky přes ten přepad. Myslím, že tudy cesta nevede, ale možná v jedné z těch místností by mohla být cesta pryč. Nebo když stačí jako si přát, že chce lítat, tak já chci ven. Právě, to mě napadlo, možná si přát, že chcem prostě domů. Myslíš na to, že chceš ven? Nic se neděje. No. V jednu chvilku se otevřou před tebou dveře, jako z té nicoty samotné. No, otevřou obě dveře v tu chvíli. Nefunguje. Co dveře? No. Objevily se před tou prostě dveře. Jestli pak urputně myslíte na to, že chcete ven, tak to je dost možná cesta ven. Že pak budu zpátky. Tak já zkusím. Já nevím, kam jdu. Tak jo. No ne. Já jdu domů. Myslíš na domů? Myslím totálně na domů. Vlastně se ty dveře, které stály před Brindalem, jenom takhle posunou směrem před tebe. Hej, modráku, to byly moje dveře. A chci vám jenom jako pro představu, jo? Domů. Může v rámci této demisféry znamenat něco úplně jiného, než si myslíte. Domů pro vás taky může znamenat, že vás to hodí do marketu. Super. Tam bude brácha, máma, táta, strejda a... Jen říkám. To jestli mělo by se něčím varovat, tak to jako mělo možná opačný efekt. Já bych chtěl dolů na parku. Kde? Nevím. Držíte mě ještě? Jo, ale QT víš, že slepice neumí lítat. Sice mají křídla a nelítají. Jestli si představuješ, že nejítáš, tak pomalu padáš dolů směrem pod tu chodbu. Jsem pták, jsem pták, jsem káni, jsem... Tým. Můžeš v pohodě poletovat ruku. Já táhnu k sobě, aby se vrátil na tu platformu. Brindale, co bychom prostě chtěli zpátky třeba do Šneka? Určitě, teď tam nás bude čekat, jo, Zermenost. Tak jo, tak já nejdu domů, já jdu do Šneka a myslím, že jdu do Šneka. Myslím, že jdu do Šneka, ty dveře stojí furt před tebou.
Nejsou otevřený, jsou prostě zavřený, jsou tam futra. Otevřít. No, tak já otevřu. Otevřeš dveře a vy ostatní vidíte, jak mistr, když otvírá dveře, tak stejně dveře se otevřou na tom místě, v té jedné místnosti, co jsou ty tlačítka na zemi, nebo ty dlaždice s těma písmenama. Kdyby si udělal krok, tak projdeš přesně těma samotnýma dveřma, jako kdyby si prošel nějakou možná vodní vrstvou a objevíš se u těch tlačítek, no u těch dlaždic. Samozřejmě. Zamávám z toho místa. Je to zhruba o 10 metrů od vás. No, tak tohle asi není šnitka. Jo, ale... Pojďme se podívat, jak to tady funguje. Chtěl bych vyskočit nahoru, tak se jako vznášet nad tu místnost, kde je teďkon mistrál, abych viděl ze zhora na ty nápisy. Okay. Vyskočíš do vzduchu? Když chceš zůstat, levitovat, tak levituješ? Já chci jako vyletět nahoru a posunout se, tak jako... To se přesně děje, tak jak to chceš teda, tak se to přesouvá směrem, ty se svým celým tělem přesouváš k této místnosti. A když k ní přilítáš, tak jo, vlastně, kolik to je, 26 písmen je tam na zemi, na dlaždicích, každá má vlastní dlaždici. A je to klasická abeceda, common. Přijde ti, že N je malinko znetvořený, je tam do toho něco nakresleného. A je tam oltář u toho. Vidíš, že tam jsou nějaký další znaky nebo něco podobného, nedokážeš to tady z výšky identifikovat, musel by si k tomu přejít. Tak se přiblížím, no. Doletíš k tomu. Sletím dolů. Jsou tam různě zakulacený obrazce, tvary, symboly. Těžko říct, jak tady to funguje. Já tam mýval chodím po těch dlaždicích, koukám po těch písmenech, tím, že nemám ten higher scope, úplně tak tam koukám prostě a jdu prostě podle abecedy a procházím se, jako když. Vyšel se pojď na tu zahradu. Ok, vydrž. Jde na tom, když se podívá na ten oltář, je tam třeba vidět, že by nějaký ty symboly byly častěji používaný? Hoď na investigation. 18. 18. Jo, přijde ti, že jeden je častěji používaný, ten vpravo. A když se ho... budu zesílat Detect Magic, zaspal slot, když se podívám rovnou. Jakmile to rovnou sesíláš, tak začne svítit všechno. Tohle to je stvořený magií, tohle to místo je magie prostě. Pochopitelně. A samozřejmě z těch dvou run, které jsou před tebou, nebo těch dvou symbolů, vyzařuje určitá magie. Já poznám školu. Přesně, to jsem zrovna chtěl domyslet. Jedna vlastně není tolik magická, by si čekal, takže to není jako žádná evokace, transformace, transmutace, nic takového. Je to prostě spíš nějaká tadyhle vnitřní magie toho světa. To je právě, to je ta levá. A ta pravá je současně evokace a teleportace. A ta teleportace je v... Jak se to jmenuje? Myslím, že v transmut... Ne, v zaklí... Conjuration. Jo, jasně. Jo. Bořek. Vyvolávání. Okay. Tak zkusím... Mistrále, slezte z těch písmen, prosím. Co budem dělat? OK, mezi tím QT jenom. Přeskočíme jenom v rychlosti. QT, ty přilítáš kam? Na zahradu, já soupěji na ty blodiny. Přilítáš k těm dvou záhodům, které tam jsou docela velký. Co vářnou tady kluby. No, jsou prostě dva zámky, tak jak jsem je vlastně popsal. Na jednom jsou spíš bobule, na jednom je zelenina. Vidíš, že některé ty bobule jsou zavřený v takových kopulích nebo něčem skleněným. Některý i z těch zeleniny, mrkve, zřejmě. Vypadá právě úplně normálně, jako normální zelenina. Ne, jsou znetvořeny na některých místech, některý prostě jako vyrůstají třeba dvě mrkve takhle z jednoho, ale to by zřejmě bylo pod zemí, takže vidíš to spíš nahoru. Jak to vypadá to samý, když tam je dýně, tak jedna je vedle ní narostlá na té samotné dýni. Potom je tam ten záhon, který je vyvýšený. Když k tomu přicházíš, tak vidíš, že taky tam jsou v zemi nějaká zelenina, těžko říct řetkvičky, mrkve, něco podobného, možná kedlubny. A vidíš, že tam vedou jakoby schody dolů dovnitř. Do takové dírky. V tom samotném záhoně prostě najednou jsou schody. Dřevěný malinkatý. Jak moc malinkatý? Takhle, zhruba. 10x10. Jak už tam, že nějaký zvířátko? Mhm, něco by tam mohlo být, no, jaký zvířátko. Tak si kleknu na jedno kolínko a úplně... Takže dobrý večer. OK. Přicházíš k tomu, tady to řekneš. Až tu chvíli se zeměř ozve jenom. Pomalinku čekáš a pomalinku vidíš pacičky, jak vylejzají, s drápama docela dlouhejma, takhle nahoru, na žloutlejma.
A potom vychází černý tělíčko a taky na žloutlej rypák nebo na oranžovělej krtka. Víš, že ten krtek jako kdyby z samotné srsti měl okolo očí prejle udělen. Ježiši, je rozkošný. Jinak to vypadá jako obyčejný krtek. Dobrý den, vy tady takhle normálně bydlíte? A promluví, vlastně všichni byste to slyšeli v té sféře. Jo, bydlím. Hej, hoši, máme tady kamaráda. A ví ten kamarád, jak to tady funguje? To se ho právě chci zeptat. Víte vy vůbec, co tady děláte? Jo, vím všechno. Kdo jste vy? No, já mám pro vás takovou špatnou zprávu. On je docela možný, že už nikdo nepřijde vás sem krmit, protože... Já vím, Klaxan odešel. A předtím rozbil celou knihovnu. Mám trošičku strach se potom vydat kamkoliv jinam. A proč to dělal? Přišel, bláznivej, furt jenom povídal něco cizím jazykem a pak zmizel. Takže to bylo v důsledku nějaké agresivity? Agresivně rozbil ty věci. V důsledku agresivity rozbil věci, možná to bylo v důsledku toho, že se pomát. To slyšíme všichni teda. Jo, slyšíte to jako aspoň z dálky nějaké povídání, pár slov. Já se jdu podívat, já se asi nějak vrátím těma dveřma, jdu zpátky, jdu se podívat. A potom a jdu prostě tím hlasem, odkud slyším a koukám asi na Kytu, jak tam mluví do země, tak se tam jdu podívat. Pane, a jak se jmenujete? Máte jméno? Já? Klidně přes dívku. Jmenuji se Alfons. Parádní jméno. Alfonzo, jemám pro vás lahodnou nabídku, která se neodmítá. Ne, just don't. Nechcete vít ven? No, chtěl bych ven. No, můžeme vás zkusit vynést ven. Ale já nevím jak. Ale prvně musíte splnit test. Řekněte ne, mi. Ne, vy musíte tamhle naklikat správný heslo. Klaxanovo heslo. A když tady byl posledně, tak ho zřejmě změnil. Nebo alespoň dělal na ty věci. Povídejte, Alfonzi, jak je to heslo? Vy to určitě víte. Bejvávalo mrkev. Potom to bývalo bílej plamen. Okay. Potom to bývalo mrkvová zmrzlina. Nevím, co měl s mrkvem a blázen. Něco s mrkví, to je... Ne, je to hodný člověk. Vždycky se o mě staral dobře. Než potom přišel a změnil to. A kdy to bylo? Člověče, já ti nevím, to už pár let vejmu, že? Pár let? Ale já nemám taky to porovnání s reálným světem. A tady taky neproblikává den. Takže v reálném světě bych tak řekl, že to může být. Typnul bych 2 roky, ale ono se to v tom čísle těžko počítá. 700 dní. Děkuju, to jsem přesně potřeboval. 700 dní. Pane Alfonzo, já mám na vás důležitý dotaz. Jste démonické zvíře? Ne. Máte vražedné úmysly? Jsem tam. Už jste někdy zabil 1 nebo více osob? Ne. Až 5? Ne. Ani 1? Ne. A jaké jsou ty myšlenky, co máte vražedné? Vražedné? Mhm. Chtěl bych. Já vám nevím. Byl tady hlemíšť. Toho jsem chtěl zabít. Jo, ty jsou. Pak zmizel. Záhada. Když jsme s Klaxanem byli ve škole, chodil tam trpajzlík. Machroval, že umí kouzla, že umí víc než já. Sem tam jsem ho chtěl zabít. No a tak, no asi. Trpaslík. Chodil furt s ogrem. A ten už bude asi mrtvej. No vidíš. Nebyl tam takový divný chlap, co přišel o ruku a měl rád dřevo? Nezodan? Jo. Asi jo. Nezodan je jeho nový jméno. Alespoň tak to říkali. Já se pamatuju jako Laurence. Nebo je to heslo, tam Brynal furt leží na zemi. No, dobře, to byly skvělý 3 odpovědi na otázky a já si myslím, že bych mohl domluvit klukům, že bychom vás vzali sebou. Někam do dálky, ano. A tamhle ty věci se sem blíží zas. Tak já jdu. Ne, počkej, nebude. Zaleze směrem dovnitř. Kluci, máme průšvih, běží sem. Víte, jak v dálce jenom se zablisknete jedno světlíčko. Podívám někde směrem, jaký je odhad. Okay. Odhad? Určitě to ještě alespoň minutu trvat bude. Rychle, teď nemá nikdy. Máš to tlačítko na levý straně. Máš tlačítko na levý straně? Nic se stalo. Sakra. Říkal nějaký heslo! Já vím, slyšel jsem to. Je to smrkví! Ne. Mrkev ne. Smrtí smrkví. Dobrý. Běžte z těch písmen teďkon. Já už jsem dávno dělal. Jo, ty jsi vlastně prý dobrý, tak to na pravý straně. Já se bojím s Fonzim. Šáneš na to na pravý straně? Aha. Ok, jakmile se dotkneš toho tlačítka na pravý straně, tak v tu chvíli začneš hnout. Začne ti žhnout pod rukou. A v tu samotnou chvíli, jak dáš ruku, tak vidíš, jak z toho samotného tlačítka se pomalinku šine oheň. A objeví se nad prostředkem tadyhle toho celého těch všech kláves.
zhmotňuje se tam a vidíte, že nabírá postavu člověka. Ohnivý člověk tam stojí a on se začíná točit směrem dokola. Hoďte tady v tu chvíli všichni na iniciativu. Ty vole! A pan si můžu jít za tebou! Chce žít ve dvoře! Já jsem si říkala, že mu ty dvě kalosa nebudou stačit, děcka. Andy, máš taky takový ten klasický feeling v tuhle chvíli? S ohnivýho muže? To to kostka mi nepřijde. Daj se. Malinko víc posunutý, jenom aby to bylo... Taky mě napadl tady ten dýbeček. A to ani nehrajou pořád. Cutie, dejme tě někam semdle. Jo, tam si společně hrajou. S Mistrálem, který se tam jel podívat. My jsme vibovali spolu. Tam. Tomerikán s Antonem. Já jsem tam u toho oltáře. Ty jsi u toho samotného oltáře. Já jsem tam byl u Brindova. Jo, takže vy si tady kučilujete. Já ležím. Uf. A tohle to? Objevilo přímo za tak jo, já čekal nějakýho úplně, víš, jakože... Já jsem čekal familiára, který řekne, nemáš heslo. Přesně. Co to řekne první kole? To Balrog úplně, no jdu si pro Gandalfa, kámo, jako. Ne, tady Gandalf není. Nevím si to rozdělat okay. Ragnarosem, no. Akorát v pěti. You are the novej mydlinka, kámo. Hele, věc. Ale tak věc, ježišmarja, máte minutu, chcete jít domů, víte o tom stejný prd, jako já aspoň něco dělám. 25 až 20? Nikdo? 20 až 15? Počkej, sorry, já jsem měl 21, pardon. 21, myslím. Jsem zaspal hrozivě, no takže jsem iniciativní, jak jsem zaspal. 20 až 15, nikdo? Nikdo? 15 až 10? 11. 11 taky. Takže, kdo z vás půjde dřív? Hodíme se, protože máme 2, 2, 2. Můžu já maximálně 3. Takže já dřív. Takže Brindal. A Antony. A vy dva, to amerikánský tým. 1. Já 8. 8, Tom. Ale dáš furt krytka. Kam jdeš, jo? Máš ty dvě chceš na taut? Rozebíhám se a myslím si, že jsem strašně rychlej. Posunuješ jako se, jaká je tvoje oprava u inteligence, nebo tvoje inteligence dohromady? 14. 14. Zvládneš se posunout o 15 stop dál, takže 45. Svěží. Takže o 9 polí prostě blíž k Antonimu. Mhm. A chtěl bych seslat Tašin tisivý smích. Takže začnu pískat nějakou úplně hrozně funky melodii na flétnu. A hoď mi tady prosím wisdom save proti 15. To je fail. Nice. Seš pro... Nemá smysl pro humor, tebe. Seš, všechno tomu, tomu Ragnarovi přijde strašně vtipný. Hrozně se směje. A je prone a nemůže stát, dokud se směje, což je 1 minuta 10 kol. Okay, a pokaždý, když stane damage, nebo na konci každého kola, tak může dělat další wisdom saving throw. A má advantage, pokud ten... Dokud je prone, tak se směje? Nebo se směje, on se směje furt. On totiž nemůže být prone. Víte, jak ten samotný oheň se jenom sune tím vzduchem a nemůže spadnout. Jo, takhle, že která ta kondice jako je prvotní. Mm-hmm. No asi, já si myslím, že smích asi není úplně kondice, že to je prostě... Jo, ten... smích si myslím, že bude u něj fungovat taky, takže se vidíte, jak ten oheň... se směje v tom vzduchu, jenom tam poletuje, točí se dokola, ale proun není. A není proun teda, no. Tak tím pádem to je asi tím úplně jedno, co se děje na si saving throw, tak se prostě směje. A kdykoliv dostane hit, tak on asi musí svoji akci na to používat taky. Ne, on má na konci každý kola má wisdom saving throw a pokud dostane damage, tak má wisdom saving throw s výhodou. Okay. A když to hodí, ale tak mu to skončí. Ale může používat normálně, i když se směje? Jo, já si myslím... Ne, incapacitated. Jo, incapacitovaný, to si taky myslím. Jak se směje, tak nemůže mluvit, jo. Přesně tak. Já si myslím, že jako incapacitated jsou část toho prounu, víš právě. Ne, on je jakože je... Jo, nemůže, nemá akce ani reakce, pokud se směje. Jo, přesně tak. Takže se směje. Dáj, insek. Je tam něco z charmed condition? Oh, ne. Okay. Takhle ještě, jestli má inteligenci pod 4, tak to pro ně nefunguje. Nemá. Nemá. Dívím se, má 5, přesně. Takže chápe ty fóry. Přesně. A točí se tam dokola tadyhle ta věc. Je to všechno vystrále. Je to kompletně. Teď je na tahu von a on v tu chvíli teda může házet záchranný hod. Na konci svýho kola. No, na konci svýho kola. Což je fail.
Takže se smíjí to páň tam nad váma a točí se dokola. Nejvtipnější táborák na světě. Okay. Brindale, jsi na téhle ty potom jen tady? Brindale tam furt leží na té zemi, ten meč a zkusí se jako zamyslet, samozřejmě jako nepřímo. Jo, kdybych tam u toho byl, tak něco dělám, že to je strašně daleko, nechci se mi hejbat, tak jestli ten svět něco udělá. Ten svět? Kdybys tam byl, přemýšlíš? No jako, no. Jako bez té námahy, víš, tam jasně, leží jako vytohá, jako nechci se hejbat, ale kdybych tam byl, tak něco udělám, víš, tak jako taková prvotní myšlenka. Vidíš, jak se před tebou začínají tvořit dveře. Ty podobně, jaký předtím využíval mistrál, ale tvoří se. Objeví se až v dalším kole, když ten svět bude reagovat. Nepřesunu se tam. Já to nemám čas. Stanu teda. Já jsem ležel. A... jdu. OK. Takže jdu... Raz, dva. 3, 4, 5, 6, asi 7. Asi mě, když jsem ležel. Jo, když jsi ležel, tak jo, to je... Jo, jako fakt jsem tam ležel jako vyčerpáním, takže... 3, 4 v tom případě. OK. Bonusovku žádnou. A jako akci do sebe... kopnu driák. Hloď do sebe driák. Na svoji divině. A mi to nepíše do kostky. Ne. Super. Jsi těžko na záchodě. 4-4. Nice, to jsou slušný čtyřky dneska. Ale takhle nikdy neházeli, kámo. Hodil 3. Musíš je taky zaštyrkat pořádně. Takže to je za 10. OK. Aha. Jestli je to všechno, Brindale? Anthony, jsi na tauty. Mhm. Kousek od tebe. No, vidím. OK. Slyším teda, že se směje, a nezdá se, že by jako dělal něco jiného, kromě toho, že se bude smát. Ne, ne, ne. Okay. Zřejmě zabrám do vtipu, který je vy, asi jenom vyhovali. Rozumím. Jak to může fungovat? Já chci... Velmi intenzivně chci myslet na to, že bych chtěl... našlapat slovo Nezodan na těch... OK. Jaká je tvoje inteligence? 18. 18. Mhm. V tu chvíli zřejmě vidíte, že postupně se začínají mačkat ty tlačítka na zemi. OK. Dvakrát z. Postupně. Jo. 8. Je jich 8, zvládneš všechny, vidíš, jak postupně se zmáčkne i to další, je to teda vlastně docela rychlý v těch 6 vteřinách. Aha. Zmáčkne se všechny, co chceš dělat? A zkusím ještě jednou na to domů. Na který? Na tu pravou. Na tu pravou. Zmáčkneš to pravý tlačítko a v tu chvíli tě to vsálo dovnitř. Dobrý. Vsálo tě to dovnitř a ty se objevuješ někde jinde. Asi to nechme pro... Tak já půjdu nebo... Můžeš asi jít. Čau. Ale jsem pro teď. To byl Antonio, tak to Amerikáne. Viděli jste, jak ho to vsál. Dost podobně, jako předtím vlastně vsála ta kravička, jak tohle toho vsál. Teď jsem na vyvýšený pozici, ne? viděl jsem, co se tam zmačkalo, nebo ne? Jo. To si dokázal vidět. Takže jsem viděl, co se tam prostě namačkalo. Mm-hmm. Viděl jsem, že Antony zmizel. Mm-hmm. A mám high ground proti němu. Mm-hmm. Je to lákavý, ale do chechtajícího se prostě ohnivýho elementála nechceš úplně mít. Je přátelský. Jo. Atmosféra. Nemůžeme si ho nechat. Ne. To by byl fakt ne. Tady bych uvažoval... Já se otočím, QT je vlastně úplně na druhé straně ještě. Můžeme nějaký spray dávit. Já se začnu přesouvat taky k tý... Taky... jakoby rozběhnu se směrem k té místnosti. Mhm. 5, jsem je 5. A zároveň během toho, co běžím, tak volám na Cutie. Cutie, pojď sem za námi, rychle! Slyšíš? A... Nesměl se to nese.
Když vidím, jak se tenhle týpek chechtá, tak ho jako opatrně obcházím. Nebo já bych mu dělal... Jo, ne, vlastně, já nebudu dělat žádnou akci. On bude malinko ve vzduchu, no. Jo. Takže já ho opatrně obcházím a jdu směrem k tomu oltáři, když jsem viděl, jak Anthony na něho zmizel. Mm-hmm. Raz, dva, tři, čtyři, dojdeš takhle k tomu oltáři, Anthony už tam není. Jo. A otočím se čelem na něj. Mm-hmm. A jo, já jsem teď použil akci. Akci na pohyb, no. Takže už nemůžu vyhlásit reakci na něj. Ne. Už použiju bonus akci. OK. No, tak v tom případě je to asi všechno. OK. Jo. Asi je to všechno? Je to všechno. Cute, jsi na tauti. Slyšíš to Morgana, jak na to je volá? Koukám teda, že to ještě nebojuje a rychle na Alfonze. Honem, Alfonzi, pojď, vezmeme tě ven! Alfonze zalezli už vevně. Zagra! Tak jako otřu slzu imaginární a snažím se vnímat, že jsem rychlá jako vítr a že už jsem u Toma. Tak hele. A běžím k Tomovi. OK, začnu se tam pomalinko objevovat dveře před tebou. Zatím se to je celý, já jsem nechtěla dveře, musím chtěla lítat za to. Můžeš letět. Jako v tu chvíli ten svět na to nereaguje, nestíhá reagovat na tu tvoji myšlenku. Já skočím šipku. Budeš furt stejně rychlá, jako tvoje myšlenky. Tak jo, tak já skáču šipku a skáču přes svoji akci. Počkej, chci jít za ostatníma. A já mám kolik? Já mám 30 feet speed, takže dvakrát. Ano, dvěděj jsem. Jo, a zmateně, kam šel, co máme dělat? A to je všechno, co udělal. Mhm. Mistrál, jsi na to? Tak já doběhnu na ty klávesy. Mm-hmm. A normálně tam, já to stihnu a zkusím tam nahopkat, prostě to jméno nezadám, prostě, jak když krátěš panáka. Jak takový ty klavíry v obchodě. 4, 6, je sem. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Nedostaneš se ani k zetku, ale si zmáčknu. Pohoda. A je to nějak vidět? Jako, že jo, zasunou se. A docela rychle a zase se vysunou. To zetko bude cart. Takže běžíš směrem k... No a jako svoji akci použiju dash a... To bylo i s dashem. To bylo i s dashem už? A okej. Okay. Jestli tak tím, jsem si dovolil. Tak ti dovolil si prostě korektně a každopádně já použiju inspiraci pro Tomerikána. Začnu ještě něco dopískávat, tak. Okej. Okay. Ať to nepřijde. Teď je na tahu ta věc. Věc na tahu má teda hod zase na konci svýho tahu. Kolik to je? 15. 15 to je fail. Yes! Je 12 na jeho straně. To je jak Monty Python, kámo, nejvtipnější vtip prostě. Přesně. Zabijácký vtip. Brindale, jsi na tahu ty. Brindale táho jenom asi jako podběhne. Což to asi tak vyjde, že dojdu nějak před ten oltář. 3, 4, 5, 6, jo. Tak, takže jako vlastně se rozlídnu jako kde sakra je, zase na co sáhl. A jako akci jediný, že vyhlásím reakci, že když začne na kohokoliv útočit, tak po ně půjdu. OK. Takže jako jsem jenom... Mhm, připravený, jakmile by se vrhal směrem k vám. Přesně. Jestli je to všechno, já si jenom na vteřinku poprosím, abyste odešli na Anthonyho tah. Mm-hmm. Z místnosti zavolejte mi ho, hned půjdete zpátky, jako je to. Jasně. Takhle jenom slovo. Slovo. Čau. Ten, co děláš? Jo, já se prejde domů. Takže máme hnedka za dveřma. Čekejte prakticky hned za dveřma, ať to nezdržujeme. Přesně, jenom slovo. Jenom slovo. Mhm, OK. Jakmile, jenom dosedně, ať si vidět. Jakmile si na to šáhnu, tak podobný pocit, jako když tě vtáhla ta samotná krabička od cirek. A vyskočíš z ní, no, přesně jistě. Tak a objevíš se v ulitě. V ulitě, kousek od tebe, tadyhle v tu chvíli, stojí paní Roslana, která tak jako na to kouká, protože zřejmě držá tu krabičku od cirek, která jako poskakuje, ta trpaslice, majitelka. Okay. Stojí proti tomu. Ja, vy už jste tady. Jo, tak tu krabičku. Tady je na stole. Jo. Držíš. Nesahejte na ní. Dali mi ji, abych ji držela. Rozumím. V pořádku. A... Okay, chceš s tou krabičkou něco dělat? Jenom ji položíš na stůl. Položím ji na stůl. Hlavně nepanika se, teď uvidíte něco hustýho. A zase ji otevřu, vrátím se. Zase ji otevřeš? OK, takže se vracíš, můžeš tady zůstat, jenom zavolej ostatní. Viděli jste Anthony, jak zmizel?
a zhruba po pěti vteřinách vy jste vlastně všichni stihli doběhnout k té věci. Tak v zatočení takovým švihu se Anthony objevuje na té chodbě, jako předtím by dopadá trošičku s těžkým pádem na tu samotnou chodbu. To bylo tvoje kolo. Dobrý, už vím, jak to funguje. Jestli je všechno, Anthony? Tome, jsi na tauti? Já jak tam stojím a vidím je všechny, tak já jsem viděl, že se to mačkaly ty klávesy sami. Viděl jsem, co se na nich mačkalo. Takže si asi zvládnu dát dohromady, mm-hmm. když vím, jak ta místnost funguje, jak se to jako přihodilo. To určitě. Takže asi řvu na všechny. Pojďte ke mně, chytněte se mě, vím, jak nás odsud dostat. A začnu myslet na ty... Mm-hmm. Viděl jsi, že už jsou tady v tu chvilku zmáčky N a E. Jo. A tím pádem vlastně, aby se to dokončilo, mm-hmm. a vyhlásím reakci. No promiň, ještě za, jestli to necháš dělat za bonusovou akci, chytnu Brindala za ruku. Mhm, to je v pohodě. A vyhlásím reakci, že jakmile se k nám všichni dostanou a chytnou se nás, tak jako reakci chci zmáčnout to tlačítko. Okej, okay, cool, jasně. A přemýšlíš na to, že se to pomalinku stlačuje. Jo. No vlastně se to zvládne stlačit, i jak na to začneš nemyslet, tak kolik máš inteligenci? Solidních 11, jako 11. Tady parťák. Tu chvíli dokážeš zmáčnout těch. Yes. Kecám, kromě posledního N. Jsou dan. Já u něj stojím někde, ne? Kousíček. Jo, no kousek vlastně všichni. No. Je to všechno teda? Je to všechno a mám připravenou tu reakci prostě. Jo, cutie? Chceš na tauty? Já úplně načiní na Anthony, pojďte s náma. No, ty budem já kruzí. A, no a jako jdu mu kousek naproti a jdu s, no. Kam jdeš? Ne, jako jdu za Tomem. Dozutomem, okay. Ale... Chytil za kabát. Zvládneš si ho takhle dotknout? Jo. Aniž by si zmášila tlačit. Ani si ho nedělá, netuším totiž, co mám dělat. OK, držíš se. Jestli je to všechno cutie, mistr, ale jsi na tahu? Můžeš? Dešuju, proběhnu přes N, doskočím na něj a... Doskakuješ na N? Aby, a tu chvíli se zvládnete všichni jakoby chytit. A to, a v ten moment prostě kejvnu na to má, chytnu ho za flíger. Mačkáš to? Anthony tam za tebou je, vidíš ho? Vidím ho. Jo, jo, vidíš ho. Jo, tak je to vesmír, prázdný. No ne, já jsem to právě jako, že jsme pod tou úrovní, že jo? Jako, ne, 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 vidíš ho. Vidím ho. Já jsem tam objevil na chodbě prostě. Okej. Okay. No tak v tom případě to nedělám a čekám. Čekáš, jsem vrátil okay. Se k tomu tak. Teď to mohlo být hodně špatný, ty vole. Vystrále, tady to byl tvůj tah. A teďko je na tahu ta věc, která na konci svýho tahu. 17. Tak už no, ale už mám jenom konec tahu. Je to konec tahu. Je to takhle zašlahejno. Proč se nesměješ? Okay. Jsi to ticho najednou. To bylo jo tak? Brindale, ty jsi na tauty? Držím reakci, ale... Držíš reakci, když se to přesunu. Nebudu úplně držit všichni za ruce. Co? Jde to zvlátit! Okay. Držte mě, mámo, drž mě. Uh-huh. Anthony, jsi na tauty? Tak já... Silou vůle se mm-hmm. chci přemístit tak, jak to půjde k ním. Run, you fools! I s akcí, i bez akce vlastně s tvojí myslí se zvládneš přesunout těsně k mistrálovi, jenom se ho čapneš. V tu chvíli to mrká. Šáhá na to. Cítíš žár z té ruky. Možná ještě z toho předchozího, když na to Anthony dvakrát čánu za sebou, tak hřeje celá tadyhle ta konstrukce před tebou. Nicméně v tu chvíli se všichni zamotáte dokola do té samotné krabice a... Vyskočíte do ulety. Uvnitř ulety, kde stojí paní Roslana. Jo, takhle. Rozumím. Jsem to říkal. A tady uděláme pauzičku. Jo. Hustý. Já jsem říkal, že budeme mít obývák, ale teďka to máme takovýho peta, takže... To je otázka, já se tam pak půjdu podívat znovu. Tak jo, děcka. Dáme si krátkou pauzičku, 25 minut, tak jak je to u nás tradičně. Pak se vrátíme k tomu, že jsme dokončili tenhle ten chaos v Klaxanově vilce. Jméno vám řeknu ještě potom, jak se to opravdu jmenovalo. Ragnaros. Nicméně, přesně, Klaxanův Ragnaros. Nicméně, my se teda uvidíme za chvilku, do té doby dejte si taky něco dobrý do kýdlu a papa. Uf. Sledujte novinky ze světa filmů, seriálu a komiksů. Máme pro vás zábavné fotky a Insta stories ze zákulisí. Na Instagramu stačí najít nerdfix.cz. A vítejte zpátky. Před pauzou jsme skončili, kdy věční duše byly v individuální klauzury Klaxana Blaze Gripa. A vlastně dokázali z Anthonyho dostat ten živel, který se nacházel, ten stín v téhle demisféře.
Následně jste se utkali se všemi stíny a nemrtvými a zjistili jste dokonce, jak se z té demisféry dostat. Nicméně při tom dostávání se odsud jste probudili strážce celé sféry. Nicméně i ten se začal smát vašemu, vaší skupině a vy jste tak dokázali utíct ještě předtím, než se vrátili hvězdy malinkatý a ten stín, který odletěl pryč po tom Amerikánově kouzle. Tady v tu chvíli se nacházíte všichni v ulitě, v hostinci u žalostního šneka. Před váma stojí paní trpaslice Rolrana a jenom kouká na tu krabičku, ze které jste všichni vyletěli. Pěkný. Jak jsme byli dlouho pryč? Chvilku. Minutu, dvě. Proč se díváte na ruce? Nemám tam nic. Prej se to dělá. Jste v pořádku? Ne, jsme rozsekaný dvě kafe, dva čaje, jedna, dva, tři, čtyři, pět piv, něco k jídlu a já poprosím ještě hromadu vody, mě je strašně zle. Jdu proto. Minus jedno pivo a plus ještě jedna káva a jeden čaj. Dobře. Jak řek? Vypadáte hrozně. My víme. Vám to ale dneska sluším, mimochodem. Děkuju. Bude sleva. Mám pro vás jednu skvělou knížku. Učím tě knížku, jak balit ženy. Okej. Okay. Se zájmem jako dobrodružství. Se podívá, taky jako jenom jaký flipneš prostě, jak prodáš ty stránky rychle. Žena není slepená. Staral jsem se o ní kvalitně. Děkuji. A předtím jí měl bydlinka. Žádná. A zdá se, že je nějaký jako problém v mém případě, že bych měl jako těch jako milenek málo. Já si myslím, že posledně to stálo jako málem zuby a takhle, takže myslím si, že No. Já jsem právě chtěl jenom říci, že možná se naučíte lepší taktiku. Už jste slyšel o Naze? Co kdybychom spíš probrali to, co se právě stalo? Jo, pardon. Podívej se na Brindala, ne úplně mimo. Teď má být na nejčaj, ten bude chvilku v pohodě. Jo. Ale chudák, Brindala si vážně tak strašně moc omlouvá. Tak za nic. Tak, všichni děláme, co můžeme. Jo. Je to tak. Jo, já taky jsem. Každopádně, tu krabičku, já bych jí schoval třeba do kousáčku, co si o to myslíte? To je radši. Super nápad. Nebo je to super nápad? Je to super nápad? Teď už je to jedno. No, nemůže z toho vylíct ta věc? To zpochybuju. Ta věc bude fungovat jako strážce té sféry. Já bych, asi nebudete mít ze mě radost, ale já bych spíš zvážil... Když se tam podívat ještě jednou. Jako proč? Já souhlasím. Byla tam ta knihovna. Byla tam ta knihovna a pak tam byl ještě nějaký ten kruh velký. A samozřejmě tam povídal? Ten krtek. Ten krtek ten byl světový. Byl krtek. No. Já vám chci říct, že jestli někdo má informace o Klaxanovi. No. Kompletní informace o Klaxanovi. No. Tak je to právě on. Kdo ten krtek na strážce? Ten krtek. Ten krtek. No jasně, že věděl. Krtek. Byl tam krtek, mluvil. Nebo já jsem slyšel, jak jsem s někým kutý povídal. Rozuměl jste mu taky tomu krtkovi jako moje slova, řeči? Záverně plynulé. Jo, no, tak, no právě. Dobrý kluk. Tak jutý ten jako ten pokecá zvířatama jak nic, že jo? Já nevím, jak to máte vy, že jo? Měli bychom se odpočinout a jí ho zachránit. Já si myslím, že... Jo. Nesouhlasím. Ale já bych se tam jako nevracel hned, já bych to možná třeba prodiskutoval jako třeba s tím modrým, já furt se pomínám tam, Zermenos, jasně, ten. Jo. Tak s tím bych to prodiskutoval prvé, protože nebylo tam úplně jako příjemný třeba. Takhle, podle mě. Určitě. On sám říkal, že jim to bude trvat ještě několik dní, než se vrátí. Ač my tam můžeme zjistit, kam, mohli jsme zjistit, kam Klaxan utek. To asi nezjistím. A kdybychom to zjistili, tak můžeme jít rovnou za ním. Čím víc času mu dáme na zdrhnutí, tím menší šance je, že ho najde. Amerikáne, já tě respektuju velice, ale můžeme zkusit třeba aspoň jednou aktivně nevyhrávat smrt, nebo nebezpečí, nebo cokoliv z toho. Je to divný, ale souhlas. Jako, já fakt to nemyslím vůbec zlé prostě. Vůbec to nemám vám za zlý, že tam jste hnedka zpátky, ale my jsme se teďka vrátili. Tady Brindal prostě dostal fakt jako přes držku. Ne, za stolik ne. Dostal tak, že to vypadalo, že skoro fakt dostal hodně, bych to nechtěl říct. No. A já si myslím, že bychom se měli jako třeba poradit s někým, kdo o tom třeba může vidět víc, jako jo. Vždyť jsme ještě chvilku zpátky, víc, co nějaká jako tady sféra je.
port, nějaký krabičky, že jo. Já se ani nenapadlo, že se může stát, pane bože, jinak se hnedka lítat zpátky znova. Ne. A já neříkám, že to máme jít hned. No, já říkám, tak... že si máme odpočinout a promyslet to a pak se tam vrhnout. Jenom říkám, že čekat, než se vrátí, Zermenos a Oremit, tak můžeme tu na ně čekat pekelně dlouho, než se vrátí. Vy s nima můžete mluvit. Na druhou stranu, pokud se nemýlím, teda, že Kenton, jestli po těchto věcech něco málo víš, asi víc než já. V té krabice máme prostě všechno, co nás zajímá a pravděpodobně s tím jako to nezmizí, ne? Nezmizí. Že to tam prostě můžeme, jako kápeš, my to můžeme mít v kapse schovaný. Jediný, v co doufám, je, že ten strážce by možná mohl vyřešit ty nemrtvý. Aby nevyřešili tu knihovnu. To je ono, knížky a papír nejsou úplně... Agresivita. To takhle, jako fakt zkusit třeba počkat klidně na to Orenida a na Zermena a prostě klidně jako deal, ale živý. Mě můžeš nepři... zkusit zítra poslat zprávu. Nebo? A oni tady ty mudroprdi, ty, jakmile se rozhodnou, že mají hotovo, tak jsou tady takhle. Nápoje a jídlo na stole v tu chvíli? Hezky. Já rovnou zaplatím celý dohromady, když jsem třeba odečíst sem přehled. 4 stříbrn. Nechám 5. Cukroč. Brinda, vytáhnu kapesníček. Máte tak špinavý obličník. Je krev, to je normální. Vypadá se hůř. Kutý? Všimli jste si někdy... No? Ne, no teď mě napadlo, že mě překvapuje, že jsi ještě neběžel zkontrolovat kůře. Po schodek nahoru. Animáku. Když jeho samozřejmě první otázka byla, jako jak dlouho byli pryč, pak zjistil 2 minuty, tak myslel na pivo, ale hnedka běží za kůře. Kůře tam je. Spící tadyhle v tu chvilku. A jak vrazíš do místnosti, tak zvedá svůj zobáček. Pípo, já mám pro tebe skvělý řešení. Ty a já budeme nejlepší přátelé, dobře? A domluvíme se jasně. Já vezmu také ten plášť, ve kterým jsi zabalená. A dám si tě do kapuce. A ty si tam drž a nikam nechoď. Když budeš chtít toho kadit, tak běž na rameno. A pak to pust dolů někam. Ale nekad si. Tak jo, tak opatrně vezmu Pípu vedle z toho pláště, ten vyndám, dám ho na sebe a potom Pípu vezmu a běž. Ten pohyb, který to zvíře dělá, jakože mu rozumíš, jakože konceptům, který předává skrz svůj pohyb, tak jo, je to jako kdyby tě uctívalo jako svou matku a poslouchá tě na slovo, alespoň v té verzi, jak toto zvíře zvládne nebo dokáže. A já si tam ten plášť vlastně jako lehce na hlavu, trošku se tam asi ještě připevním, klidně jako něčím se trošku lehce zapíchnu. A chci vlastně, aby mi vždycky jako takhle splýval ten plášť. A tady byly jako takový ty průduchy po těch stranách pláště, ale zároveň, aby ona vlastně byla takhle v té kupuli vždycky schovaná. Okay. Tak takhle s Pípou odcházím zpátky dolů a úplně nadšení. Všichni zdraví, všichni dobrý. Minuta ticha asi tam přesně. Všichni sedí, vydechávají. Ale fazole. Už jsem pomenoval slepici. Jak se jmenuje? Děkuju za optání. Jak se to jmenuje? Říkal jsem si, že by se mohla jmenovat... Já mám rád pivu. Že by se mohla jmenovat Pípa, Omeleta, Ničitel. Ničitel je hodně dobrý jméno. Čili jako všechny 3 ty jména? Jo, Pípa, Omeleta, Ničitel. Jako když mají ty lidi taky 2 jména, nebo 3. Budu jí říkat Pon. Ne, co, to už je, ne. Co třeba Pípa, Ničitel světů? Můžete taky říkat. Tak to je titul. To je super. Jsi Pípa. Nebo prostě Pípa. Nezár. To taky funguje. A kde to máš? Bude. Tak co děláme? Až dojím.
Spát, no. Do postele nahoru. Jo. To je. Každopádně z toho bude jednou dobrá storka, to až uslyší Jerry tohleto. Ten bude hotový. To je kurva Jerry. A ten člověk, který tady s náma seděl celý odpoledne a poslouchal tady historky. Jo. A dělá nám předsunutýho agenta, kdyby se vrátil Klaxan zpátky do té akademie. Už vím, dobrý. Teď, nikdy Proč na ně koukáš? Cutie? Proč na ně koukáš? Přemýšlíte si na ně něco divného? Nevím, ale jdu koukat s tebou. Co vám hrabe? Nevím. Je na něm něco jinak? Hoď na perception. 22. Naštvanější než obvykle. A pomlácenější. A pomlácenější. Fast. Jako nic výrazně jinýho. Víc se mračíte. A toho monokla jste taky neměl, ale... Sakra! Člověk nemůže to, až to na španě stane. Jdu spát rovnou! Ale pivo si beru. Ale vyrazím nahoru. Vycházíš v hospodě nahoře, už nikdo není tady v tu chvíli. Zvláštní. Na koho budeme koukat teď? No, to bylo jenom o něm. A co jsi na něm teda viděl? Hustý co? To je mega hust. Myslíš, že když se na to zeptám, že bude uražený? Já vůbec nevím, co s ním udělá. A to si musel všimnout, přece ne. Já právě nevím, jestli si to... Ale už společně... Viděl jste někdy někoho... No, je to divný, ale už společně trávíme docela dost času. No a... A žádnej z nich. No já vím, to je úplně totálně divný. My se o tom potom to probereme, až si to vyjasníme spolu. Tohle je dost intimní téma a my bychom to neradi... Víte, my jsme to nějak neradi předali nějak špatným způsobem, aby to bylo nepochopeno. A chápeme, že je to velmi citlivé téma, takže... Právě. My až si to vyjasníme spolu, tak pak se o to podělíme i s vámi. Pardon. Ale teď mě to trápí, cutie. A je mi to jako trochu líto, víš, vzhledem k tomu, jak... Bude to naše malé tajemství. Jo. No, každopádně, pane Anthony. Dneska to bylo opravdu ofu. Jo. Třeba měl mi to mydlinku. Vždycky na všechno šahal. A pak skoro umřel. Dobrý, tady je zase nalada jak někde, ty vole, na hřbitově. Já do sebe naklopím ten. Tak tady ještě můžete asi, já jdu nahoru. Není řeč moc. Tak do sebe kopnu ze zbytek toho čaje, trochu se jako zašklebím, hodím do sebe to kafe, což se zase není úplně lepší nějak před spaním a tak nějak jako vyrazím rychle prostě do toho pokoje našeho. Počkej, QT, ale ty máš takový ten deníček, ne? Kam si všechno píšeš? A kreslím. A kreslíš? No právě, ale fakt jako. Ukáž. Koukejte. Tady tenhle ten. Pamatujte, jak jsme tak dělali do severu. Ani jeden. Ani jeden z nich? Ani jeden z nich. Ani holky. Já vím, no. Potom, ježišmarja, jak jsme byli u toho bordelu, tam byly ty dva. Ani jeden. Taky nikdo. Ani jeden. To nebude náhoda. To není náhoda. Ne. Možná. S čím to může souviset? Já přemýšlím přece jenom, jako ptát se na to přímo by bylo asi dost troufalý. Ale co kdyby, tady je ten archív té kobaltové duše, ne? Třeba to nějaká nemoc. Možná bychom se tam mohli zajít podívat do těch knížek, jestli by tam o tom něco nevěděli. To bys měli vysvětlit sobě i jemu. Jo, ale napřed si to nastudujem, tak když zítra bude čas, tak se tam zajdem podívat. To je dobrý nápad, to je vážná záhada. Jo, to musíme zjistit. To je divný. Pan Enter nás kouká. Je. Proč nás kouká?
Ale těžký vás přeslechnout, to je jedna věc. Znáte to, my se občas ztratíme. Rozumím tomu. Přemýšlíte nad tím, jestli Brindal... jestli třeba náhodou nemá problém s dámama. Mně nenapadlo. Ne, taky ne. Ale možná ne. Jo. Je to možný, že to taky... Že by i tohle... Možná to má... Ono to spolu... No jasně! Ani kluci, ani holky! Jo! No! No tak ale to... No tak ale to musíme zítra do té knihovny. Viděl jste někde malýho hobita? Ne. Aha! No jo! No tak to je jasný, ale... No. Tak to je hustý. Vidíš, jak nám pan Anthony zase pomohl hezky? Zase věděl, zase věděl. Jo? Mazec. Tak to je fakt hustý. Tam to nebude náhoda. Tam prostě je souvislost. Uf, super. Dali toho cukru do toho piva? A mezi tím přijdu do toho pokoje, tam si tak nějak osložím všechny ty své hudební nástroje, ty už se utáhám tam někde vedle TT a lehnu si do té postele. Ty tlumičky. Rindala, spíš? A prostě takhle se jednou za čas zeptám, jako tok myšlenek nezastavitelný. A jednou za čas prostě přijde otázka, jestli na Brindala. Chci hodit. Rindala, jak mám přišel, tak umřel na první nejbližší posteli, prostě ze všem, co na sobě měl. Já mi jako jestli hodně je, že tě se nezbudí, nebo... Asi to prostě si zahrápal 15, no. Asi chrápu. Chrápu se. Nebo jako nechrápu, já spím statečně. Jo, tak... Stejně to zkouším jednou za čas. Je to marný. Tak jako každé to strop, prostě přemýšlíš prostě... Prindala spíš. Co bude to vynoří, tak by tam toho zmatrat se úplně... Všechno! Co je teda? Tam, jak jsme vevnitř v té ulici, tak není asi vidět ven, viď? Jenom tím vchodem takhle kousíček. Nemyslím jako vyloženě na ulici. Ne, jako to ne, to ne. Ten vchod dokonce z té ulici jako směrem dovnitř do hospody. Je to opačný roh, než je vchod. Okay. No, já vás na chvíli pustím, uvidíme se nahoře. Chcete mi aspoň říct, kam to bude? Jenom půjdu ven. Hele, tohle by nevyšlo, kdybych to zkusil já. Hned bych měl za zadkem někoho, jakože bych chtěl někdo skutý, on se ztratí. Takže. Jdu se pomodlit. Jdu s váma. Tak to nejdu. Děkuju, že jste mi to vymluvil. Není vůbec zač. No dobrá. Já ještě než odejdu, tak... A tady... Pan Anthony vypadá trošku smutně, tak to nějak rozveselej, to ty umíš. A jdu. Šla jsem modlit. Panáka? Ne, panáka. Určitě ne. Tak co... Taky asi ne, pardon. Nevím, co jste myslel, Kjuty. Já myslel... Takový to s těma medvědama. Co s ním? Jak se má, tak? Já nevím. Nemluvím s ním. Není to něco, co bych dokázal. Zkusil jsem to. Párkrát. Ale možná zkoušet to ve vypjatých situacích není úplně nejlepší řešení. Jednou to vyšlo, ale... Vy jste někdy mluvil o věcí, co... Spíš jsem jí zkusil ovládnout. Dá se to chápat jako další člověk, co je ve vás, nebo? Ne. Spíš... Víte, jak jste měl ty vize? Já tomu říkám sny. Sny, dobře. Je to jako, kdybyste měl sen. Ano, to je vlastně ono. Je to jako, když máte sen. A v tom snu se něco děje a vy to sledujete. To je všechno, co můžete dělat. Jenom sledovat, co se děje. Akorát, že vám se to děje doopravdy, protože vy potom někudy vážně chodíte. Jo. Až na to, že to není úplně sen. To je nebezpečné. Já nejsem vůbec na tyhle ty debaty. Ale v pořádku. Ale kdybyste se chtěl bavit třeba o tom, jak se dají pálit cihly, to by mě fakt hrozně zajímalo.
pálit cihly. Peci, bych to pokládal. Povídejte mi o tom. A tím to asi si můžem povídat. O cihlách, než mě Antony nemotlo. Tomé, ty zvládneš svůj modlitbu, jestli chceš něco jiného? Asi spíš to chci trochu specificky. Mm-hmm. Když vylezu ven, jako chci vyloženě vylézt z té hospody. Mm-hmm. Zároveň mě asi prší, pořád ještě jak pršel celý den. Jo, prší a docela fest vlastně. A bouří se? Ne, tadyhle tu chvíli neslyšíš hromy, blesky, nic. To nevadí. Půjdu na nějaký, zkusím najít nějaký jako vyvýšený místo, nějaký jako kopeček třeba uprostřed města. To město je dost na rovné ploše. To jsem si myslel, ale jestli tam není třeba nějaký prostě menší kopec v rámci toho města, jo, nějaký takový jako opuštěnější místo. Hoď na investigation. 16 plus nic. Po cestě na právě z tady toho centra, tak místo, kam by tě možná pustili, je Trojvěží. To je o kousíček vejš, než celá část města zbyla. Hmm. Nicméně potom u jedné části, co to je, východní část města, tak se dostaneš k uskupení čtyřech kamenných budov. Je to taková bašta ve městě a to je kousíček vyvýšený taky. Nicméně tam zřejmě vidíš docela velký počet vojáků, ať už je to královská garda, nebo ať už jsou to místní. Nicméně když procházíš okolo toho, tak kousek směrem na sever zase k tomu dalšímu, k tomu Trojvěží, je hřbitov. Uh-huh. A ten má malinko vyvýšený nějaký mauzoleum nebo něco podobného, co tam je. Tady v tu chvíli je otevřený. Tak když uvidím hřbitov, tak mi to přijde velmi poetické. Hru na ten hřbitov. Okay. To mauzoleum je na malým vyvýšeném kopci, jinak tam jsou drobné hrobečky rozmístěný vlastně po celém tom. Stoupnu si někam jakoby za to mauzoleum, abych nebyl přímo u nějakých hrobů. Uh-huh. A tak si tam kleknu a Korde, chtěl bych ti říct, že dneska si nám fakt jako hodně pomohl a ten tvůj zásah tvojí mocí nám dost možná zachránil kůži a ty mi takhle pomáháš a já ti tak jako děkuju a ale je to takový, že ty vždycky něco uděláš, já ti poděkuju, ať takový a proto bych ti teď chtěl jako poděkovat pořádně. A i když vlastně nevím, jestli to pro tebe něco bude znamenat. A vytáhnu z toho váčku s drahokamama nějaký asi malinký rubín nebo smaragd, něco takového. Položím to na nějaký místo, co tam najdu. Ber si hodnotu potom z toho svýho seznamu. A byť teda už nemám v podstatě žádný spell sloty, tak pozbírám ještě tu energii, co v sobě mám a pošlu do něj nějaký blesk, abych ho jakoby rozstřelil. Mhm, ok. A jak se rozpadne ten rubín, tak s tím se tomu zvedne a jde zpátky a jde spát. Okay. A ještě mi prosím řekni, kolik stojí malinký rubín. No, ty tam máš hodnotu těch různých kamenů, ne? 5, 10, 25. Ok. Můžeš si vybrat, který chceš, samozřejmě. Jo. Okay. Takže to je za mě vše. OK. Někdo další chce něco tvořit v průběhu večera? Asi jenom až dokecáme, tak půjdeme asi nahoru do pokoje. Já tam budu zůstat. Budu tam stát u dveří a budu mít svůj odpočinek a předtím dám ještě kuřetí jídlo, aby to mělo úplně... Pípa se tam zase. Na prsí. Potom, co se to Amerikán vrátí, ty hlídáš pokoj stále, QT, tak zhruba tak v jednu v noci, kdyby jsme to počítali normální čas, slyšíš kroky po schodech nahoru, rychlý, běh vlastně a bušení na vaše dveře. Otevřeš a tam vidíš Jerryho ve slamáku, celýho zboklýho, úplně totálně. Má jenom jednu svoji hůl, je v takovém zeleným velkým pláště, jinak vidíš ty hnusný zdrzavý vlasy, který tam takhle jako koukají spod toho samotného pláště. Omluvám se, Jarošim. Pan Klaxan zrovna vešel do akademie. Anthony, ten modrý, malej. Co on dělá? Mám ho jí hlídat? Tohle dobrodružství mě totálně baví, chci říct.
Super. Pojďte dál, chlapi. Ty, co se děje? Co se sype za svoje vodu? Kamarád, Zabek. Jo, Jerry. Říkal Klaxon jméno. Omlouvám se, že vás ručím takhle v noci, Spáně. Ale pan Klaxon zrovna vešel do akademie. Dobrá práce, Jerry, tak mu dám mu takhle zlaťák. Oh, yeah. Okay. Jenom v tu chvíli tak jako namachrovaně zandavá ten zlaťák, jako je to každodenní záležitost, ale vidíte, že jenom machruje. Jak se cítíte, hoši? Jerry. Možná se ubytuj někde v městě pro jistotu, ať nejseš, to no, víme, že tam je prostě. Ubytuj se někde, máš... Můžeš se ubytla tady s váma? S náma asi ne, ale zkuste, nebo víš co, tak tady si lehni, když, jo, můžeš. Oh, yeah. Když jsem dal ten plášť mokrej dál tam na zem, vedle něj postaví tu hůl. Po kolika hodinách spánku to třeba bylo jenom třeba? Po třech třeba. No, tak já mu tam třeba hodím jako nějaký kus prostě, já mu tam poštář, já budu žít na nějakém tom kavalci, že mu hodím, ať si to tam ustele. Ale jako sednu si a budu s ním chvilku povídat prostě, jakože ještě. Okay. Byl sám nebo? Byl sám. Odkud přišel jakože? Přešel, odtud jako chodil vždycky. Myslím, že to je ze západního vnějštva, východního vnějštva. Východního. Z východu, z východní části města, jasně. Na západ k nám. Okay. A jenom vešel a byl nějak jako, že se koukal, co se děje kolem, nebo... Jo, přišlo mi, že prostě se tam šel kouknout. A pak chvilku nevycházel. Dobrý, je nebezpečně, že se teďka vracel, takže to je tady dneska okay. To. Okej, okay, zvládnu. A vypadal nějak divně, nebo... Ne. Zlatý drakorozený. Jako vždycky jsem ho viděl. To v podobném stavu. Každopádně, mám novou historku, to až ti řeknu všechno. Jsem jedno ucho. No teď ne, teďka já se jdu vyspat, protože jsem mi to docela rozsepil. Nebude to hlídat spíš. Ne. Já tam jdu. Takhle v noci. Počkej, kam jdeš? Ne, to má. Hlídat to, jak řekl Brindal. To má. Jako hlídat ten dům. No jenom jestli nevíde. Nepůjdu tam, slibuju, že tam nevletím a nepokusím se ho spacifikovat. Počkej, v tom případě pojďme všichni. To ne. To ne. Všichni nebo nikdo. Jerry, jak to je velký u tebe? U mě? Dvě místnosti, jedna dole, jedna nahoře. Tak se můžeme vyspat tam. Budete spát u mě, můžete, jasně. Budeme vidět z okna, ne? To zní jako dobrý plán. Udělat. Ještě ten Jerry nezdál se, že jako keca, myslíte to fakt určitě? Já kde špím, což je perception. Insight. Tak jsem se snažila. Díky Uf, bohu. Plus 4, sleduj. Jak se přitočilo z tý 17 na 11 celkem? 11? Vypadá to, že mluví naprostou pravdu. Je vám věrný. Ten člověk by vám nelhal. Skvělý. Já si myslím, že to je dobrý nápad, Brinda. Já budu hlídat. Chtěl jsi hledat, teď se tam to přišel, tak aspoň minimálně víme. Jo. A můžu se vás jenom zeptat, jaký je teda jako plán. Ono jako jasně, můžeme tam jít hlídat, ale jako co budeme dělat, když se stane něco. Jakože... Co je to něco? No já nevím, jako jak budeme reagovat jako na co? Budeme tam hlídat, teďka on vyleze ven, budeme dělat co? Budeme jako se s ním jako, zase dát přes držku, nebo jako někomu? Vyleze ven, tak ho třeba sledovat, a když nevyleze ven, tak ho tam budeme zmlátit. Ráno, přesně. Pojďte s námi. Tak máme ho dostat, tak jak jinak, že jo? Přesně tak. Tak minimálně víme, že už tam není. A my žijem. Když někam půjde, tak... Takže... Teď se umíte znevětelný vy dva, ne? Tak to můžete chvilku za ním mít, ne? No, ne teď, ale... Já bych se docela jako vyspal, víš? Já vás pohlídám. Ale teď jo, teď se vyspíme, když má. Nejdeme tam jako sedět po zbytek noci a koukat nedočkavě z okna. Budeme držet hlídky, drželi jsme je vždycky, můžeme začít držet znova, zlenivěli jsme. No protože v hospodě běžně asi nemusíme si hlídat prdel, ne? Ano, a teď jsme ve městě, kde se pohybuje velký zlo. Jo, a proto nevyspalí, potom co se vrátíme totálně rozsekaný z nějaký debilní sféry, půjdeme naproti tomu zlu a půjdeme se do baráku, kde nás asi případně může klidně odhalit, protože ten týpek asi není úplně nějaký random moula prostě. Ale může zabít no, další lidi. Můžeme zabránit tomu, že zabije další lidi, který si tam dotáhne. Jinem se tam lehneme, to bude všechno, máme díky bohu bydlení přímo naproti. Takže teďka se během noci potáhne prostě kolem jeho akademie, se tam potáhne skupina 6 lidí. Ale uděláme to nenápadně. U mě se všichni vespíte. Jerry, děkujeme moc. Na zemi. Díky. Jako, ta nabídka je samozřejmě hrozně jako vřela, já se toho vážím. Nejde o to, že by se mi nechtělo spát u tebe, mě to je úplně jedno. Ale jako proč tam budeme lídat, jako co budeme lídat, to jako nedává smysl prostě, protože já úplně vidím zase vás, jak on vyjde ven a vám se najednou takhle prostě splašej kladivá pete prostě ven. A já vím, že to tak dopadne. A teď o to nám jde? Nám jde o toho dostat. My ho potřebujeme dostat, přesně tak.
Ale teď... To je ale úplně stejný jak s tím nezodaným, taky prostě musíte se nejdřív prostě, já nevím, vytrénovat, abyste dokázali se střelit prostě. A tady to je úplně stejný, si musíte se teďka vyspat, vyhodit se do pohody, abyste s ním vůbec tady dokázali co udělat, jako. Tam krát naběhnete, dostanete facku zleva, zprava, pojete na zem oba dva, jeden nebo druhý. Ne, vždycky prostě máš na to čas. No. Jako teďka se můžeme v klidu vyspat, přijde tam, nebude tam a uteče nám. Děli? Jo. Když jsi ho viděl předtím procházet? Když jsem ho viděl předtím procházet? Mm-hmm. Když? Těsně předtím, než jste tam šli vy? Těsně předtím. Dneska, včera ráno? Jasně, protože on vždycky ráno přijde tam a večer... Tak to většinou bývalo. A večer odchází. Většinou tak, ale v noci nepřecházel. A až teď, když jste přišli vy. Co? Ne, teď chtěl zjistit, co všechno jsme se bylo. Všechno. Moment. Všechno. Možná bude chtít tu věc, co jsme mu vzali. A možná půjde se ma zabije všechny nevinný, ne? Ku? Máš nějakou pánev, kterou se bráníš? Ne, mám tohle hůl. Tak dám Jerrymu jednu ze svých dvou dýk. Wow, pravá dýka. Cítím se ozbrojený jako prase. Uberu si Tohle je dobrodružství jako hovado. Yes! On byl doma. Doma? No, nevím, kde by byl. Kde byl doma? Já jsem si to napsal. Když jsme tam přišli, on tam měl nápis, že když tam není, tak je doma. On má doma. No, on má doma. Určitě má doma. Tak v tom případě můžeme spát, tady je pojeme k němu domů. Nebo tam. Brdel se natáhne. Vyšetřil případ. Tak takhle to chodí s paduchama. To Marikán už tu chvíli celý oblečenej, obě zbraně v ruce, prostě připravený vyrazit. Počkej, jak byl ten nápis? Jsem u sebe doma? Ježi, to je mezi... ošetřovnou původní ruky, průvodní ruky. Jo, ošetřovna průvodní ruky a putyka večerní srk. Jo. Tak. Je buď je tam, nebo tam. Hmm. Každý nezodan taky nemá takovýhle lísteček, kde zrovna je. Já si myslím, že hlavně jestli jsi tam šel jako podívat, co jsme mu vzali, nebo jestli tam třeba náhodou nejsme taky připravený. Jako... No ne, ale aspoň máme jako kde ho hledat. A no, jestli se takhle vracel pravidelně, tak... A u něj doma jsme ještě nebyli. A třeba nenapotřebně jsme si přečetli ten nápis na dveřích. Jo, to... Já si myslím, že on nebude úplně debilní, ale... Je mrtvej. Tak spíte teda. Já budu dát svůj pozor. Tohle zklamaně pustí ty zbraně. Opatrně. Jo. Okay, hustý. Taky se tam zabalí Jerry do svého pláštíku mokrýho, že jo? A jak tam, Jerry, tak já mu tam jako prostě, že tam, kámo, a prostě krabička, tam jsme prostě, kámo, prostě jsme se tou krabičkou úplně teleportovali úplně pryč. A tam jsme byli a tam, kámo, 20 ohnivých elementálů, tam prostě Anthony, ten byl takový cáklej a udělal úplně roztrh to a rána, že jo. A tady tu díku, kámo. Já to dopovím. A tady tou díkou jsem ho bodnul mezi oči a pak jsme šli za své. Hustý. Takže tu díku ochraňuji, kámo. Těším na to další dobrodružství. Teď spíme. Jo. Otočím se ke zdi a šlátu. Jo, pardon, jsem se smál, až jsem si vzpomněla toho elementála. Jo, ne, koukej na mě, já bez toho nějak nemůžu usnout. Já to věděl. Wow. Otočím svoji hlídku. To je existující fetiš mimochodem. Mám rád, když někdo sleduje. Koukám na něj intimní vzdálenosti. Nějakým způsobem dokážete usnout, dokážete si dlouze odpočinout tak, jak potřebujete. Nicméně Jerry celou noc nespí. Slyšíte ho se převalovat, vlastně kdykoliv se jenom zbudíte, tak po očku kouká na vás všechny, ten je nadšený, že s váma může trávit ten čas, tenhle ten člověk. Jakmile se zbudíte, tak on už prakticky stojí připravený v tom svém plášti, že jo, s díkou za pasem, s hůlkou. Jdeme, že jo, dobré ráno, omlouvám se, že jsem takhle už ráno to připravený, ale... Ano, my půjdeme. Jo, dobrodružství, čeká nás dneska. Snídaně dělá hrdinu, jen to řekněte. A ty bys měl jít domů. Co? Jsem dobrodruh, jako vy. Dostal jsem od vás misi a splnil jsem ji. Tak.
něco jako brácha? Hele, Jerry, poslouchej. Jak jsem ti říkal o těch elementálech, to bylo 20 elementálů. Včera jsem to říkal. Podívej se, kdybys tam byl ty, co bys tam dělal v tu chvíli? Dýka jako ty a hůl! Tak no a to by nemuselo úplně dobře dopadnout, víš? No jako to elementál, ten ti takhle sfoukne jak svíčku. Jo? To je... Prostě musíš postupně, musíš přemýšlet prostě a teďka tvojí prací jsou takovýhle jako operativní špionáži v týlu nepřítele. A u toho se na ně dramaticky podívám prostě úplně jako, aby těm slovům prostě úplně do... OK. Poslouchej. Drobný práce. Není drobných rolí prostě v žádný misi. Jo. A bež. Takže i to, že budeš sedět v tom baráku a koukat se tam, je hrozně důležitý. OK. A jak takže to pomohlo přesně tak? Dostaneš teďka jinou misi. Poslouchej. Jo, jsem připravený. Pověz. Hele, jak byly ty místa, ten jeho barák? Ošetřil na průvodné ruky a potyka večerní srk. Znám, strašný pajzl. Dobrý. Tak mezi tím je... Tvůj plán, jo? Půjdeš sednout do té putyky, mají tam nějaký lavice venku, kde můžeš sedět, nebo jenom ve venku? Ne, celý ten pajzl je docela podezřelý. Jo. Když tam půjdeš, seneš tam přes držku, nebo budeš v pohodě? Bojím se, že možná jo. Jak to? Tam přes den nikdo nechodí, no, aspoň mi to přišlo. No, máš dobrodružství. Hele, půjdeš tam sednout, dáš si pivo, jídlo jako vždycky, nebo jako vždycky, jako poprvý, ale jako to dělají lidi normálně, že tam chodí vždycky. Jasně. Jo, sedneš si tam, pak se půjdeš projít prostě jako by nic, na nějakou druhou stranu hospody, nebo tak chodit v těch místech. Kdyby se tam potkal, tak tady se potom večer sejdeme, připadně náš nám vědět. To je tvoje mise na dnešek. Cool. Jsem ready. Jako nikdy. Peníze máš, dej si pivo prostě. Relaxuj, buď nenápadnej, tu dýku vůbec s tebou netahej, ať si nemyslíš, že jsi nějaký tady... Jo, tu ti vrátím. Ne, tu si ne, to je tvoje dýka. Jo. Teď je tvoje. Dobře. Užívej ji dobře, ale důležitý je... Tak jo. Nech to buď, nechám si ji schovit, není vidět prostě, jo, nemusíš vypadat na... Takhle, to je hustý, do plášť. Tak, super. Zandavať. Jo! Výborný, zkus se nepořezat toho, já taky to s těma mečema moc neumím, ale ono to docela bolí, tím jsem zjistil už, jo. Tak. Jsem ready. Ale prostě, hele, zase, žádný zběsí reakce, žádný bitky. Ne. Vyhraje ten, kdo utek. Jo. Je lepší utíct a přežít, než být hrdina, ale mrtvej, protože... Jo, to je pravda. Jo, budu tam hlídkovat pro vás. OK. Věčný duše, hej! Odchází ven ze dveří. Tak mu dám jako mám pěstičku. Jo, pěstičky úplně, jo. Jsi dobrý. Jsem připravený. Tady večer. Přijdu. Tak. Odchází pryč. Je to dobrý kluk. Je to dobrý kluk. To je dobře, že jste mu to rozmluvil. Mě to vůbec nenapadlo. No, jako tam se fakt může stát cokoliv. Prostě tady do něj nikdo prostě foukne zlomýho jak větev. Prostě není o čem. Člověk se ani neuvědomí, jak je hrozně silný a odvážný jako my. Jako oproti... Tím bychom měli ochraňovat. Jo, Brindala se tam furt jako vrtá v denníčku svým. Co tam děláš? Je čaj. A co hledáš v tom denníku? To slovo, jak funguje ta jeho věc. Ránečko. Wow. Vyjde voda. Si pro vodu. Mhm. Paní Rolrana už tam pro vás má venku, ne teda v ulitě, ale připravenou snídani. Zvládnete si všichni rád vajíčka, bohužel. Myslí specialit. A mý vodičku. Považujeme prosím od dnějška, jako vždy pravidelnou akci, že krvím a napájím své kuře. Verme. Děkuju. Navždy, dokud neřeknu konec. Nebo dokud kuře přežije. Nej, potom co musím dělat. Takže dostaneš příště od Willow Vyspy záhlavec, tak to kuře možná odnes. No takže jaký je plán? Nasmídáme se a jdeme se podívat do školy? Jo. Brindele? Proč to mám rozhodnout já? Tak na tom plánu jsme se shodli prakticky v noci, že to akorát, že ho provedeme druhý den, ne? A nenaběhneme tam zběsile během noci. Jo? Teď to nebylo v plánu naběhnout, ale klidně. Já se jenom ujišťuju, že to stále platí. Já si měním kouzle. Mhm. Nice. To je chytrý, jo, já si taky. Jo. Jak tam studuje, tak nemůžeš studovat, jo. No, to nevypadá, že studuje, ale spíš takový, jako že si poutahuji některé šroubky na zbroji trochu jinak a povotáčím některé segmenty na zbroji. A... Okay. Přemýšlím, co ještě umím. Hmm.
Co ostatní? Mají to dobrý. Brinda, nezivejte, nemůžu se soustředit. Brinda! Půj! A co uděláš? Jo, takže... Teďka, když vlastně na to máme čas, tak prostě není problém teďka strávit půl hodiny, snažit přípravu kouzel, ale v noci vám přišel jako super nápad tam prostě se rozeběhnout. Já nechci už jako do toho nějak se jako rejpat, ale... Tak nerejpej modráku, nebo ti rejpne. Nemusím se soustředit, když mluvíte tak nahlas. Ne, vy klidně mluvte. Vážně, Brinda, tak stojím. Ty, to by taky je ducák. Čo je? Ne, děkuju. Brindal spasí. Brindal spasí dneska v pohodě. Jo. Jak nevinko. Aha. Tohle je standardní. Takový status. Tohle je dobrý ráno. Tohle je dobrý ráno. Pak se zejít jak pro koho? A třeba Jerry vypadal, že měl dobrý ráno. Ten si to užil. Hm? Pro Klaxana tohle nebude dobrý ráno. Jestli tam bude Klaxan. Tak technicky je mrtvý už dávno, to je jedno. A ne? Tomu do sebe naháže zbytky vajíček, ještě co měl na talíři. Vyklepe z housů. Tak jo, tak vyrazíme. Já už tam čekám spakovaný, opřený o ty futra. Já jsem dobrý. Mm-hmm. Já jsem se vyspal, já už jsem v pohodě. K tomu si pozbírá taky své věci a taky vyrazí ke dveřím. Opře se o druhý futro. Dobrý. Mr. American Security SRO. Připraven. Brno, takže sedí na posteli, dopí se jako ten čajík. Stejně si myslím, že to nebude, aby pak hledat tam u něj doma. No tak, když tak půjdeme k němu domů, no. Hm? Jo, jenom. Aby tady modrák měl jako plán celý výpravy. Prosím? Nevím, jestli věděl ty kroky, víš, že by to nebylo zkratkovitě. Ale to nedává smysl, jako já jsem s tím takhle naprosto v pohodě. Půjdeme k němu domů a zeptáme se, paní Klaxanová, může jít si ven hrát váš kuchyň? Ne, to je dobrý. To jsem chtěl říct včera tomu ohňovýmu typ to. Co to se jí podívat? Ne, já jsem docela bojím. Jenom tak vtip. Machroval. Vyrážíme! Prosím. Okay. Vydáte se teda k Akademii Bílého plamene. Mm-hmm. Vyjdete ven před hostinec. Pěti náměstí je rušný, tadyhle tu chvíli spoustu obchodníků. Svítá sluníčko a je pěkný den. Vlastně žádná mlha, jako byla včera, žádný déšť, to už je dávno pryč. Víte jenom některý mraky, jak se valí po obloze, ale drobný jenom. Procházíte městem, trvá to třeba dobrých 5-10 minut, než dojdete na místo, kde se původně nacházela Akademie Bílého plamene. Dojdete na to místo? Jakmile už přicházíme jako fakt spoza rohu a to, tak už chci být jako ve střehu. Okay. Chci hlídat, jestli... Všichni jste připraveni? Nikdo nekouká na mě. Hoď na perception v tu chvíli. 18. Ne, nepřijde ti, že by tam někdo byl tady v tu chvíli. No tak chci to nějak teďka držet celou dobu, tak mi vždycky řekni, tak se koukáš, jasně. Přicházíte k tomu místu, vidíte Jerryho dům naproti a vidíte i Akademii Bílého plamene. Nezmíněnou, furt ty vysoký okna nebo ty okna ve vyšším patře nebo ve výšce 2 metrů, ale vypadá opuštěně, prázdně, podobně jako když jste sem přišli poprvé. Mám zaklepat? Nevím, jsem hlavně. Okay. Připravuju si bubny, tahám si je dopředu a... Nápis na těch dveřích, jak přesně předtím zmínil Brindal, na těch vchodových. Ty otevřete i druhý, stále je tam platná iluze v těch dveřích, takže to vypadá, jako kdyby tam byla krásná třída. Nicméně, když projdete, jako když jste prošli vodní stěnou, tak tam je ta opuštěná třída. Mrtvoly, tak jak jste je zanechali, alespoň mrtvoly koster a mrtvoly zombí. Vypadá to beze změny. Já bych si chtěl teda asi detailně něco rozhlídnout, jestli je to fakt beze změny. Hoď na investigation. Můžu pomoct? Koukat s tím? Mhm, můžeš, hoď s výhodou teda. Já se podívám s váma, u ty knihovny a takhle. Investigation 15. Mhm. Co ti přijde rozhrabaný je místo, kde předtím QT našel krabici, ve které byla krabička od Cirek a knížka. Kouzelná. Jinak ti na té místnosti nepřijde nic zvláštního vlastně. Vypadá to, že hrabal tady, kde jsme něco vzali. Takže musí vědět, že to máme. To určitě ví. Teď už určitě. Takže to znamená, že ty krabičky už nebudeme líst, protože možná změnil heslo na odchod. To může, když tu krabičku máme my? Myslím si, že to není jediný způsob, do týdne, jak to do toho líst. Jako možná se ní člověk teleportoval, když odcházel, když nám utíkal. To nevím. No to já taky ne, ale šance je veliká. Kam jinam by se chtěl asi...
Já nevím, ale prostě jak když máš krabičku, již je kouzelná, my jsme byli vevnitř, pošli ven, tak to je prostě uzavřený prostor, ne? Ta krabička nemusí být to, aby to jako vysvětlil, ta krabička nemusí být to jediné místo, kudy, jako kudy se tam dá jít, jo? To je jako když máš třeba město a máš do něj teleportační kruh, který není tím kruhem, ale taky třeba po cestě, víš, nebo taky jiným kruhem a takhle. Je u té krabičky taky? Je to možný. Můžeme tak se pojem k němu domů zeptat. Já jsem bral. Já bych se ještě podíval možná do Jerryho domu, jestli náhodou tam třeba jako není týpek, jestli třeba jako o Jerrym neví, víš, jako že jestli ho tam nešel hledat, protože... Jo, takhle jako jestli... Já nevím, jak je chytrý, že jo, ten borec. Jestli si něčeho mohl všimnout, jo, jako pro jistotu. Furt je jako, furt je to mladý vidlák, nebo starý vidlák, já nevím, prostě vidlák, který jako se možná nemohl zbytečně do něčeho, co vůbec nechtěl, ale prostě... Víš, to nenápadně, to zase nevidíš, že do toho tam, tak tam. To znamená, že spolujete ty dva domy. Tady v téhle části se někdo asi moc nekouká, protože se bojí, že to stane přes trošku. Krom Jerry. Jste v té chudší části města obecně, jako obě dvě vnějštla, západní, východní, jsou prostě chudý části, drobný domky. Tak já se tam tak nějak jako pomalu vydám, koukám se kolem sebe a nejdu jako přímo, ale tak nějak se jako chvilku potloukám a pak tam k tomu domu zamířím. Hoď na perception, teda když vycházíš na ulici. 11. Tady v tu chvíli se tam pohybuje vlastně několik vozů, tady letějí chudinský části města. Vidíš, že tam jsou nějaký drobnější obchodníci, některý zemědělci možná to vypadá. Vidíš, že tam jsou nějaký přesně dělníci jako tesaři, truhláři. Možná sklenáři, těžko říct, zámečníci, ale takže je tam jako docela dost lidí. Jo, nepoznal by si, kdyby někdo vás jako 100% sledoval, když by byl třeba o 30 metrů dál. Nicméně projdeš kolem tady těch lidí, kteří se tam pohybujou a vidíš, že dveře do Jerryho domu jsou otevřen. Mm-hmm. Téměř do kořán a vevnitř se nesvítí, vypadá to vevnitř prázdně. Tak v tom, když toho všimnu, tak se otáčím tím dávím a jdu zpátky. Mm-hmm. No, tak dveře Jerryho baráku jsou do kořán. Tak, jasně zavřel, ne? Chci říct, vyběhl ven, došel za náma, strávil s náma celou noc a my jsme ho poslali někam úplně jinam teďkon. Jo, ale ono jako třeba podle mě zavírání dveří za sebou je něco jako přirozený reflex. Je? Jako, že člověk to dělá tak často, že prostě to udělá vždycky. No tak se nepodívat, ne? Tak se tam nepodívat, nebo... tak no, jsem tím chtěl říct. Případně ho radši půjdeme poslat někam do bezpečí, když se bude potoukat kolem toho jeho baráku, protože očividně o něm týpek možná něco tuší, když jsme se s ním vybavovali. Ale nebo než je sám. Jo, tak to je možný. Když jste se k tomu domů, tak kouknete dovnitř, jenom tak nakoukneš, hoď na perception. Je to 13. 13. Vypadá prázdně. Kromě jako nějaký drobný kuchyňky, která je tady v tom kuchyňskýho stolu. Jídelního, tak je to prakticky opuštěný dům. Víš tam některé jeho osobní předměty, což jsou většinou buď to sošky nebo nějaký památkový věci na hrdiny, jo, jako různý sošky mečíků a tak. Evidentně tím žije. Ale jinak vypadá prázdně ten dům celý. Má to nějaký víc patr? Jo, má to druhý patr, tak jsou tam schody do druhého patra, kde zřejmě bude ložnice nebo něco. Tak já si vezmu z ruky rapír a půjdu se udělat nahoru. Jdeš pomalinko po schodech nahoru. Co za tebou? Kreju ti záda. Nakoukneš do horního patra, přes zábradlíčko, tam vidíš postel, rozestlanou, neustlanou, ale prázdno. Jo. Jeden šatník, otevřený tadyhle v tu chvíli do kořán, ale když tam nakoukneš, tak taky jenom rozházený oblečení. Tak sejdu dolů. Ten dům je prázdný. Možná ho tady hledal, možná prostě utek fakt ve spěchu. Ale ty dveře jsou fakt divný, jako že nechá rozdělanou postel, jo. Kdo stále postel, jako každý den, jo. Nelžeme se. Vojně musíš každý den, jak jsi dostal CRS a kolečka navíc. Moje sestra to dělávala. Máš o hodně koleček víc tím vádem, viď, asi Brindala. Tak od dobej to, já myslím, že jak to nedělám, ale... Ono stačilo jednou neustlat a hnedkáš o kolečko navíc, že jo, ono se to nezdá. To je jasná. Já byl poctivý, no. No, nepochybuji o tom. Každopádně. Fakt, co je? Jo, my ti věříme, že jsi měl maximálně o pár koleček víc. Vyhnáte prdele zase. Ne. Prdele, z tebe v životě ne. Nikdy. A tak nějak teda jdu asi ven z toho domu prostě. Ale furt tak jako asi koukám podezřívavě. Okej, nepřijde ti zatím něco s tím hodem, co jsme nějak. Když budeme jenom vycházet, tak si zkusit ty dveře jako zavřít, ale ne, aby jako zaklapla nějaká západka a pustit je.
Mm-hmm. Si otevřou sami nebo ne? Otvírej se, lehce. Ale evidentně on je prostě rozrazil, ale tak to vypadá podle všeho. Mohl by za ten zlaťák výstupil a možná zaplatit nějakému tesaře, tím to spraví, co? Brindlok. Zase vyřešil záhadu. Otevřených dveří tentokrát píšu. Budu jenom vyprávět svým dět. Nebo Jerrymu. Jo, vyprávět Jerrymu, že nejvíc si o dveře, ať si nechá spravit, jo. No. Bude storka spolu naučení dokonce tentokrát. Jo, si jo. To je každopádně teďka to. Nechceme ještě mudro prdnu třeba zavolat, pro jistotu, než tam vlítnem. Třeba jsou zase si zpátky. Nebo furt musím dojít do té magické jejich části. Furt říkali, že tam někdo se o nás někdo postará, ne? Že budeme něco potřebovat. No a my teda nechceme jít se podívat, že k němu domů, jestli ho najdem? Ne, můžeme, ale modrák má furt jako problém, že to může být nebezpečné. Ne, tak jako hledám veškeré jako věci, aby jsme jako došli k tomu, že to nebezpečné není. Ne, jako s tím nemám problém, jako jít tam teďka, když jsme jako vyspaný, v pohodě. Tam jako jít můžem, spíš jako mě dej o to, aby jako, když tam Jerry hlídkuje, tak aby taky dostal přes držku a měl někde jako kvůli něčemu, jo, jako zbyt... Já chápu, že je zbytečně nadšený a jako, že to je takový hodně aktivní blbec, jo, prostě. Ale to nemyslí špatně, je to dobrý kluk. No víte, jasně, tak jsme začínali všichni. No tak tam jdem, Jerry ho pošlem zpátky. A my se zajdem podívat domů a pozdravit paní Klaxanovou. Mhm. Ne, můžeš jít hrát. Teď mi to úplně došlo. Hm. Víš, co je potom o barák vedle ještě? Až mu dáme na budku, tak zajdem počilovat. Tak, to je do lázní. A tom zrychlí. Do lázní. To jsou jako lázně hnedka vedle jeho baráku. Ne, vedle tý ošetřovny. Wow. Vedle jaký ošetřovny? Kraje vedle. I ten barák je mezi... Jo, takže ten barák je mezi... Takže jasně, že vedle baráku je ošetřovna, vedle toho jsou lázně. Máš... Z jakýho to je směru? Máš ošetřovnu, pak máš ten jeho barák a pak máš tu škaredou putiku a pak tam jsou lázně. A teď nevím, jestli to je takhle, nebo takhle. Chápeš? Ten si umí vrat lokalitu. Když tam byl, že máš jako fakt ta... dobrou putiku, ta fakt špatnou putiku a hezký lázně, ale... Tak uchy je vydělávají, že taky. Fakt. Žádný speciální služby navíc neposkytujou. No to spíš nemyslím, ale jako... A mají tam to Bogán, on furt na něj chtěl, takže to jde to Bogán! No tak to doufám, že jste šli. Ne. Ne, Brindel nechtěl jít se mnou. Takže to dělal. A proč tam teda vůbec šli? Měli tam masérku. No ale tak po ní jste asi nejeli, ne? Byla ta ovka. Já jsem tam šel jenom kvůli vodě. Když se hezky prohřál, hezky jako se odpočinul. Zaskočil tam traveler, pokecali jsme, dali jsme si kokosy, drinky. Kokosy. Traveler. Blázních. Ty kokos. Tak to musela být paráda. To bylo super. Jo? Já jsem ho rád viděl. On se na něm zjevil, pak někam takhle sáhnul, že nikde na jihu. Vytáh kokosy asi od někde od tam od vás. Jo, hm. Od nás asi ne, ale on někde kousek asi no. Nevím, kde se to vzal, ale byli dobrý. Ne. A stejně to ani zdaleka není ta nejdivnější věc, kterou jsem slyšel. To je normální, ne? Dobrý. To na to, že jsi to Amerikan koupal, že jo? Že jo? Byl opatrnej, nenamočil si vous, to hlídal fakt dobře. Tak to se snad ani nepočítá jako koupel, pane Tomá. Co? Se to snad ani nemůže počítat jako koupel, ne? To se rozhodně počítal jako koupel. Na půl roku vystará. Chci říct, vousy dělají skoro 40% vaší hmotnosti, takže... Pojďme neřešit takové citlivé téma, kterým by to mohlo být nepříjemné. Hmm. Komu? A pojďme dál. Okay. Jdete teda směrem k večernímu strku a k ošetřovně a tak dále. Procházíte tím městem, je rušný. Jo, je to prostě jedno z největších měst, alespoň v jižnější části království, dokonce největší. Asi největší, co jste kdy byli, kdo jste nebyli v Rexcentru. Manažerijsky některé města jsou podobně velký. Nicméně dojdete k kolem ošetřovny průvodní roky, kolem těch samotných lázniček, příjemného posezení, až k večernímu strku, k té hospůdce. Vidíte, že tam mezi nimi je skutečně nějaký domek. A mezi večerním strkem teda a tou ošetřovnou je domek, který má zadělaný všechny okenice zvenku, dřevama. Víte, že je tam tak jako vtěsnaný, hodně úzce. Stejně tak má zadělaný i dveře. A vedle, jak je ten hospůdka večerní strk, tak před tou hospůdkou zrovna sedí Jerry na takové stoličce, popíjí pivečko nebo něco podobného a vypráví se tam s nějakým trpaslíkem. Nicméně ten trpaslík má vohořelou půlku obličeje, takže má fousy jenom na jedné půlce a vlasy taky. A víte, že tady má jako různý ty skvrny od popálením a podobné věci. A Jerry tam do něj zrovna něco hustí, úplně šílený. Jo. No a oni pak bojovali proti elementálovi, jo? Nevěřím, nevěřím vůbec nic. Povídám ti, hej, to jsou oni, podívej!
V tu chvíli přicházíte vy. Takhle ten trpaslík si tam sedí. Pro mě si půlku bousů. Dobrej. Co se stalo, kámo? Trošku plamene, trošku fojeru. Sem tam se dostane, když člověk zachází s čím nemá. S ohněm. My jsme slyšeli asi, co říkal Jerry, ne? Jo, jenom tak jste zaslechli ten konec toho rozhovoru. Hele, tenhle mě nezajímá. Jerry, co to mělo zakrývat? Jo? Jenom tak jsem si tady povídal s panem Clivem. No, my jsme slyšeli, co si povídal. O tom se nesmí mluvit. Co se děje? Pardon, to jsem nevěděl. Omlouvám se. Jestli jsem vám nějak uškodil... Já mi to jedno, jde o tvůj život. Můžu vám vrátit peníze, díku, všechno. Ne. Jde o tvůj život. Proč? Kdo to je? Pan Clive? Jsem Clive Benz. Úplně ignoruji, že tam někdo je, já mluví úplně, já ukazuju. Majitel večerního strku tady. Jo. Co když by to... s náma problém? Nebo někomu, co si teďka vyprávěl, prostě... Vypadá jako hodný člověk. Nikdy nikdo nevypadá jako hodný člověk. Brindal taky vypadá jako hodný člověk a je to strašný rapor. Já jsem hodný člověk, zkrátka. Jo, to víš, jo. No to je jinak, oni právě všichni vypadá jako hodný člověk. A pak nejsou. To je ten problém. Dobrá. Ale v klidu prostě, jako... Hele. Omlouvám se, udělal jsem chybu, už to víckrát neudělám. Ale je to jen kvůli tobě, chápeš? Nám je to fakt jedno, my si poradíme ze všem. Dobrá, jestli to nevadí vám, já si dám pozor na jazyk. To. Pane Clive, jakože jsem nic neřekl. Jo, jasně. Je mi to fuk. Děkujem. No, takových tu bylo. Jistě. Hrdinu. Já během tady toho si začnu přesouvat k tomu domu. To je hned vedle vlastně, no, zaveděnej celý. Tak jako ouškem. Posloucháš hoď na Perception. Kdo tam bydlí tady vedle vás, pane Clive? Jako už nějakou dobu někdo. Jo. Jo, bydlel tam takový zlatý drakorozený. Taky of. Vypadal jako dobrodruh, něco takovýho. Zlatý, jo. Jo, zlatý. Bych tady čekal spíš třeba zelenýho zrovna. Já nevím, já se těch dracích nevyznám od té doby, co se všichni sem přesunuli z drakony, jestli jich tady motá nějak moc. Jo, a tady ten byl, to byl dobrý chlap, nebo co to bylo zač, ta týpka? Nějaký čáry fuk, čověče. Nemám ponětí, co dělal přesně. Říkali něco, že vede nějakou akademii, možná. Učil fakany. A neviděl jsi toho někdy teďka poslední dobou? Nelikon, podle mě, to už je pár roků, co tu byl. Už takhle. No. Tady se nikdo nevyskytuje v tom domě, aspoň co já vím. Ne, fakt? Co já vím? Ne, že tady on známý mu dlužil peníze, tak opravdu jsme ho šli hledat, takže to... Hele, co vás tak změří? Já vůbec nekoukám, já si během to už je měřím, jen ten barák zkoumám, jako jestli tamhle s horem, dolem, někde to rozbít okno. Všechno je zabedněný tady v tu chvíli prknama, že jo, celý ten... Je vícepatrovej nebo? Je vícepatrovej, dvoupatrovej. Okay. Ameriká tam. Kolik na Perception? Kámo, slyším jenom modráka, jak půjde něco mele, takže neslyším vůbec nic. Hele, kolik kámošovi dlužil? Hele, třeba 800 zlatých právě. Ujajá. Nechci tady nic říkat, ale vypadáte jako fajn lidi. A my tady provozujeme určitý službičky, jo? Kdybyste chtěli, můžeme to z toho cejpka vyvlátit. No to já se právě bojím, že on tam je tak jednoduchý, jo? Nebo já se neposílal nás, že jo? Jo, vy jste taky vymlaceči. Nechci vám líst do biznesu, ne, jo? Ne, to mi právě nechcem líst vám do biznesu. Jasně, no to já si myslím. Můžu si dát jedno pivo tady u vás, ještě tak jo? Ještě teda nemám otevřeno, kvůli čemu jsem narazil, ale... Ale tak, jestli tak už je naražený, tak se to asi nekazí, ne? To je jasný. Vydržte vteřinku. Jo. Zajde dovnitř. Říkám to jeho jméno. Clive. Clive. Mhm, alespoň tak se představil. Vteřin, co se vrátí po 10 vteřinách. Všichni si zkoumáte ten dům. Vypadá fakt spustle. Jsou tam pavučiny na některých místech. Vypadá neudržovaně, prostě fakt jako kdyby 2 roky nebyl používaný. To by mě zajímalo, ty lázně, to je tady čí vůbec, jak jsou? Přijde Clive. Lázničky? Já ti ani nevím, komu patří, podle mě jsou provozaný městem asi. Že v takový díře? No to je tady všechno takhle vedle, že jo. Ošetřovna, lázničky, myslím, že tam je nějaký chrám pak zatím. Možná kaple, já nevím, nejsem věřící. Já bych právě nečekal takhle takovou pěknou hospodu vedle kaple, že jo, jako to není úplně běžný. Ta tu byla dřív než ty věci. Jo, takhle, takže dřív hospoda pak, no, jako no samozřejmě asi se dřív lilo než modlilo, že, jako tak, konců. Tak. To... Ale říkáte, že byste to z něj dokázal vymlátit, to znamená, že vy víte, kde teď je? To nevím, no já vůbec. Mám na to lidi, když tak. Takže máte sehnal nějakou... bych vám lidi, pokud byste měli takovýhle zájem o takovýhle služby. Možná bych vám domluvil schůzku, jestli určitě někým, ne, určitě kdo tyhle ne. Věci jako zařizuje. To je asi v pohodě, Brindel se kasnává ten batoh, furt kouká na ten barák, co tak měří, tak na toho Jerryho, tak bouchne ten batoh.
Podrž to. Vytáhne páčidlo. Jdu si otevřít. Life pozoruje s tou půlkovou sůl. A jdu tam si najít okno nebo dveře dole, co vypadá to, aby se tam dělat díl. Dveře vypadají nejvíc křehce. Tak jdu. Já do něco, jako, něco do nich hustím furt prostě. Tom tam jde s brindelem a krému záda, kdyby náhodou prostě něco přišlo, tak když mám v ruce jenom páčidlo, tak... Hoď na sílu. Jak vyrváváš tadyhle ty věci. 19 na kostce. Jo, svobodně zvládneš tam několik těch prken odervat, ty jsou přidělány pár hřebíkama, že zvládneš odendat jak nic a otevřeš dveře i do toho, do té samotné budovy. Vyvalí se starý smrad, jako nějaký možná schnilý dřevo, něco takového, ale když tam vejdeš, tak je to jenom pár prken. Nechci vejít první, co mě hnedka zajímá, že když se to otevře, chci se podívat na zem, jestli tam je prach. Jestli tam je čára od těch dveří. Hoď na perception. Jestli tam jsou kroky nějaký, to je první, co jako chci zkontrolovat. No, perception 12. Nula. Kroky nula, pohyb dveří nula. Až jako to, co si udělal vlastně ty. Je stoprocentně nový. Jo. Půjde tak jako pozoruju. Tak tady asi dlouho nebyl. A zase tak jdu jako pomalu jako pospátku, furt si pokusuju ten barák, kde se k Jerimu. Jsem zažádal toho batohu, hned podrž to. Schovej to tam a hlídej. Tam zandavá. Yes, pane Brindal. Yes, pane Brindal. Všechno udělám. Jak Brindal mizí ve dveřích, tak jenom se ujde jaký drobný prostě jako malý tornádo a Brindal zmizí v neviditelnosti. Což neviditelný. Z toho ničeho, co víte, se ozve. Podráku! Sakra! A jdeš dovnitř? Asi meč a tak nějak jenom čekám, co. Ten dům je úplně... vypucovaný, jakože nic tam není. Mm-hmm. Je tam, jak říkám, několik prken na zemi, je tam rozpadlá židle na zemi, nevidíš tam vlastně kromě toho nic jiného. Všechno, co tady bylo, jestli tam měl nějaký nábytek kuchyňský, jídelní stůl, podobně, jak je to vždycky ve spodních patrech, tady dle těch domů, tak vůbec nic tady není. To je naprosto všechno vypucované. Okej. Okay. Tak já se povídu ke dveřím. Čekáte venku, nebo jde někdo se mnou? Já jdu s tebou. Dole to je čistý, jdu se podívat nahoru, jo, když tak řeknu. Mm-hmm. A tak nějak čekám, dokud jako jsem byl nějak jako v takový jako reakční vzdálenosti a okay. Asi popojdu a začnu tam jako zase. Vyjdeš do horního patra, všichni slyšíte jenom kroky Brindala, jak jde nahoru. Tam je postel, má upadlý obě dvě přední nohy, takže je tak jako směrem dolů. Vypadá to, že spíš jako možná časem, nebo možná když tady takhle byla, tak prostě ji tady nechali, že ji nechtěli spravovat. Nicméně vedle je noční stolek, taky má vypadlý dvířka, ty otvírací takhle. A na něm je fotka, no fotka, obrázek kreslený. Něco jako fotka vlastně. A tam jasně poznáváš Klaxana samotného v tom v té drakorozené podobě s dalším drakorozením, který vypadá evidentně starší. Mm-hmm. Jo, jsou si dost podobný, dva draci na obrázku. Jasně. Ale ten druhý je starší, prostě má šedivější vous i vlasy. Jo. Jinak nic jiného. Jinak nic jiného. Kroče to dál? Tam jedna místnost s tady tou ložnicí. Dvě jednoduché místnosti, obě dvě prázdné vlastně ve směs. Ale nic tu moc není. A teď za dole? Je to fakt prázdný, jako prostě tam nic není. To není nic, Brindo. Vezmu tu fotku. Obrázek, dejme to. Portrét. Portrét, děkuju. Kouknu, jestli není to z druhé strany? Koukneš z druhé strany, ne. Ne? Je tam nějaká parafa nějakýho... umělce. Umělce? Je tam nějaký háčko nakreslený. Mám tu jeho portrét. Čí? Klaxana. No, myslím, že jsme viděli poměrně jasně, by měl vypadat. Tam s někým jiným. Aha. Tak jako sejdu dolů a takhle to tam strčím skrz ty schody, aby to někdo tam chytnul. Je to neviditelný stále. Je to neviditelné, právě, když to držíte. To mi nedochází samozřejmě. Tady, nemůžete tak někdo vzít, sakra. Ne, ale puste to, prosím vás. S tím? Tink, dopadne to na zem. Nebo ty to chytíš ve vzduchu. Poznávám toho druhého drakorozeného třeba. No. Člověče jsem neviděl. A jediný, co chci podívat, jenom pod tu postel, nebo kolem té postele, protože samozřejmě takovýhle věci neupadnou, jen tak s tím jako nehejbal. 14. Prostě ti přijde, že buď to nahryzali nějaký červy, nebo nějaký krysy, nebo něco. Tak opravdu jako zub času to vyřizalo. Tak no. Tak tady připomíná ti ten portrét jako dva Klaxany, jednoho mladšího, jednoho staršího prostě. To asi nejblíž tomu popisu. Ale nahoře nic, měla postel, rozpadlý nějaký to.
skřínky, jde všechno. Já ta fotka tady zůstala. No. Můj tip je, že to je otec. Vypadají všichni stejně. Všichni ne, bezlenka byl růžovej. Poznáváte toho umělce no, třeba? To já jsem furt venku. Já furt vykládám si s tím hospodským. No a tak. Kdybyste potřebovali pár tvrdých pěstí. Jak říkám. Jsme schopni zařídit. Udělám vám schůzku s někým, jo? Prostě domluvíte se. Vypadáte jako fajn lidi takhle pod pohledu. Co takhle v Rec Centru? Znáte tam někoho takhle? V Rec Centru? Hmm. Pojď na Persuasion. 10. Actually, plus 10, 20. Mm-hmm. Tak něco by se možná dalo dohodnout. Jo, není to možná úplně přímá cesta ode mě, ale... Kdybych potřeboval někoho třeba někde v Rec Centru na něco zeptat, tak... O koho jde? No tak jako kdybych třeba, abych měl jako kam mít, kde začít, jo? Kdybych třeba se dostal na Rec Centra, že jo, známe to. Můžeme zkusit. Tak případně třeba do jaký hospody zajít jako první, jako, že kdo mě posílá třeba nějaký takový... Přijďte sem za mnou a zkusíme to nějak dohodnout. Dobrý, tak když jdete s dostatečným obnosem, tak se dá dohodnout všechno. Kolik je taky obnos třeba, jakože, o jakých se vají... Nebo toho, jakou informaci vám jde? No, co pak ještě, tak se nevím. Bodnout? Ne, fakt je čistě jenom od toho, že bychom byl třeba v Rec Centru a jenom se tam třeba jako s někým potkat prostě, aby jako jsme... Jste chtěli člověka v Rec Centru? Třeba, no. Optám se, jak to číselně může fungovat tady ty věci. Nechám mu tam zlaťáček. Služebník. A nebyli jsme v tom baráku nikdy v životě tady. Je mi to jasný, nic jsem neviděl. Jenom prostě se muselo hodlí otevřít, přišel tady nějaký obejda, že jo, promiň, Jerry. Dal si pivo. Jo? Ne, úplně v pohodě. Se mnou problém není. Vítr. Vytřískal dveře. Teda ne jako vítr, ale jako no, jiný jasný. Vítr, že jo. No, v klidu. Zlaťáček zařídí všechno. To občas nakecá víc ten zlaťák, že jo, dokonce. Je to než tak. Který lidi. To je řeč, který já rozumím. Oni tomu rozumí každý, on to je univerzální řeč. Je to docela taková univerzální řeč. Než, já půjdu počkat na kamarády, my se asi zdekujeme. Jasně. Cházím dolů asi. No. Co se jde to všichni? Tak co? Pak nic není. Já jsem mezi tím přemýšlel. A vymyslel jsem jednu takovou věc. Že může mít sklep, to je dobrý nápad. A kouknu se, jestli tam něco patří dveře, než něco to řekne. Ale on je neviditelný, takže asi nevím, že odešel. Nevíš, jo. Ne, můžeš vyprávit všude. Takže Brindele, vlastně všichni. Napadlo mě, když jsme se vrátili tam do tého akademie, tak on očividně hledal tu krabičku a ty věci, co jsme vzali. My máme ty věci, co jsme vzali. A on je chce. Co kdybychom mu řekli, že je máme, ať si plně přijde? Proč bychom mu to říkali? Aby jsi přišel. Jsme si jistí, že chceme přišel? No, chceme ho zbít. Jenže co, když přijde s Nezodanem? Nebo s někým jiným, ještě horším. S drakem. Tady počkala mu droprdy a teda se neexistuje. No tak jo, no. Není to špatná myšlenka, ale vlastně velmi nebezpečná. Ale měli bychom všechny na jednom místě. Kdybychom udělali armádu, skupina kouzelníků proti ním! Myslím, že by to bylo tak jednoduchý, tak už to tady Kerberosové už jako dávno udělali, si myslím, ale to toho nechci. To byl totiž nečekaný útok, to co se stalo. Ale to je fakt o to, že samozřejmě, my kdybychom ho teďka chytli, ať už tam nebo tady, tak bude plus minus nepřipravený, nebo jakože ví o nás, ale chápeš. Chápu. Ale když mu řekneme, hej kámo, tady to máme, a přijď si proto, tak on přijde s kámošema, připravený. A tak my tady si můžeme objednat taky kámoše. A nebo si řekne taky to, že to prostě obětuje ty věci, jo? Jako jestli je schopný si vyrobit tady nějak, jako portál do nějaký takovýhle sféry, tak si udělá klidně novej, nějaký ty svitky, jako asi o to může zajímat, ale člověk prostě musí občas něco obětovat. Ale našli jsme tam ještě něco třeba jinýho, co by nám mohlo pomoct. Ty svitky, tu krabičku. Knižku kouzel. Krabici. Hromada hniloby. Fuj. No každopádně teda můžu zavolat tomu Zermenosovi, poptat se, jak jsme na to přijdou. Souhlasíme. Nejschudnější plán asi. Žádný jiný nemáme už. Jsme na mrtvým bodě. A pak dáme ty lázně, abych se tam podíval. Už bych tam vyrazil rovnou. Já jsem naštvaný, měli jsme tam fakt večer jít. Mohli jsme ho chytnout. Teďka nemáme ani jedno, ani druhý. Chcem se na něco konkrétního zeptat. Máme jeho sféru. Máme život. Ty nemáš nějaký dotaz na Zermenosa? Asi ať přijde co nejdřív. Řekni, že nám prostě utek něco takového. A že máme něco divného. A jsme máme umřeli. Chápeš, aby přišel co nejdřív.
To zvládnou magičové takhlejšky. A jestli jsou v pořádku oni? Ne, to je jedno. Takže odpoví, tak jsou v pořádku. Víc, bez kratce. Chceš kouzlit sending? Mhm. Okej, okay. Hoď s to stěnkou, prosím. To stěnkou? Mhm. A sakra. Dobrý, jaký blbý signál. To není 5-20. To mě nemlať si do hlavy. Tak mi nefunguje transporter. Cítím nějaký negativní vibrace tady. Víte. 65. Mhm, okej. Mám strach. Zermeno si, kdy se vrátíte, máme kapesní dimenzi Klaxana, koro jsme tam zařvali. Ještě. Ale nevíme, jak dál. Dorážte co nejdřív. Co mají? Tom. Máte co? Tiu se ptá, jak se, a to je potom to končí. Kdybych neřekl Tom, že jo, tak by mi to vyšlo. Podpisy vložitý. Velice rychle přijde ta odpověď k tobě a to je něco. Tom Rekáne, promiň, nedovedu teďkon říct, kdy se vrátíme. Zpráva, pozor! A tím to končí. Oh no! Takže? Teda, cože? Hele, tohle nebylo dobrý, Zermeno znělo jako, že jsou pod útokem. Něco na ně zrovna utočilo zprava. A zároveň, nevím, když jsem si házel, tak předpokládám, že asi poznám, že cítí, to... Cítí, že ta magie musela procházet mimo v tvoji realitu. A zároveň, když jsem to kouzlo posílal, tak jsem cítil, že oni nebyli na tomhle světě. Takže jsou ve stínopádu. Tam můžeme zavírat nějaký chod. Na jednu stranu to dává smysl. No, ale znělo to, že by se jim úplně dařilo. Ale jako bez nich se neposunem dál, že jo, v tady ty věci. Nahání tady Klaxana prostě jako... Hlavně, kdyby se něco stalo. Zermenosovi zrovna. Jo, je to sympatiák. Hlavně to z nejsilnějších lidí tady. Fakt? To je jedinej člověk, který mu můžeme věřit. No. Co se týče tady těch moudrých věcí. Možná, kdybychom řekli někomu ještě z těch chytrých lidí, jestli s tím nemůžeme co udělat. Takže komu? Takovému tomu arrogantnímu chlapovi. Tak tomu já nevolám, to je co vyřídí Brindal. Mohli bychom zkusit zavrát jeden, ten byl celý. A navíc má ten můj orb? Oremit šel se Zermenosem. No a jestli má s sebou ten orb, tak to je v prdeli. To je můj orb. No, a teď je s ním ve stínopádu. Byla. Třeba tady nechal, jestli nechal tomu druhý, jak jsem měl ten druhý, tak to byl hrozný debil. Jak jsem měl ten druhý? Martinez Ludenus Delat. Debilní jméno. No, tak buď má on, nebo přece by si ho nebral sebou, ne? Když asi by si ho vyrazil, když ho chtěl stopovat. Proto jsem ho měl vlastně sebou já, že jo, výsledku. Už je průšvih. No, tak... Víme, kam šli? Ne. Víme. Ne. Ty si jsou ve stínu pár, tak stejně nenajdeme, dokud se nedokážeme dostat sami. A tam nechceš jít jen tak sám, aniž bys věděl, co tam chceš dělat. To právě, že víme. To je Barleben. Kde je vchod do stínopádu, kde se začne. Ale my víme, že je u Barlebenu a to jako není jako, že my půjdeme k Barlebenu a tam někdo řekne hej, tudy, stínový vchod, kámo, ceduli nám tam. No, tak si myslím, že to je zrovna něco, o čem budou velmi dobře vědět. Říkal tam nějaký slad, to teďka nemůžu najít, ale podle mě budu vědět. Říkal za Barleben v horách. Škoda, ty jsi o tom neslyšel, hoď na historii. Devatenáct. Neslyšel jsi o tom. Okej. Okay. Ale prostě nějaký bylo by náboženství chrám. Vyšší, promiň? Co? Bylo by náboženství vyšší? Ne. To je oboje... Nevíš, no. Oboje to. No. Jako já si myslím, že nemůžu mít jako do Barlebenu někam jako prostě k němu a říct a ptát se tam. Dobrý den, není tady stínový portál, dobrý den, není tady... A to nebo vědět lidi, ale ví, ne, že tam je nějaký chrám v horách, nebo nějaká kopka, nebo nic takového říká. Kaple. V horách. Hory jsou všude ta, hlavně na severu, ale... No, právě. Proto je to jako hledat... Nebo ti dva šli okolo, třeba to vidí. Tomu
jsme začali hledat toho bratra, jak jsme hledali na jako celém světě, že jo, našli jsme. Tady aspoň máme zúženou oblast na pár desítek kilometrů, to je docela dobrý. No. To je pravda. Takže jdeme do Berlebenu jen tak skočit do stínopádu. Ne. Ne? Aha, já už jsem se bál, že to je další nebo postup. Jako jo, ale já nechci do Berlebenu. Nikdo nechce do Berlebenu. Můžeme se zeptat ještě možná Zerminosy, jestli máme přijít, kdyby řekl krátce jo, tak to znamená, že rychle jdeme. Pojďme za magičima do hotově, že z nás měla zeptat. To je dobrý plán. Martinus Delet určitě nešel, nebo někdo jiný z těch nejvyšších. A myslíš, že se nám bude chtít mluvit? Minimálně volání zadarmo, jo. Budou s náma chtít mluvit. Protože? Když... Protože máme informaci o Lorencovi. A děláme pro ně teď. Ne, oni budou chtít mluvit, protože máme něco, co do té doby neměli. Máme přístup do té demisféry, který jsou informace od Klaxana. Celý Klaxan už... Což je ten moment, kdy od tu krabičku přijdeme a už nikdo ano, a to je právě to, tak v tom případě nevidím jediný důvod, proč se mají, co jim řekneme. Řekneme jim to, že jsme volali s těma druhejma, s tou druhou partou, kde je Oremidas a Zerminus, a že jsou podle nás v průseru. A ať nás tam třeba zkusí poslat, nebo zjistit blíž, kde jsou, nebo něco. Nebo ať tam jdou sami a zkusí to nějak. No třeba, vylepšit. My počkáme, to je jedno, ale prostě ať to vidíme. Jo. Takhle, jestli mají potíže a jako dokážeš spolu komunikovat, tak už by si Zerminus dávno pomoc zavolal, jako zase, jo? Kdyby to Zerminus ne, a Remedas je magič, takže ty jsou zamyšlený, tak ty volají, ty nevolají, že? Nebíš. Jo, ale i... No. No i pišní lidi rádi jako žijou, podle mě. A nebo fakt můžeme počkat, no. To je jako druhá. Já bych tomu dal několik dní prostě, jako nic nám tady neuteče. Může umřít. Já když to tak poslouchám, tady diskuzi o tom, co dělat a co nedělat, tak pošlu zrovna svoji zprávu. Máme vám jít pomoct? Případně kde je vstup? To je všechno? To je všechno. Odpověď chvilku trvá, než se dostaví. Hoď teda 25. Já teď jsem se chtěl zeptat, jestli nemusím domazovat spojení. Jo, jo. Zabudol bych. 86. To je v pohodě. Jak říkám, odpověď chvilku trvá, než se k tobě dostane. Ale následně se dostane ti odpovědi. Tom Rekáne, už je vše v pořádku. Ne, nemusíte sem chodit. Jsme... pár kroků ve stínopádu. Vše je v pořádku. Tak prej všechno... Já bych tam prostě vlítnul a... Prej všechno v chillu. Máme jít do lázní. Jdem do lázní. Zajmenos říkal, že už je všechno v pořádku. Asi s tím problémem se vyřešili. Ten problém, který tam měli, asi už vyřešili. A prej jsou pár kroků ve stínopádu. Ale že prej, že je všechno v cajku, už to vyřešili. Udělali jsme maximum. No tak se jim to protáhla, počkáme na ně tady. A to, že máme jít do lázní, neříkal teda. Ale je to hodně rozumný plán, podle mě. No. Tak já nesnáším nic nedělání a čekám. To není nic nedělání, to je aktivní odpočinek. Taky mi to přijde jako nic nedělání. Ale Brindele, víš, co bys mohl než půjde na těch lázní? Ne. Víš, co mi tady jistý hobbit slíbil? Že se mnou bude trénovat. Ale to taky ale nezní špatně, upřímně ono ty věci s těma mečema a s těma jako dýkama, to není úplně jako že to je to docela zajímavý, ono jako když člověk potom nemá, nemůže kouzlet. Vodák, se pořežeš. Ale to já právě... Drž se radši tvýho řemesla, to já právě potřeba, jak se nepořezal, že jo. Fíky, to bude. A neboj, to bude taky, že jo, to bude taky, ale... Jo? Každopádně. To snažil. Jo, v pohodě. Já ti nechci, aby si no teď právě, protože to je ostrý na to u sebe, tak jsi měl jako umět takové zacházet, ne? Přece. To dá rozumět. Navrhuji přesunout se k lázním, tam byl takový pěkný plácek. Ostatní můžou jít dovnitř, my strávíme půl hodinky tréninku, protože já jsem vynechal dneska ranní trénink, jak jsme chvátali. A pak se k ním přidáme, co ty na to? Asi můžu. Jako co jiného máme dělat? My furt ale, já mám furt pocit, že něco přihlížíme, jsme něco minuli. Nemáte jaký ten pocit? Jo, minuli jsme včera příležitost hodit zblízkat. To jo, ale... No to tak. Ale o tom vím. Tak asi jdem, nebo jaký jiný plány. Teď se koukáš.
Cutie. To vyřešíme potom, Cutie. Blázni. Okay. Jdete zase do lázní. Porovná se situace jako včera. Já si předtím ještě to s Brindalem. Cvičíte. Okay. Chcete nějak jinak trávit dnešní den teda? Než budete v lázních a odpočívat? Asi. Já potom jenom jako nepůjdu do vody a předtím, že budu tam s klukama, budu kuřeti všechno vyprávět a všechno popisovat. A jak vypadají meče a jaký jsou zlí a špatní lidi, aby měl nějakou výchovnou lekci do začátku. Mm-hmm. Pochopil, když se mě dává pozor a tak. A... Každopádně v lázních, jestli budeme, tak se 100% s tou Amerikánem sklouznu a klouzaš se. Jako měl parťáka. OK. S tou Amerikán jde. OK. S tou Amerikán se jde dobrovolně namočit bousy. Hmm. Protože ta klouzačka je právě fakt lákavě. Ale jenom jednou. No, jenom Tome, jakže to trpaslíci mají s tou vodou? No, když do vody vlezeš třikrát a víckrát do roka, tak pak tvoje tělo je, tvoje trpasličí tělo je jako kámen. Mm-hmm. Tím pádem, čím víc lezeš do vody, tím více propadáš a méně plaveš. A když vlezeš do vody víckrát než třikrát, tak voda si najednou na tebe zvykne, vtáhne tě, mm-hmm. A utopí tě. Tak to je po třetí ten rok, jo, mimochodem. No, tak mám vybráno. To ti říkal kdo, no to tohle, prosím tě? To ví každý trpaslík tohle. No, Nechte ho v tom. Jo, dobrý. Je to pravda, já tam žiju. Není o čem, jakoby. Ale tohle, jak se sklouze z té klouzačky, tak vyleze z toho bazénu, už není naleze. Okay. To se dá počítat jako jednou celý tady to. Přijdou do těch lázní, on s modrákem jde na tu klouzačku, sklouzne se, pak nevyleze z té vody a jde si sednout na lehátko vedle QT, který vypráví to a tak jako se tam otře a už se jenom čule. Okay, ještě otázka předtím, než jste odešli do lázní. Jerry, mám tady ještě hlídat. No, co musíš? Nejčeba, kámo, podej mi ty věci. Jo, a ty máš nějaký dveře, jako ukažený, hrozně to vrže a jo, nedrží asi, zavřený, jo. Nech si to spravit. Tak jo, teď mám prachy. Jo, to je možný, já vyběh, jak to šlo. Fakt, jo. Říkal jsem si, že vám pomůžu. Hmm. Nebo... Vždycky myslí první na sebe, je důležitý. Víš co? Jestli bych hrdina, tak... Myslí první na sebe? No jasně, když to nepřežiješ, tak jestli k ničemu... Hrdinové jsou od dobrosrdečnosti, ne? No ano, protože ale... můžu pomáhat ostatním a myslet právě na ostatní. Pokud jsi mrtvý, už nikomu nepomůžeš, to je nutný si uvědomit. A ty dve... Jasně, chápu. Jo, takže opravdu, hele, teďka máš nějaký peníze, nech si vyspravit ty dveře, možná jestli tam ještě něco hníje tak v tom baráku. Tak já to asi půjdu zařídit rovnou. To víš co, zařídit? Já půjdu s tobou a ty dveře ti spravím. No tak jo, to bude super, co jsem dlužnej. Vůbec nic. Tím pádem tohle je vyřešený. A když my se asi ještě tady jako chvilku zdržíme, tak se ještě tak potkáme a rychle něco potřebuje pomoct. My ti dáme vědět, ale sám nic nepodnikej, hlavně prosím tě. Okay. A kdybys náhodou viděl toho draka, tak zase klidně zkus nás někde sehnout. Dobře. Kde spíme, víš? Jo a... Jasně, tak jo, tak super. A vy půjdete se mnou. No, musíme vidět dveř. Ne. Jo. Doběžte. Okay. To nebylo ne, to bylo... Strávíte spolu hezkou příjemnou hodinu a půl. Chci se ho nějak ještě vyptát na něco? Naopak u toho budu velmi ticho a prostě jenom jako... Potřebuji zaměstnat ruce, abych nedělal kraviny, takže prostě akorát... Prostě mu vyrobím krásný nový zámek. I s klíčkem. Okej. Pláne to vyrobit teda. Dveře ostatní užijete. Půl den v lázní. Ornamentální kliku mu udělám, krásnou zdobu. OK, to ti bude zabere celý den zhruba. Ale asi v pohodě, minimálně. Stejně nemáme nic jiného v plánu. Pojď, kámo, ten dřevěný barák hnusný, tam ta klika úplně zrobená. Jež, kámo, ta klika krásná prostě. OK, jestli tam takhle trávíte celý den, tak... Já jediný jenom v jednu chvíli bych chtěl jako ještě rozvést jenom debatu. Ukrém v těch lázních, tam prostě cachtáme, Cutie tam stojí namazaný sádlem, počítám. Jo, už jsem tady nechtěla zmiňovat, že voním párek, kámo. Jo. To si to Amerikán velmi užívá, to, že tam je na tom lehátku nevedle. V tý páře úplně, Tak jenom jako, je to asi možná jedna věc a možná to je to jediný, čeho se můžeme nějak chytit. No. Ten ogr a ten trpaslík, to je fakt divná dvojice. Chytrej ogr, který říká divný slova, komunikace, konstelace, koněco. Já jsem zkynepal. Koně. Konina. Nájbl, já to říbli, jiný chytrý slova. Já vím. Chytrý ogr. Kamarád srpaslík. Vyzali před rokem. Říkal před rokem, jo. To už nám asi možná jako moc nepomůže, jsem myslím. Možná se pak může to těch, že jo, magičů. To by mohlo něco jako vědět, že třeba, kdo ví, jestli to nejsou další nějaký šílený kouzelnický nemezis, prostě jako teďka z nich, jo, to nikdo nevíš.
Taková ta velká věc s tou čelenkou na hlavě, co jsme zmlátili, to nebyl ogr? To byl ogr. Ale to mělo vlastně nějaký čarovný. No vidíš, tu čelenku mám u sebe vlastně celou dobu, bych se na ní mohl taky podívat někdy, že? Mě mohla třeba pomoc. To by třeba asi mohlo, no. To jsem nějak prokaučoval takzvaně. Jak jsme byli v tom, v té učebně a potom i v tom tom, byli, viděli jsme nějaký mrtvý tělo trpaslíka? Ne. Ani zombie, ani kostlivci, nikdo z nich nebyl. Nic malých těl. A rád bych poznamenal, že jsme nepotkali žádnou mrtvolu, ani oživlou mrtvolu trpaslíka. Ale ogra jo, takže je možný, že ten trpaslík pořád je. Alfons mluvil o trpaslíkovi. Ale já jako nechci být úplně nositelem špatných zpráv nebo takhle, ale momentálně jsme byli s trpaslíkem, co měl ohřel půlku ksichtu, to není úplně standardní jako vyzášné u trpaslíků. To záleží, jestli pracuješ na kovadlině nebo v dole. Rozumím, tady ten může pracovat kdekoliv, ale má hospodu, která je vedle jeho... A to by o něm nemluvil, ale pak mluvil, nebo právě. Jakože ho pojďme ho skřípnout. Až se tam uslušíme vycákat. Já zase na druhou stranu, jako jestli se pletem, tak jako tady borce vyděsíme a ztratíme dobrý kontakt teoretický. Vidíte kontakt, prostě za Golda prostě stalo. To... Vy ho umíte donutit, aby říkal pravdu? Můžu, no. Musí o tom vědět, že to děláte? Záleží, jak je chytrej. Jestli si všimne, že jo. Hmm. Jako někteří. Musíš si všimnout, že kouzlíš, no. Musíš si všimnout, že kouzlíš, no. Ale můžeme to zkusit. Po dobrým, po horším. A po tom Regalovsku. A pak, to až poslední. Nebo to uděláme úplně jinak, se s ním bude bavit někdo jiný, já to zakouzlím vedle něj a on nebude jít, že kouzlím vůbec. Přesně tak, to potřebujeme. Jednou jsme byli na lodi a tam jsme udělali hromy a blesky a nikdo si ničeho nevšiml. Fuck, hustý. Nebyla to bouřka normálně klasická jako na moři. Ne, ale vypadalo to. A pak tam elfové zabili jednoho kluka chudáka. Svěží. Hmm. To už není tak svěží. Koukám na to Amerikána jenom, jak to přehrávám. Cože elfové? Yes. Dobře, takže takhle. Já bych možná začal tím, že prozkoumáme tu srandu, co jsem vytáhl z toho ogra. Podíváme. Možná bychom si s tím mohli někam zalíst, teoreticky. To tady jako netaháme někde jako v centru města, kde na to nějaký homelessák ze zdravou pletí se bere ještě. V těch lázních nikdo, takhle ráno nikdo. Jste úplně samé. Můžete řešit cokoliv. Tak do té šatny a podívám. Chtěl bych to prozkoumat důkladně nějak. Okay. Jako, že... Hoď na Arkánu. Mám plus jedna. A plus tři, 10. Magický předmět určitě dovoluje i hloupým věcem, jako je ogr, myslet a kouzlit, zřejmě. Ale jakým způsobem to dělá, jak funguje ta podstata, jak se to zapíná? Wow. God knows. Co to je? Ale Anthony, prosím tě. Ten tam není. Opravdu, ty jsi u těch dveří. Dělá kliku. My bad. Ten má kliku. Ten má kliku. Hele, tak jako kouzelný to je, co to dělá, to netuším. A co to jako má dělat, kdo ví. A jak se to pouští, víš? No to kdybych věděl, co to má dělat, tak jak se to pouští, že jo, pravděpodobně, ale to jako nevím. Když se budou soustředit, tak to bude jenom svítit. Tak svítilo to i předtím, takže otázka je, jestli to musí svítit zrovna teďka, že jo? Já myslím, jako, že poznám, jaká to je magická škola. Což je sranda, protože to poznám jenom podle barev, ale nevím, jaká to je škola. Nevím. Jo. Tak to třeba odvodíme, schválně. Tak můžeš se na to podívat. Tak jo. Aktivuju teda to, no. Aktivuju Magic Awareness. OK. Poznám... Barvičku. Tohle by byla... Vycítím kouzlo. Tohle by byla barva zhruba. Duhová. Ne, oranžová, nebo něco takový barvy. Očarování je oranžové. Třeba no. No jasně, a je to ta co? Očarování, no, enchantment. Očarování. Většina magických předmětů jsou enchantment. A co, jak to teda svítí, co to je? Ale to je oranžový. To bude ohnivý. To je očarování. Jako očarování. Myslíš, víš? Jo, je to jako oranžově očarovaný. Ne, jakože to je normální věc, která je očarovaná. Ale a proto je to oranžový. Jo, ale to vidím jenom já. To už jsem zjistil, protože vždycky mi měli tamhle ty dva zablbce. Jo. A když se rozlídnu, ještě už tam se myslím svítí něco jiného. V té místnosti ne, asi jestli vy ani v lázních nemáte nic magického. Ty to vidíš jako na jeden předmět, nebo obecně vidíš jako konc? Máte tak magický. Jo. Na dlouho to máš? Na... 60 feet instantně v tu chvíli, co vidím. Jo. Do konce jako dalšího kola. Jo, má to třeba stejnou barvu jako ty rukavice, co mám na sobě? Máš v lázních rukavice. Já jsem šatně, vole. Jo, šatně. Jo. Má. Jo. Jo? Tak to bude očarovaný. Jo, to jsou rukavice, podívej, jak se sundám rukavice z rukou, nejsou vidět, dokud tě nesundám.
Takový... Taký fintařský, víš? Navlíknu zpátky. Očarovaný. No takže je to teda očarovaný. Není to ohnivý, pravděpodobně. Poslouchá ho tak napůl a během toho skenuju úplně všechny jeho věci, co vidím kolem mě, někde v těch šatnách. Takže zájem spojí tak instantní. Přesně. Poslouchám vaše věci, všechny okouzlený, asi nemáte před sebou nějaký věc. Takže je to očarovaná věc. Byste si řekli, no. Která možná je ohnivá, až to je oranžový. Ne. Ohnivý bych asi viděl jinak. Jo, takhle. Asi. Jako, zajímavá věc. A on to nedělal žádný ohnivý kouzla, až tam byl s náma, že jo? To je blbost, to nemůže být ohnivý, to bychom poznali hnedka, že to bylo ohnivý. No, ale je to modrý. Je to modrý, tak. Mohl jít ledový tím pádem. To zjistíme, možná nám řekne, to není co. Ten na tady ty magický serepetičky, ten se v tom orientuje líp asi. Jako jo, hrát si teďka s tím moc nedává smysl. Hmm. Tak ty, jak to dopadá s krabičkou, tak na to ještě nějakým tady čarovným měť. Jo. Tak když to nebude otvírat, jestli to vůbec jde, tak bys měl být v pohodě snad, ne? To následíš a co bych, to je taky pobydat každý. Jako já garantuju, že jestli si s tím co udělá, zmizí asi někam jako úplně totálně někam do tmy, tak... No, právě. Tak si to prostě necháme u sebe, necháme to být, nebo mu to radši ani říkat, jinak to bude chtít zvědavě otvírat, nebo zkoušet si. Ať to zjistí, třeba to něco mu pomůže, to je jediná stopa, kterou máme, jediná věc, kterou společně neprozkoumali. Je to pravda. A pak bych možná zvlášť toho trpaslíka. Jo, to pak můžeme. A nebo rovnou, já nevím kam on šel vlastně, když se vrátí od Jerryho. Nebo vím kam šel, ale nevím kdy se vrátí. Tak je to majitel tý hospody, takže se určitě vrátí večer. Já myslím Jerryho. Anthony šel asi s Jerrym a hospodský bude v hospodě, že měl naražený sud a za chvilku měl otvírat, co by dělal někde pryč. No právě. Ale hned tam nejdu si ještě jako ještě trochu počachtat vody. Ale jak to bylo s těma kokosama tady, jak jsi měl, to jsi udělal jak? To tady teď přinesou tady borci? Ne, to... Dovedu tě na místo někam do toho růžku tohoto. Mm-hmm. Takhle jsem tady seděl. No. On se tady objevil a sáhnul někam sem. Už jenom sáhl jako do toho prostoru. Mm. Nic vůbec. A, tak asi nic. A to by tady mohli nosit, že jo? Takový pití třeba, to by se sem zrovna hodilo. Jo, to jo. No tak asi nic z toho, no. Zkouším ještě jednou. I kámo! Jeden drink. Vůbec nic se neobjevuje. Jeden druh. Lakomej. No, tak třeba příště. A až budeme na pobřeží, tak si dáme nějaký pití takovýhle. To oni tam dělají všude rádi. Jo, tak koukám jako pomyslel, kam jako nahoru, jako tuším, že někdy jako kouká na mě, jako že o tom ví. Ty jaj. Ty říkáš kamarád. Tak říkám v duchu. Okay. Něco, já se asi půjdu možná projít někam a pak se potkáme v hospodě. Jak napřed. Ty naší, anebo? No v té naší. V ulitě. A za borcem půjdeme až asi všichni po tom, co to Entody prozkoumá. Jo. Je to v pohodě? Asi jo. Tak jo. Cutie. My ještě dneska bychom měli zajít do toho archivu se podívat. Ale jestli by ti to nevadilo, tak já bych navrhoval, víš, že jsme řešili, že je to dost citlivý téma, tak aby jsme šli jenom spolu. Víš, jako aby jsme do toho někoho jiného letáli. Čím víc lidí to ví, tím lépe. Přesně tak. Takže až se tady vyčvachtáme, tak bych tam vyrazil, než se vrátíme do hospody. To je dobrý nápad. Tak jo. Pípa, můžeš se mnou, že jo? Jo. Kámoš. Když si teda nikdo nechcete nic dělat, Anthony, ty opravuješ. Následně teda vy se vydáte, když tak do jiných částí města. Anthony, ty opravuješ. Zhruba okolo poledne. Tam vidíš zajímavou trojici mužů. Všichni jsou v pláštích, mají kapuci na hlavách. Přijdou k té samotné vile, nebo teda k té vile, k té akademii. Si jako prohlížej. Vidíš, že dva z nich obchází ten dům ze stran. Tak se vrátí k tomu prostřednímu. Právě to podle velikosti, že jeden z nich je trpaslík, dva jsou lidi zřejmě. Co se tam vyprávějí spolu, ty tam jako u toho opravuješ tu kliku. Pár slov zase prohodí tato skupina a odchází někam pryč. Nezaslechnu, co říkají? No, hoď na perception, ale jestli jo, tak to bylo pár slov, jenom co si do konce sami řekl. 23. Zaslechneš jednoho z těch mužů, tak budeme dávat pozor, jo? To je zhruba tak jediný, co zaslechneš.
odchází. Dlouhý vlastně černý pláště, nebylo jim prakticky vidět do obleče, jak je měli naražený, jako přesluče tady v tom vlastně skoro už tady v tu chvíli perným dni, letním, že jo. Černý pláště na sobě byly zajímavé. Jak daleko jakoby okolo mě projdou? Od tebe? Dobrých 10 metrů třeba přes tu ulici. 10, no do 10 metrů. A když jsou ke mně nejblíž, tak jsou? Tak jsou přímo před dveřma toho bílého plamene, té akademie, ale tam nestály. Stály jako z boku. Koukali na ten dům. Ne, jenom jako jestli se třeba jako, jestli se naskytne na chvíli, kdy jsou třeba jako do 30 stop pode mě. To ne. Ne. 30 stop samotných ne. OK. Bys musel odejít třeba dva kroky od těch dveří směrem k ním. To by si zvládl. Víš, ale jako bych to udělal nenápadně, no. To je právě to. 23 na perception bylo. 23. Tak vidíš, že ten trpaslík tě jednu chvilku sledoval. Docela značně, jako si tě prohlídnul, kouknul na tebe, no alespoň ta hlava spod té kapuci. S tím hodem si všimneš akorát, že má dlouhý černý vousy. Dost dlouhý, ale jakmile má ten plášť samotný, tak mu vylejzají z někde, to má zaplít tady uprostřed, že mu vylejzají jako dolů. To je tak jediný, co je na něm vidět. Ne, spíš o to, že bych chtěl se jako v jednu chvíli přes to náčiní, který používám, jakože přes nářadí, který používám v tu chvíli, takže bych pomocí něj chtěl seslat právě Detect Magic. Detekuj magii? Hmm. To určitě můžeš. Na nich nic nezáří. Se domnívám správně. No, nic na nich nezáří. OK. Možná amulety nějaký. Jakožto spell focus. Na každém z nich. To je na každém z nich září amulet. Zvláštně na různých místech. Že ten trpaslík má náhrdelník. Jeden z těch lidí má prsten a ten druhý člověk má nějaký ne náhrdelník, kecal, náramek. Náramek. OK. No tak všechno. Vždycky jako, abych se dostal do té vzdálenosti, tak se jako podstoupím a jen se jako, že pozoruju, že koukám na tu práci, tak se jako protáhnu. Jo, jestli rozumíš. Jasně, no. Tadyhle s tím vlastně. A pak se vrátím zpátky k tomu tvářím se dál jako řemeslník. Tahle ta trojice prostě fakt se dívali na ten dům, dívali se na tebe, se tam tak jako rozlíží okolí toho samotného domu. Jerry u toho zrovna není, ten vevnitř připravuje vám oběma oběd. Ale oni odejdou, ty pokračuješ v práci. A tady to dneska ukončíme, jo, už máme po desátej. A dostali bychom se zase do nějakých dalších věcí. Tak jo. Tak jsem zvědavej, kam nás povede cesta dál. Dneska bez cliffhangeru aspoň třeba. To jo. Právě, musíme to utnout ještě rychle, než přijde nějaký. Konečně budu spát třeba. Deře a tam bam, mám jasně. Radši ne. Tak jo, vcházíte do ulity a tam. Děkuju vám moc krát. Promyslete si, co budete dělat příště, jako zkuste si na to připravit. Klidně nějaký poznámky, klidně mě napište, abyste věděli, co a jak. Kamu tady to naprosto jasný, co budu dělat příště. Tak mě to prosím dejte vědět, když ne. Tak. Ne, dobře. Jsi nějaký výzkum kolem slepice, jo? Nebo přesně. Viděl jsi měl čas nastudovat. To byste si přáli. Jsi nastuduje ještě ty cihly, mě tak napadá. Jsme ještě zapomenul. A ještě jak si dělá pivo, děkuji. Tak jo. Nicméně máte někdo nějaký oznámení, Kubí? Jo. Fest na tahu 7. 8. července. Srpna. Srpna přijímáme vaše návrhy na to, že budete přednášet. Už nekástíš komunikaci. Právě ne? Napište nám na casting@natahu.cz, pošlete nám téma, o čem byste nám chtěli povídat, včetně nějaké krátké anotace. A my vám napíšeme, ano chceme, anebo... Ano chceme. Výborně. V sobotu Laminatahu budeme deskovkovat, budeme tam celý gang. A bude to super. Co budeme hrát, co už psali, nebo ne? Ne. Tak to je tajemství. Je to napsané v článku na Netflixu. Je to v článku napsaný. Je to v článku na Netflixu, takže si proklikejte všechny tři články, které jsem tento týden psal na Netflixu. V jednom z nich to je. Killer bude mít radost. A to je vše. A příští týden věčné duše. Nice. Tak jo, děkujeme, Kubí. Flowy, ty jenom řekneš.
bude pas show. Za chvilinku, kde vám poděkujeme za všechny věci, co se staly v průběhu streamu a tak dále. Takže jo, příští týden se teda uvidíme na pokračování tadyhle věčných duší a té detektivky, kterou jsme tady tak pomalinko vytvořili a uvidíme, kde se pan Klaxan vlastně nachází. Ještě, že máme detektiva Brindloka. Přesně tak. Nicméně do té doby užívejte týdne a mějte se. Pa, pa. Páčko. Sadus. Thank you.